Sponzorem pořadu je czc.cz, prodejce nadupaných herních notebooků pro opravdové hráče. Dámy a pánové, vítejte u dalšího podcastu, při kterém jsem se totálně... V pořádku, napij se v klidu, já to řeknu za tebe. Indian Showtime. Tak se nenapijej. Indian Showtime, který vysíláme živě jako náš takový vidcastový podcast. Provázet vás dneska bude Fiola. A Kilu. Ale i Flopy, na kterýho nezapomínáme. Flopy. Ahoj. A pokud se dobře podíváte i za Flopyho, a když, nebo ideálně v odrazu někde, když dáte enhance na nějakou část prostě obrazovky, tak uvidíte normálně odraz naší redakce. Ahoj. Ahoj. Teda je to jenom část redakce, zleva Terka, pak Lukáš a Lasuf. Ahoj. A takhle to bude probíhat celý dnešní vysílání. My jsme si řekli, že na poslední díl tohoto roku prostě to trochu rozšíříme a pozveme, aby jsme nekecali jenom my i naší redakci do Showtimeu, aby nebyl Short Time, ale Showtime. Dokonce v průběhu toho by se mohli někteří redaktoři tak nějak jakoby promíchat, tak se jako připravte, že ta skvadra se bude trochu měnit a oni určitě budou potom o něco víc komentovat. Tak jde o to, jak moc si nás naštvou v průběhu vysílání, takže můžeme vyhazovat ty lidi v průběhu vysílání, nebo naopak nahrát. Hrazovat, nebo možná... Jako přibírat nějaký nový redaktory a vyhazovat je? Taky by to šlo. Taky by to šlo. Hrozně záleží, kdo teď z konkurenčních programů dorazí rychle do studia a řekne, já chci být taky v Indianovi. A řekne, tak jo, protože třeba se nám nikdo nebude líbit na té předačce. A nebo to bude, ne, nikdy kámo, protože tam jsou fakt dobrý lidi. Podívej na ně. Teda, tady. Kromě našich redaktorů jste tady samozřejmě i vy, jako u každého dílu Indian Showtime a o vás tady jde nejvíc. Jo, nemůžeme na vás zapomenout, vaše komentáře bodají do srdce, kdykoliv nemáme pravdu. A co je to pravda? Na to máme našeho faktčekra. To je pravda, i ten občas nestíhá mít pravdu včas, rychle, takže potom nás bodají ty F-ka v chatu a podobně, ale můžete používat emotikony, ale nebo zavináč téma. Pokud nám budete chtít něco napsat nebo se vyjádřit k tomu, o čem se zrovna bavíme. Jo, jo. V průběhu celého vysílání nám dole jede pruh, ve kterém můžete vidět právě zavináč téma vzkazy a kromě jiného dokonce některé vlastně věci můžeme vytáhnout a jak je takhle vytáhneme, jako třeba teď, tak nejenže je můžeme vytáhnout a to teďka platilo, ale Book, náš programátor, se zasadil o to, že dostáváte zkušenostní body za každý vytažený příspěvek takhle v vysílání, který se dostane. A body, které pak můžete investovat do soutěží. Takže nově můžete dostat 10 zkušenostních bodů a 10 bodů vyložených na váš účet jenom za to, že se dostanete do vysílání. Konečně jsme to zprovoznili. A moderné, jestli se chceš dostat do vysílání úplně sem, tak rychle pojď, pravděpodobně nějakýho redaktora vyhodíme, takže místo se uvolní. A ještě důležitá věc, pokud to pro někoho je možnost spamovat, doporučuji nespamovat, protože tam naopak body ztrácíte. A to ne automatizovaným systémem, ale pěkně manuálním kladivem. Pokolika po tisíci? Je to hodně, je to fakt strašný. Nebudu říkat přes tou částku, ta je samozřejmě proprietární, ale je to masivní. Know-how. Je to know-how. Nejhorším se vám vyresetuje účet, to je nejhorší, co se může stát. To je nejhorší, tak. Takže, vítejte a pojďme se podívat, co nás dneska čeká, nebo ještě předtím jsem vlastně chtěl mluvit o nějakých věcech a aktualizacích Indiana. Teď jsme zmínili ty soutěže. Soutěžní body, nebo respektive body, ale máme soutěže. Funguje Indian Arcade, který jsme vám odstartovali vlastně v minulém díle, vlastně je Showtimeu. No. Jedná se o Cogelu, rychle to řekni. U Indian Arcade to je nový způsob, jakým získávat body pro to, abyste mohli soutěžit vlastně. A jsou to 4 minihry, které můžete hrát přímo v prohlížeči, nemusíte nic instalovat. Zatím to nefunguje na mobilech, ale pracujeme na mobilní verzi. V roce 2020 dostanete vlastně Indian Arcade i na mobily. Ty hry se dokonce s postupem času i drobně vyvíjí, takže třeba pokud jste si to od minulého Showtimeu jste zatím neskoušeli, tak si můžete všimnout, že třeba v Lava Runu je teďko vlastně vidět i postup vašich kolegů. Takový multiplayer asynchronní. A zároveň jsme upravili bodový systém, za který tam dostáváte body, který byl ze začátku hodně drastický a dával málo bodů, tak teď naopak dáváme hodně bodů. Takže můžete si vydělávat takzvané na ty soutěže a pak ty body vkládat do soutěží, to je důležitý. Do konce roku jich budeme mít celkem 32 a teď máme, zatím jsme v polovině, jakože stále ještě není všechno. Máme pro vás další dárečky, takže určitě máte velkou šanci, co se na nás teď díváte, obzvlášť živě. Takže kromě našich diváků na streamu bychom možná měli pozdravit i ty, kteří nás pouze poslouchají. To je poslední novinka teď pro to jako předvstup náš, protože náš Indian Showtime i Short Time je od dneška, nebo od minulého týdne, ale je to správně oficiálně ode dneška, na Spotify, na Google Music a iTunes. Jo, takže můžete si nás tam najít i jakoby v diskuzním formátu, takže v diskuzním formátu, sakra, v podcastovém formátu. Prostě audio. Jenom audio. Není k tomu video vůbec.
takže lituju teďko všechny ze záznamu a zdravím je. Mávám, hrozně moc mávám, pusinky, ahoj. To škoda, že nevidí to, co máme teďko na obrazovce, je to tak dobrý. Tak, takže pokud chcete o všechno tohleto přijít, poslouchejte nás na Spotify, iTunes a Google Music. Google Podcasts, tak, to je důležitý. Ono, na Google Music se to sice propaguje, ale jenom v Americe. Zatím. Takže musíš mít aplikaci Google Podcasts. Okay. Na Google Podcast to je v češtině. V Česku. Jo. V češtině. Tak. Dobře. Tak co, kafíčko mám připravené, co pijánko? Já, v písek jsem z něj také vymetl. Takže můžeme začít tím, co nás dneska čeká? Já jsem máme pro vás dneska ne tři, ale čtyři tematická videa. Hlavně kvůli tomu, aby jsme se tady hezky měnili. My ne, teda my tady budeme jako sedět téměř jako neustále. Jo. Téměř. Takže pojďme si podívat, co jsme si připravili, respektive naše redakce. Jako jedno z prvních témat, které je středověké GTAčko. Věděli jste, že se vyvíjí, ale jo, fakt jo. Je to hra, kterou jsme měli možnost si sami vyzkoušet, protože nám výváři dali přístup vlastně do své pre-alfa fáze a rozhodli jsme se jí trošku jako okomentovat a přiblížit vám jí. Jako druhé téma to máme to výběr toho nejlepšího z roku 2019. A nebylo toho rozhodně málo. Ale zase je tam i zamyšlení nad tím, že toho nebylo moc. A u té tříáčkové produkce. No ano, hlavně u té tříáčkové produkce. Třetí téma. Představte si, Telltale je stále naživu a řešíme proč a jakým způsobem vlastně. A co to je vůbec jako za lidi? Jsou to tudíž ty samý nebo ne? Jo, měli by být, ale zároveň ne, a to se víc dozvíte v tomhletom našem speciálním videu, které jsme připravili. A čtvrtá věc. Je tady GOG Galaxy 2.0, což je v podstatě jako takový vtípek Corsairu, myslím, který byl převedený do reality. Je to launcher herních launcherů. A my jsme se podívali na to, jak funguje a jaké funkce vám nabízí. A taky proč ho vlastně chcete, protože jestliže už jednou máš počítač nainstalovaný Steam, Origin, Uplay, proč mít ještě GOG, který to všechno zastřeš? Dobře, ne? Je to dobrý právě. Game Launcher. Budeme o tom dneska diskutovat. Jsme moc rádi, že jste si takhle před vánočním schonu udělali čas. Jak já rád říkám, už jsem to říkal v 90 vteřinách, ale zopakuju to. Pokud hledáte ještě dárky, už je nehledejte, ty nejlepší jsou stejně pryč. Takže jak líp prokrastinovat, než s námi? Dost mě znervozňuješ, já bych měl začít. Ty jsi ještě začal s dárkama. Tak ty můžeš zastupovat takhle na té části, jako tu část, která teprve začíná. Ok. A já budu zastupovat ty, která to má celkem malíčku, protože už mám skoro všechno. A nebude teda vadit, jako když nebudu třeba jako zas tak moc komunikovat a že si tady zkusím jako něco ulovit třeba něco na czc.cz třeba. Ve speciálních slevách Black Friday není to sponzorováno. Black Nebo Christmas. Jako co myslíš, jako Black Christmas. Ok, víte co? Radši začínáme. Jo, vítejte. Tak, jsou úžasní, jsou skvělí. A jsou tady. Dalším showtime. Mimochodem je to poslední díl téhle série. Oh. Třetí série, ta šla tak rychle. Skoro jako by to bylo včera, co jsme začínali třetí sérii. A jak to bylo nadupaný, když jsme začali dělat v podstatě jako ty showtime každý týden. Jo. Co nás čeká do série 4, kdo ví, ale pojďme si zopakovat hlavní novinky a události z minulého týdne, protože toho bylo hodně. Jako první začneme s Death Stranding, protože toho není nikdy dost. Takže co se stalo? Death Stranding jsme tady jako viděli teďku neustále v téměř v každém jako showtimeu. Proč dneska? Ale Death Stranding má jednu zajímavou věc. Hideo Kojimova hra najednou z ničeho nic ztratila na Metacritic 6000 recenzí. O to by nebylo nic tak zlýho. Až na to, že se objevili zlí jazykové jako ty a řekli, hej, vy manipulujete s naším názorem a to je důvod, proč nechceme, aby Metacritic bylo dál braný za seriózní hodnotitelské médium, které shrnuje všechny ty redaktory a podobně. To je pravda, že si Kojima prostě zaplatil to, aby tam jako ty špatný
na. Recky dali pryč? Ten příběh je daleko jednodušší v tomhle ohledu, protože jediné, co se stalo, je, že se odstranili falešné účty, které byly pod útokem DDoSu a byly vytvářeny pomocí botů. A ty boty jsou navrženi tak, že hážou nejenom Death Stranding, ale spousty dalším hrám vlastně podvrhnuté recenze. Hlavně, aby sráželi tu značku, aby dělali co největší kontrast mezi dobrou známkou a špatnou známkou. Tady můžete vidět, tohle je screen předtím z začátku, kdy vidíš, jakože hodně skóre je prostě pozitivní a negativní. 683 negativní. Říkám na začátku, to bylo na začátku při vydání a pak jaký je vlastně výsledek dneska. Takže jinými slovy, nekleslo to nestouplo to tak moc, jenom to ukazuje daleko lepší srovnání v tomhletom kontrastu, které je přívětivější, leč pro ty, kteří hodnotí negativně tu hru, to logicky je problém, protože to není jejich názor. Měli tam, mělo to 6 nebo dokonce 5,4 jednu chvíli, tak to chtěli na 5,4, protože hodnocení je strašně důležitý, lidi. Ono s číselným hodnocením je to vždycky jako relativně těžký. Tohle to můžete vidět i na mnoha vlastně českých stránkách, třeba srovnávající filmy nebo seriály, kde se strašně často jako chytá takový ten extremistický pohled na věc, jo. Že když se mi prostě jako něco líbí, dám tomu 10 z 10 a jakmile je to něco z produkce TV Barrandov, tak tomu prostě dám 0. A poslední věc, když se zeptáme naší redakce a podobně, tak tady je důležitá věc, že důvod, proč si toho lidi všimli, není proto, že se to nestalo poprvé, ale proto, že se to stalo zrovna konkrétně při vyhlašování hry roku, kde se, takže se myslelo, že se jedná o manipulaci, aby se zlepšily výsledky. Nicméně tohle to opravdu, jestli si někdo myslí, že Metacritics má nějaký jako vůbec smysl brát potaz v rámci hodnocení The Game Awards, tak Metacritics, respektive jejich prezentující lidi, kteří se zabývají Metacritics, tak měli možnost hodnotit The Game Awards, nicméně pouze jejich hodnocení je zastoupeno 1%. Jinými slovy, nemohli ho ovlivnit moc. Jo, takže ve finále by to nic neodradilo, nehledě na to, že Death Stranding nakonec ani hru roku nevyhrál. Takže to, že se zlepšilo skoro na Metacritics, nic neznamená. Takže se zeptáme vás, jak vás tahle ta kauza chytla, lidi. Tak ono to není úplně něco, jako zase, co by se, jako by samozřejmě tenhle ten styl asi na Metacritic, jako je samozřejmě to, co se děje prvně, ale takový to mazání neúplně legitimních recenzí se dělo už jako dřív, což byla... Myslíš obecně, že jako review bombing je něco, ano, co ano. Jako nepostihlo jenom Death Stranding, ale bylo to tady nedávno třeba i u Rocket League, co si pamatuju. Jo, ale jakože Steam implementoval zase mechaniky, který má udělal takový ty off-topic recenze, který jakoby úplně nehodnotili hru, ale jednalo se o nějaký review bombing nebo o nějaký boty a tím pádem oni se nepočítali do toho finálního hodnocení. Takže myslím si, že to je úplně stejná situace znova, akorát na jiné platformě. Jako no, jasně. Vlasu k tomu nic nemá, jo, Death Stranding. Už jsi zkoušel nosit krabice? Ještě ne. Ještě jsem se k tomu nedostal, bohužel. Tak jako... tomu máš hodně co říct. Momentálně ne, ale... Ale chystáš se nám něco říct dneska, jo, taky? Jo, budu, doufám. doufám chatu, to. Aby se od chatu nedostal jako samý Jevka, bacha na to. No, šetřete mě lidi, jo? Já něco řeknu, ale zatím... Teprve se na to musí připravit. A zatím... Až to řekneš, bude to stát za to. Přesně tak, počkejte si na to. SGT Prismax nám k tomu píše, nechci zahazovat váš názor, ale podle mě byl kolem Death Stranding úplně strašně vyvolaný halo. Přišlo mi, že to zas tak úžasný není. A kdyby to nevydal Kojima, takže se to ani pořádně nešíří. Právě i tenhle ten jako review bombing, není to vlastně trochu jako normální věc, když je něco takhle jako overhypnutý? Že to prostě naopak jako sladí zase jako dolů? Ne, jakože to přinutí velkou skupinu trollů, která prostě najednou přijde. Pokud to byl vyloženě jako DDoS, tak chápu, že to je celkem jako blbý, ale jinak bych řekl, že i to hlasování jako líbí, nelíbí v zásadě. A prostě na to množství lidí, kteří by neustále dávali tu stovku nebo jako nulu, tak ono i tak by se to vlastně mělo jako usadit na té správné hodnotě. Líbí se mi, jak je to tady skoro jako ve škole, protože Terka se hlásí. Krečová. Ano. Pověste nám. Děkuju. No ne, já jsem chtěla říct, že navázat na Gilové, jak říkal, že kolem Death Stranding byla hrozně jako boom a samozřejmě teď to trošku opadlo, protože to bylo něco trošku jiného, ale nečekali jsme už od začátku, že to nebude úplně typická hra. Nejenom kvůli tomu, že to byl Kojima, třeba jako na mě to fungovalo úplně opačně. Já jsem to, že to dělá Kojima, mě to bylo úplně jedno. Já jsem se do té hry vlastně jako zamilovala až asi měsíc ani ne předtím a až teprve teď, když jí hraju. Takže na jednu stranu nečekali jsme, že to bude něco jiného, že to nebude typická hra, takže no, to jsem chtěla říct. Hezky řečeno.
Děkujeme. Já jsem tě vyvolal ještě jako diskuzi. Vyvolal si diskuzi, hlavně vedle tebe jsou hodně aktivní. Ty se oni zapojujou, no. Kraucher, máte domácí úkol? Jo, to jsi taky. Těžký, když máte v redakci bratra, tak musí se na bratra křičet právě Gelu. Já nemůžu, protože já si nesmím poškodit vztahy. Ale víš, kdo křičí a kdo jásá? Ano. Phil Spencer. A má proč? Protože minulém týdnu jsme dostali nový Xbox. Nebo takhle, my jsme ho ještě nedostali, ale je na cestě, lidi. Nová generace Xboxu má přinášet velké věci. Například, Gelu, ujmej se toho říct tu specifikaci, protože já jsem ti schválně napsal. Děkuju. Protože já jí sám nevěřím, dokud jí Gelu neřekne. Já se tam budu muset vyskrolovat. Takže. To vážně? No samozřejmě, já jsem se zaseknul ve scénáři. Specifikace, teď myslíš čistý hardware, proč je ten tady napsaný, není. Ale ne, kolik to teda zvládne to rozlišení, no? Kolik no kostiček, to, pixelů? No, pixelů to zvládne strašně moc. Prej, 4K v 60 fps. No tak to je pohodička. Což je jako věc, kterou nezvládají teda ani naše jako produkční počítače, který máme tady. Můj jo. Mluv za sebe. Dobře, můj ne. Ne, taky mám problém. U některých her samozřejmě na ultra. Ne, oni nespecifikovali, jestli ty hry ne, pojedou jako v ultra detailech. Nicméně tohleto video bylo právě při odhalení na The Game Awards, což je velmi zajímavý, protože nikdo nečekal, že na Game Awards, na této akcičce, může být oznámená nová konzole. I když se tak nějak čekalo, že zatímco Sony plivalo ty novinky o své konzoli docela kontinuálně. Tak Xbox byl celkem dost potichu, ale je fajn, že se to podařilo takhle ukrýt, protože dost věcí z Game Awards vlastně jakoby líklo ještě předtím, než to skutečně nastalo. A i Geoff vlastně byl nadšený z toho, že se tohle nedostalo ven a bylo toto opravdový překvapení pro všechny. Protože tam jako já si dokážu představit, že si předávali víš co, flešku, prostě někde potají, prostě hej, tady je ten na tom, nesmíš se na to podívat. Když se na to podíváš dřív než v 18:00, tak se to samo zničí. Prostě, OK, a všem se to povedlo, jo, takže prostě, nicméně, ano, nový Xbox, kromě toho, že bude podporovat vysoké rozlišení, dokonce až 8K 30 Hz, tak by to mělo být ve finále, tak po updatech firmwareu, tedy ne při vydání, tak ale má novou konstrukci, která bude na výšku, a teď důležitá věc. Ona nemusí být ale jenom na výšku. No, to je za prvý, to jsem chtěl říct. A za druhý, když bude na výšku, tak benefitujete obecně, nebo lidi budou mít lepší chlazení. Protože už i vlastně různé stroje a hlavně z PC Master Race, takzvaně ti, co staví počítače, ví, že se staví počítače dobře na výšku kvůli proudění vzduchu. No, velmi je moudré. Tak, je to tak. A podívejte, technický guru u nás, který je zároveň Lukáš, přikivuje. Jo, tak ono je to hrozně podobný design tomu, co třeba dělá Corsair s Corsair One, nebo je to třeba taky ten Trashkinovej Mac původní. Jsou to prostě stroje, které fungují tím způsobem, že nemají extra výkonný větráčky, takže nejsou tak hluční, ale konvekčně prostě berou ze spoda věc a vyfukují to vrchem, kde opravdu to přirozené proudění toho teplého vzduchu jde takhle nahoru. Potom samozřejmě dobrý nemít to na koberci, nebo kde to bude tahat prach, protože pokud to budete mít na něčem zapráším, jak to bude tahat prach ze spoda úplně šíleně, pokud. Jo. Myslíte, že bude možný to třeba jako otočit, aby to člověk mohl mít na tom koberci? Jako proč jako bys chtěl? To je elegantní. Mně se to líbí takhle. Jakože já mám rád, to je strašně super. Já mám rád takovýhle jako ostrý hrany věcí, jak třeba ty jako casey, co používáme všichni od Fraktálu, že jo, ty Definy. A hlavně mám rád matně černý věci prostě. Takže tenhle ten Xbox jako úplně tím designem je úplně yes. Já vím, že mi to nevěříte, protože jste viděli v mých předchozích videích, že si sestavuju počítače, které mají barvičky, RGB, prosklený skla, ale jinak já naprosto souhlasím. Veškeré moje počítače, pokud můžou, jsou černá pixla, která je zavřená, já nemusím vidět barvičky, nějaký červená duha. Nepotřebuje barvičky. Jednu barvičky. Svítí mu na stole úplně všechno. To je ale ten úplně počítač všechno. Od Corsairu, co jsem stavil. No a to nebudu vyhazovat, ne? To se nebudu zbavovat. Jenom předěláš do jiného kejsu, transplantuješ a zavřeš to RGBčko do toho fraktalu. Jo, je to tak, no. Mně se hrozně líbí, jak na to reaguje internet. Ono je docela právě jako veselý to, že jak to má v názvu Xbox, tak ono je to skutečná jako krabice a vlastně krabicovější Xbox jsme snad ani nikdy neměli. A dokonce, kdyby jsme ho trochu upscalovali, tak by si ho někdo mohl splést třeba s letničkou. Jo, tam prostě ze začátku tohle to bylo z toho důvodu, že z toho videa nebylo vidět, jak je vlastně velký. Až potom pár chytrých hlav dalo hlavy dohromady a řekli si, teď vedle toho je ovladač. Tak možná bych se mohl podívat, jak je velký ovladač. Dokud ale vedle toho není položený banán, tak ano, se to nedá počítat.
plánuje Xbox dělat tenhle tu limitovanou edici ledničky, protože já to chci, to je super. O ne, on třeba, když se bavíme třeba o těchto ledničky, jako ledničky už jsou, protože třeba Marshall, který vyrábí kytarový zesilovače, udělal ledničku, která vypadá jako kytarový zesilovač. A já chci prostě ledničku, co vypadá jak Xbox, to je boží. Můžeme poprosit Plapio, aby tweetnul Phila Spencera a uvidíme. Na to. Už jde na to, výborně, děkuju Flapy. Potřebuju ho nějak zaměstnat lidi, takže klidně, jako, kontrolujte ho, jestli tweetne. Si to na konci vidět, tweet na Phila Spencera, hej, check this out. To vypadalo fakt dobře, ale... To by nevypadalo. Nicméně, to je lednička, ale lidi si dělali srandu samozřejmě dál a dál. Takže máme tady nový květináč, nebo stojánek na PlayStation 5, samozřejmě, to je taky jako fajn. Nebo, ano, Schwarzenegger, který používá nový Xbox jako a jako futuristické, bazuku. Jako bazukor, laser, raketomet, by to bylo fakt dobrý. Jo, a tím nekončíme, samozřejmě tady Xbox Series S, potom Xbox Series X, a potom Xbox Series X. Ale zrovna tohle jako jedna z věcí, která mi připadá docela jako realistická. Jakože myslíš, že by takhle by to jako, že by to oznámili takhle? No tak minimálně třeba jako Series S pro nějaký menší variantu, která nebude mít Blu-ray mechaniku, to dost možná jako takhle bude vypadat, jo? Já bych chtěl jenom říct, že mezi redaktory, a to je, to musím jako prásknout redaktory jako i našich jako konkurenčních magazínů, máme takovou jednu skupinu na Facebooku, tam si občas píšeme takové věci, tak už my máme proto zkratku, je to Xbox Sex. Protože Series X. Jo, jo. Teda, já jsem říkal my, já jsem to zatím takhle nikdy neřekl, tohle to je poprvé samozřejmě. Já jsem o tom ani jako nevěděl. Že to je sex? Měl bys mě tak přizvat do tak skupiny. To bys tak vymyslel Elon Musk. Dobře. Prosím? S tou zkratkou bys tak přišel Elon Musk. No, to je dost možný. Fakt? Tak má ty svoje auta. No. No on má totiž série má S, 3 a X, tak... Aha, tak on má taky. No tak dobrý, takže on to odstartoval, tak dobrý, tak to je v pohodě. Takže Xbox kopíruje Teslu. Jinak Magor.cz, čau Magore, přiznej se, ti tři jsou tady, aby nahradili chat? Ne? Ti tři jsou tady, aby s námi diskutovali dál. Jsme druhý chat. A chatu, to je druhý chat. Tak jsme je live chat. Live chat. Ale samozřejmě koukáme na vaše komentáře a budeme číst i vás, jako třeba. Třeba World Wars, který nám píše. Jsem Xbox hráč, nový Xbox se mi líbí, hlavně ten design. Nejvíc mě ale zarazilo to jméno. Říkat Xboxu jenom Xbox mi připadá divný, hlavně na začátku, protože nikdo nebude vědět, jestli myslíš Xbox One, a nebo ten Xbox Series X. Tohle je důležitý, protože, nebo počkat, ne, chce to říct Lukáš. To je na tom to nejlepší, protože to nepotřebuješ vědět. No ne, mě se a proč? Nebylo. No protože to všechno bude interkompatibilní a všechno to bude prostě jedna série, budou se tam řešit jenom ty týry třeba toho výkonu nebo těch feature, ale už neřešíš hry pro co jsou, to je super na tom. Za jedna, Krečová to měla říct dřív, sednout. Já jsem chtěla říct, ale něco jiného trošku, chtěla ještě rozšířit totiž. Ne, mě se hrozně líbilo, že, což jsem si třeba já zpětně neuvědomovala, že oni pojmenovávají Xbox fakt jako podle toho, co to dělá. Xbox 360 bylo z toho důvodu, že jste se mohli s Kinectem hýbat, jak jste se mohli. A nebo že jsi ho mohla otočit na 360 stupňů a bylo na stejném místě. Tak. Jo, nebo tak. Ale Kinect byl až mnohem díl, Terko. Až po mnoho letech, co byl Xbox 360. Ten byl až v závěru 360. No tak, ale dobře, ale třeba s tím počítali. Já si nedělám srnu, to si netáhám z hlavy. Ale to jsem fakt zjistila. A Xbox One byl, protože si myslel, že máš jako všechno v jednom, tak to byl Xbox One. A Xbox je právě z toho důvodu, že vlastně si můžete zahrát až hry, že je to kompatibilní s těma třema verzema předtím. Plus je to kompatibilní. No, já to slovo nenávidím. No, teď se naučíme slovíčko. Nové slovíčko, Terko. Kompatibilní? Ano, správně. No. Good job. To je mín. Ale a je to s ovladačem Xbox One. Mm-hmm. Takže to je taková průřež s vícero generacemi. Jinak Vasik nám zároveň říká, že snad bude 8K, jakože 8K rozlišení se 120 FPSkama. Ne, je potvrzeno, že maximum tý Series X, to znamená tý teď, co je oznámená, bude v budoucnu 8K30 a to pravděpodobně za pomocí cloud processingu. Že to není celý počítaný jenom na základě té konzole, ale bude to ještě v cloudu. To znamená online, bude dopočítávaný. A ono 8K 120 FPS by mohlo už drobně narážet i co se jako propustnosti u konektorů a těch specifikací jako týká, ne? Takový master ještě nejsem, protože teď momentálně jsme ve 4K světě a to teprve začíná 4Kčko. Co děláš? Proč? Jen tak. Tebe rozčiluje moje lama? Mm-hmm.
Dobře. Jenom trošku. Ach jo, to je prostě. Máme další novinku, půjdeme dál. Děkujeme za hlasování, tam jsem si chtěl jenom zeptat, jak to dopadlo, ale vzhledem tomu, že bylo tam myslím otázka, zda se líbí Xbox, nebo chlapi nám to řekne? Zda se líbí název. Zda se líbí název Xbox Series X a překvapivě lidem se víc líbí, než nelíbí. Mm-hmm. Takže fajn. Mně se líbí jako to, co říkal, jako, co říkal Lukáš i Terka, bezpěř, protože David mlčí. A oni dva říkali, že prostě se to jmenuje Xbox. A mě vlastně nevadí, že se to jmenuje Xbox, že to je jako restart. Prostě teď se dá mluvit prostě o Xboxu, jenom o Xboxu. A ty budeš vědět, že to pojede jak Xbox One, tak Xbox vlastně Series X. Tak ono něco podobného už je teďko i myšlenka vlastně jako současných Windowsů, který by taky měli od desítek, že se neustále jako aktualizovat a už je to taky jenom takový jako Windows. Že tato ten směr jako vývoje bych řekl, že je docela dobrý, nejsem si ale jistý, jestli Microsoftu věřím. Proč na to, aby to vlastně takhle fungovalo? Fakt se tomu říkalo jenom Xbox, by bylo potřeba, aby neustále drželi jeho zpětnou kompatibilitu v podstatě i s Xboxem One. Ono se očekává, že ta architektura se právě nebude měnit na sledujících 20 letech. Až 20 let. Vlastně white papers, které vyšly pro vývojáře, popisují, to není pod dedáčkem. Teď. Okay. Není. Popisují ten fakt, faktor, že ten systém, na kterém to běží, který je v podstatě Windows 10 v jádru, je ten nebudou měnit. V následujících letech prostě nebude, protože vím si, že nejsou ani nový procesory, není nová architektura, která by se posunula dál. Možná přijde, ale teď to tak vypadá. V tomhle tom ohledu jako chápu, že ta architektura bude zůstávat stejná, ale jde mi vyloženě o tu jako čistou výkonnost, protože taky prostě... Rozlišení Full HD, já ti do toho skáču. Rozlišení Full HD bude vždycky rozlišení Full HD. I pro nový hry, ty vždycky můžeš přidávat nový rozlišení a tím i efekty. Takže pro nový myslím, Series prostě, X pokud budeš mít... budou nějaký opravdu náročné hry, tak tam pustí v HD ready, akorát tak, jako tak, na Xboxu přesně a tak, na přesně tak, přesně tak. To je asi řešení. Jo, a budeš muset držet tu zpětnou kompatibilitu. Taky si nemyslím, že těch teďko nás čeká těch Xboxů nějak moc za následujících 10 let. Myslím si, že bude tenhle ten jeden, možná vyjde ta bezdisková verze, nebo jako bez mechaniky a uvidíme. To nám ale řeknou budoucí dny, musíme trochu pádit, protože samozřejmě 26 minut, ale lidi máme toho, jsme 26 minut v showtimeu, ale máme toho mnohem víc. Takže jdeme na něco smutného, aby jsme měli něco veselého. Okay? Protesty v Hongkongu jste asi mohli zaznamenat. A stále by se herní vývojáři a vlastně obecně hráči zapojují do toho dát vědět o protestech víc. Tohle je vlastně ukázka projektu, který se jmenuje, a teďko si nejsem přesně... Liberate Hong Kong. Liberate Hong Kong, ano. A je to vlastně jedna z chystaných her, která právě ukazuje, jaké to je být tam mezi lidmi, když po vás policie střílí gumovými projektily. A ucházela se samozřejmě na Steam Directu o schválení mezi hry, výjimečně i právě s VR rozšířením, abyste mohli vyloženě si nasadit VR přilbu a prožít si to opravdu z prvního pohledu, jako z první osoby. Je s tím ale spojená jedna drobná kontroverze a to je to, že tuhle tu hru zatím na Steamu nenajdete. A pravděpodobně ji nenajdete do budoucna vůbec. Jedná se o to, že samozřejmě i Valve se připojuje v tomhletom trošku k Blizzardu a k dalším společnostem, který se odklání od toho, aby zaujali nějaký politický postoj. Jednak samozřejmě zase, jak jsi zmiňoval minule. Oficiálně lepší prostě pro ně ctít politiku jedné Číny a do podobně citlivých věcí se nějak jako moc Steam má samozřejmě velké prodeje v Číně taky, která Steam je uzavřený samozřejmě od té evropské a americké části kompletně v Číně, ale mají tam svůj biznis a Valve vydělává statisíce, miliardy, miliony prostě i tam v tom biznisu. To znamená, že se dá očekávat, že bohužel Liberate a nějaká taková věc by mohla v tom režimu, jaký je teď, nebo jaký má nasazený Čína, to trochu jako zproblematizovat. Působí to ale trochu zvláštně jako v kontrastu s tím, že je možný tam sám jakoby uploadovat vlastně jako další hry a že i na Steamu se chvilku držel prostě ten simulátor vraha nebo znásilňovače nebo něčeho podobného. Tak hatred je něco, jako řešili... hatred je něco jiného, jo? Jako ber to tak, že prostě hatred je špatný, špatná myšlenka, špatná hra, ale nepoškozovala ti tu firmu jako takovou. Ber si, že ona byla nejdřív stažená a až teprve komunita tak nadávala moc Valve, že to vrátili. Tady by teoreticky se stane něco podobného, jenže ta komunita je na skutečnosti malá. Protože hromada hráčů, a to je na forech opakovaně jakoby v diskuzích probíráno, se bojí vůbec napsat proti Valve něco, protože se bojí o své účty. Oni totiž začínají banovat a dávají takzvané timeouty. Takže Valve, jakmile se vyjadřujete na Steamu pro Hongkong, tak dělá tajnosti timeouty, kdy prostě vy vidíte, že jste napsali zprávu, ale nikdo jiný to nevidí.
Takže tohle je věc, která se vám na Epiku nestane. Zatím. Jak to? Proč to nejsou tam nejsou diskuze. Tak, ano. Nicméně, co si o tom myslíte vy? Chtěli byste prožít z VR pohledu prostě hongkongský protest? Tak je to zajímavá myšlenka. V tom případě stačí si nasadit headset a já tě budu mlátit. Nasaď si VR headset a já tě budu mlátit. No, samozřejmě to může být zajímavá věc. Kluky, nejsi slyšet? Já nejsem slyšet, já jsem si vyrval mikrofon. No, tak dobrý, já si tím budu pokračovat, já, že to jako zní možná zajímavě. Třeba mě osobně to nějak neláká, mě to teda na tom celém nejvíc zaujalo, že sami vývojáři to nepovažují za hru, neoznačují to za hru, ale za vyloženě součást toho politického hnutí, kterým chtějí vlastně... mám pokračovat, nebo to pokračuj. Kterým vlastně chtějí to celé politické hnutí vzít ještě někam jinam, než za vlastně, než do těch ulic, kde to doteďka bylo. Tak mě jenom... S tou politickou stránkou, chceš reagovat? Ne, pořádně. Já jsem to chtěl, protože mě připadá vlastně k tomuhle docela trefný komentář od Emura.cz. Pokud chtějí být apolitičtí, tak neměl by být náhodou třeba nedostupný ani Wolfenstein? Můžu? To bylo na mě? Jo, zase. Pardon, já myslím, že Lukáš právě jako tehdy, nebo Lukáše. Já mám. Strašně moc vývojářů se teďka snaží tvářit, že jsou strašně... Jsem slyšet, že jo? Asi seš. Lukáš je slyšet, ale teď neslyšet Fiola. No tak to je krásné. Tak já mezi tím budu mluvit. Mluv, Lukáš, strašně moc vývojářů se snaží být hrozně apolitických. I u her, který jsou očividně politický a je to takový zvláštní, že jakoby lidi říkají jo, tohleto. A třeba bylo to u toho Blizzardu vlastně, když diskvalifikoval toho Blitzchunga. Jakoby, ne, my to chceme nepoliticky, blablabla. To, že ho diskvalifikoval, bylo samozřejmě už politická věc. A nebo třeba bylo to i v rozhovorech třeba s vývojářema, kdy vlastně Ubisoft nedovolil vývojářům vůbec mluvit o politických věcech v rámci třeba Division 2, což je hra, která má velice silný politický podtext, k něčemu se vyjadřuje, řeší tuto tématiku. A prostě vývojáři v rozhovoru, ne, to hra je čistě apolitická, úplně všichni jako úplně. Tak něco podobného, co se týče politiky, máš momentálně třeba i Call of Duty Modern Warfare, kde se taky řešilo ten politický jako pohled na to, jak to je a má to takhle být. A vlastně i kvůli tomu spoustu hráčů tu hru vlastně odsoudilo. Když jsme třeba byli u toho hodnocení, tak taky tam vlastně dávali třeba menší hodnocení kvůli tomuhle důvodu. Takže vlastně politiku máme všude, nejenom ve hrách, který to vyloženě přiznají. Ale, a pozor. Tady se někdo rozmlouvá. Ne, třeba mě vadí tady to, že vlastně hry, které obsahují nějakou politickou věc, nebo tak, že jsou cenzurovaný. Že nedostanou ten prostor na to, aby mohly být vydaný, nebo podobně. Já bych prostě byl, protože každý prostě v dnešní době by měl mít možnost udělat, samozřejmě pokud to není vyloženě násilnická hra nebo nějak pro nějaký psychopaty, tak by každá hra, pokud ten vývojář má nějakou myšlenku a chce něco ukázat, tak by měla být dovolena prostě být vydaná. Aby si lidi prostě mohli zahrát tu myšlenku, jak on to cítil, nebo jak na něj působí ta politická situace. Je to jako knížka, jako kdyby byly zakazované knížky nebo filmy, jasně. Jako bylo dřív, když se dávaly filmy do trezoru, protože nebyly politicky korektní. To, co si jako popsal, je svoboda slova. No, jako. Ano, takže a bohužel právě v dnešní době mi přijde, že se není to jenom okolo politiky, ale okolo všeho prostě se dává prostě, co není správný, nebo tak nějak jakože rasismus nebo podobný, tak to nesmí jít ven, protože to prostě je, na nějakou stranu je to špatně, ale v dnešní době vlastně, ať už člověk udělá cokoliv, tak se na to může pohlížet, že to je špatně. Víš, ale třeba si myslím, že jako mnohdy třeba ty vývojáři vyloženě nechtějí to přiznat, ten jejich, nebo nechtějí ten názor vyloženě prezentovat takhle, protože uvědom si, zrovna politika je něco, kde má každý svůj vlastní názor. A oboje můžou být úplně odlišní. A berte, že tím, že by tam prezentovali třeba násilně ten svůj názor, tak by tím odehnali spoustu těch hráčů, kteří by právě tomu třeba potom dávali jako fakt hodně špatný hodnocení jenom kvůli tomu. Takže vývojáři i ti riskují, jako když to, ale chápu ten tvůj jako poznámku, ale... Jak ty jsi mluvil hodně o psychopatických hrách, takhle zase ne, jsou věci jako Postlu, jsou věci jako Hatred, který na tom Steamu byly. Takže jde o to, že třeba to zrovna to násilí, který úplně není opodstatněný, ale je to čistě jakoby nástroj té hry, je menší zlo, že jo, než tyhle ty politické jako výrazy. No, protože myslíš tím, že to vlastně přiznají, že řeknou, hele, je to hra o tomhle a je to fakt o tomhle a neskrýváme to? Tak, order, jo,
Teď zase my. To stačilo, děkujeme. Krásně, jsme se konečně rozpovídali. Se politika, že aby jsme se nerozpovídali. Komentáře live k komentáře live na chatu. Každopádně dobře, Kraucher, píšu za jedna. Rick Monta k tomu... Dostanete pochvalu oba. Rickmont ale dává otázku docela drsnou a pořádně na tělo. Jakým způsobem se k Filosoft staví? Teď bych to chtěl demonstrovat. Otázka. Máme tady od Misakul. Já bych to určitě začít nechtěl. To, co se myslím, děje v Hongkongu, je naprosto příšerný. Na druhou stranu by byla ta hra dobrá na vyzkoušení pro lidi, co ty protesty podporují, aby si uvědomili, jaké to je. Jinak s tím, co se tam děje teď, teď doufám, že dostanu ban na rok a nebudu mít sebrány budíky z Indian Arcade, silně nesouhlasím. Já bych chtěl říct, my nemáme žádnou investici ze strany Číny. Tencent, ani Tencent se nepokoušel. Jakože vůbec nikdo zatím nemá o nás zájem. Ze strany Číny řeknou, co? Tohle? Když se jmenou Indian, tak ať je podporu Indiani, ne? Co, jako to. To byl blbej for, že? Ani ne, bylo to dobrý. Jo, dobrý, tak to. Já právě jako přemýšlím, že my tady v českém prostředí taky máme jako někoho, kdo pod Home Credit, myslím, že podplácal trochu nějaký jako názory, jo, na to, aby jako se šířil goodwill jako Číny a tenhle stav. Nicméně u nás je důležitá svoboda slova i jakoby vyjádření, když budete mít něco proti nám, tak vlastně v komentářích maximálně dostanete ban za sprostý slova. Tak se snažte vyvarovat tomu a je to v pohodě. Klidně můžete být proti i vládě Číny, i pro Čínu. To je na vás. Lia nám k tomu píše, a to mi přijde možná až příliš. Vývojáři to jako hru neberou, ale ti lidé to třeba tak brát budou. Není to i znevážení tohoto problému? A byl by takový zážitek vůbec bezpečný? No, přeci jenom. Sice nedostaneme tenhle ten VR zážitek, ale přeci jenom nějaká Steam hra, která je z hongkongského prostředí a protestů, schválená nakonec byla. Takže nějaký. To je to zvláštní, že vlastně ani Valve neví, nebo podle mě teď vývojáři neví, co čeho se mají vyvarovat, aby teda to bylo schválený nebo ne. No, hra, která byla schválená, se jmenuje... Karma. Karma. Ta není zdarma. A ta je jenom inspirovaná událostmi. Co? A je tam jako inspirace, ono dokonce, když se člověk koukne na vizuály, tak ta hra moc toho jakoby o sobě neprozrazuje. Jo, bude to prostě takže... nějaká vizuální novela, jakože prostě budeš mít pár obrazovek a čau. A každopádně, pokud byste si ale chtěli zkusit zahrát i Liberate Hong Kong, tak i je to možné. A to na stránce itch.io. To je pravda. Vlastně na itch.io to bude. Tak, poslední slova lidi, protože myslím tím vás lidi. Lasův, Lukáš, Terka? Někdo z vás půjde za chvíli z kola ven. Teda. Kdo to bude? Rozhoduje chat. Yes! A hlasování. Nyní můžete, dámy a pánové, rozhodovat v chatu na indian.tv.cz, kdo nebude v dalším tematickém bloku. Neuděláme na to hlasování? No, teď ho dělám. Yes. Já myslím, že si říkal jako v chatu, že to mají psát. Ne, nepíšte, bude hlasování. A za malý moment se dozvíme, kdo opouští ostrov. A není zde imunita. Není zde imunita, to jsme totiž... V dalším vstupu bychom ji mohli vymyslet. OK, jako, že... připraveni? OK, no, pust to, no. Abyste... OK, uvidíme. Počkej, to už je hotový? Jo. OK, takže Lasův jdeme. Je mi líto, Lasufe. Byl jsi dobrý brácha. Klid se mi zločí. Zklamali jste mě. Ne, teď ještě vydrž, ještě seďte. Protože samozřejmě nás čeká téma, první téma zpracované, které se vám bude líbit. Protože obzvlášť pokud nenávidíte launchery her. Respektive pokud nenávidíte mít těch zaplých 6 zároveň po tom, co spustíte počítač. Tak je tady, nebo světla naděje, v minulém týdnu vyšlo vlastně... Galaxy 2.0. Jo, to. No a teď máme na to zpracovaný téma, které vám popíše velmi důkladně, co to je, jak se to chová a proč to vůbec chtít mít zaplé. Tak jo, chopte se ho. Pryč s tím. Ale my tě máme rádi, to jenom lidi jsou zlí. Tak bude to? Tak padej. A tak zatím. Ale mikrofon tady nech. Nechám tady mikrofon. Au, počkej. Nečekám. V dnešní době chce každý celkem z logických důvodů na všem získat co nejvíce je možné. Je to taktéž jeden z důvodů, proč zde máme několik herních klientů, launcherů, platform a já nevím co ještě. Někdo by si řekl, jak skvělá doba to mohla být, když vše bylo na disku. A na to vám řeknu pouze tohle.
No když pak konečně přišel Steam, do kterého se začaly pomalu ládovat funkce, achievementy, všichni si tak trochu zvykli na to, že je pouze jedna platforma, kde je všechno. To se však změnilo a dnes už máme opravdu nespočet launcherů. Některé jsou přímo od vydavatelů her, jako například Origin. Některé se snaží přímo konkurovat Steamu třeba exkluzivními hrami a samozřejmě mluvíme o Epic Game Storeu. Každá z těchto platform má jiné funkce. Některé hry je možné zakoupit na více platformách a ano, je v tom tak trochu zmatek. Málem to vyřešil Corsair, který bohužel pouze aprílovým vtípkem představil Game Launcher Launcher, který šel ještě dál než klasické platformy. Například spojením tří her jste mohli získat jednu novou. No aprílové vtípky stranou. Kluci z Polska, kteří provozují další platformu GOG, přišli s novou verzí GOG Galaxy 2.0. A to, co Corsair předvedl jako vtip, zde přichází jako realita. Což je to tedy ten GOG Galaxy vlastně je? Tato platforma byla ve své nové verzi představena již dříve. Doteď však pouze v uzavřené betě. Nyní se brány otevírají a může si ji zadarmo stáhnout úplně každý. Dobře, a k čemu si mám stahovat další launcher? Není jich na té ploše snad málo? No asi máme všichni těchto aplikací plné zuby. Zde je to ale trochu jiné. Jde o klienta, který umožňuje propojit vaše jednotlivé launchery a vytvořit jednu obrovskou knihovnu her s herními úspěchy, nahranými hodinami a jedním seznamem přátel. V současné době GOG Galaxy 2.0 podporuje 20 různých klientů, mezi ty největší samozřejmě patří Steam, Origin, Epic Game Store nebo Uplay. Jo a u toho Epicu se herních úspěchů zatím samozřejmě nedočkáte, protože doposud nejsou ani v samotném launcheru. Takže ano, aby ty funkce byly na GOGu, musí je též umět ta samotná platforma, kterou chcete importovat. Navíc při importování daného launcheru vám GOG ukáže, které funkce a možnosti se objeví i v již zmiňovaném GOG Galaxy. Každopádně se tím úplně nezbavíte potřeby tyto klienty mít nainstalované, ale zbavíte se potřeby je samostatně spouštět. A jedno malé upozornění, při propojování doporučuji dočasně vypnout antivirus. Mně se totiž stalo, že se integrace nezdařila a bránil tomu právě antivir. Nicméně až propojíte všechny klienty, které chcete, tak se vám hry objeví v knihovně. Budou taktéž rozstříděny právě podle jednotlivých platform. Hry pak můžete instalovat a spouštět. Zde právě přichází menší ale. Dále se vám totiž budou spouštět launchery, jako například Steam, avšak pouze na pozadí. Pokud si tedy u všech klientů nastavíte automatické přihlášení po spuštění, nic nepoznáte. Zkrátka kliknete na play. Na pozadí se vám zapne již zmiňovaný Steam a k tomu i hra samotná. Jde tedy o zjednodušení, že nemusíte řešit, kde co máte. Zkrátka otevřete jednoho klienta, zapnete hru a to je vše. Pokud vám jde o funkce jako Cloud Save a podobně, tak to stále závisí na platformě, na které hra skutečně běží. Například máte hru na Steamu, zapnete ji ale přes GOG Galaxy. Savey se ale stále ukládají na cloud Steamu. Nezapomínejme, že se stále jedná o betu. Už teď GOG Galaxy 2.0 podporuje velkou část platform, včetně těch nejdůležitějších. A dokáže si od nich v podstatě stáhnout i některé funkce, jako třeba ty herní úspěchy nebo aktivitu. Časem může třeba přijít i kompletní integrace všech ostatních funkcí, snad i obchodu. No uvidíme, za nás to vypadá opravdu dobře a těšíme se, co přinese plná verze. Tak a lidi, já už mám tu čest přivítat vlastně ve studiu Showtime našeho dnešního hosta, překvapujícího hosta, Báru Votavovou. Ahoj. A Bára nám přišla něco říct od Albatros Media. Ano, toto je product placement a hele lidi, jsou je před Vánoci a teď nás čeká reklamní blok, který ale si myslím užijete, protože je tematický, ačkoliv se to na první pohled nezdá o hrách, že není, ale tak přesto to má tak trošku hravý podtext. Aspoň tak já jsem si to jako připravil. Takže než Báru nechám mluvit, tak chci říct jenom jednu věc. Představte si, že v roce 2015 se zrodil nový trend, o kterém jsem já nevěděl. Právě do té chvíle, než jsme se to dozvěděli od Báry. Byl to trend takzvaných, jak to říct, chat fikce. A je to věc, na kterou byla vytvořena i hra. Máme tady záběr Lifeline, která možná můžete znát, v roce 2016 vyšla. A to funguje tak, že to je interaktivní hra, kde se vám posílá příběh a vy se můžete rozhodovat, co dělat. A byla právě jako první uvedená na Apple Watchky, kde vlastně byste mohli potom interagovat s příběhem. Jenže to je hra a ta je jenom jedna. A od té doby samozřejmě od roku 2015 a 2016 se samozřejmě rozjel. A jedna z věcí, která mě zaujala, je právě chat fikce a to aplikace Storky s měkkým i. S měkkým i. Co to je?
No, je to aplikace, která se rozhodla tu chatfiction vzít a dát jí uživatelům a uživatelkám, aby si ji tvořili sami a aby taky teda četli, co ostatní napsali. Takže v zásadě, co, když si stáhnu tu storky aplikaci, tak co uvidím? Jakože vidím nějaký příběh a ten funguje jak? Vlastně funguje tak, že klikáš na display telefonu a objevují se ti další nové zprávy. Je to vlastně postavený přesně tak, jako byla ta hra, o který jsi mluvil. S každým dalším ťukem se ti objevuje nějaký kousek dialogu. Mm-hmm. Je to vlastně jako, když čteš knihu, tak vnímáš různý popisy nějakého vypravěče, tohle tady všechno chybí a je to vyloženě postavený jenom na tom dialogu. Takže klikáš a vlastně se ti v tom příběhu ukazují další nějaký promluvy, je to prostě jako kdyby si ty postavy jenom mezi sebou psaly zprávy a na tom to ty uživatelé musí postavit. To je právě zajímavý, zmiňuješ uživatele, takže kdo píše ty příběhy? Můžu to být já? Lid. Můžeš to být ty. Můžu to být i já? Je to tak, no. Je to tak a zároveň se s tím samozřejmě pojí spousta lehce kontroverzních témat, protože storky vytvořili Albatros Media nakladatelství a musí mít nějakou jakoby úroveň, takže ano. Je potřeba tam neporušovat nějaký základní věci. Uh-huh. Nemyslím tím jenom gramatiku, toho bych se u tebe tak nebála, ale a vlastně ani těch ostatních věcí bych se nebála u tebe. Ale, každopádně je potřeba tam dodržovat takový ty věci, jako nedávat tam obsah, který je věkově nevhodný, protože my jsme to vlastně dali jako 13+, mm-hmm. do těch storů, což jakoby by mělo znamenat, že tam úplně nebude jako takhle, nějaký porno. Můžu říct, já jsem si tam všiml, že tam je hodně romance, ano, romantiky. Ano. A je to fakt jako romantika, nebo můžeme jako... No, takhle. Sama si tam šla do toho, jo? Já jsem chtěla, mě to přijde jako hrozně zajímavý téma, i proto, že prostě chat fiction aplikace existují. My jsme nepřišli z první, ve světě už existují, většinou v angličtině. A jedna z nich je právě taková, že v podstatě dost stojí na tom erotickém obsahu. Mm-hmm. A jsou to spíš takový jako sextingy převedený do příběhu. A to my jsme úplně dělat nechtěli. Ale uživatelé by o to evidentně nějaký zájem měli, ale jsou věkově fakt nízko. Takže to je spíš taková romantika, občas jako líznutá nějakýma takovýma mrk, jakoby prostě momentama a takhle. Zároveň je tam reportovací systém, takže když někdo napíše nějakou jako příliš jako velkou neslušnost, tak uživatelé nám dávají vědět, že to už je na ně moc a my máme potom možnost to mazat, protože jakoby my nejsme jako v tomhletom úplně jako apolitický nebo nestranný, musíme tam nějak dodržovat tu jakou hranici, takže potom, když tam jsou nějaký... Důležitý je, že aplikace Storky je na Android i iOS, je zdarma a funguje tam kreditový systém. Jak jsem pochopil, když budu psát příběhy, tak můžu dostávat za srdíčka kreditový systém, takže si můžu vydělat na to, vidět aplikaci bez reklam, jinak je s reklamama. Přesně tak. Plus ještě tam jsou nějaký prémiový funkce, když ty chceš psát nějaký příběh a chceš v něm používat GIFy, nebo chceš nahrávat mikrofonem zvuky, nebo chceš používat obrázky, nějaký fotky. Takže můžu udělat interaktivní, jako by smysl. Přesně tak. Takže vlastně je možný tam doplňovat strašidelný vrzání na půdě, nebo fotit vlastní fotky do příběhu. Super. A nebo to udělat celý o sobě a dávat tam selfiečka, taky to jde, takže... Existují důvody, proč jako kromě... nebo psaní těch storek je číst. Právě hlavně z toho důvodu můžeme poradit třeba naší redakci rozšíření slovní zásoby. Co? Protože to netrvá dlouho, ne? Každý ten příběh je krátký, nebo jak jsem pochopil? No, je to vlastně myšlený tak, že my se samozřejmě snažíme dostávat čtení do mobilu, jako v spoustu různých způsobů. Máme i aplikaci na seriálový čtení, to se jmenuje StoryMe. A storky jsou vlastně přesně tohle to, že by tě to mělo motivovat, aby si něco přečetl, když úplně nemáš náladu na nějakou bichli. A vlastně proč to číst? Já si třeba myslím, že super pro skoro každého člověka, který se na tohle dívá, je, že se tam dá najít spousta fanfikce. Mm-hmm. A vy ji můžete taky vytvořit. Takže jakoby, když si třeba vezmete nějaký univerzum, třeba dejme tomu Avengers, tak v podstatě ve storkách najdete skoro všechny postavy spárované v různých jako příbězích. Jo? Takže když vás zajímá třeba kdyby jakoby Loki a třeba Tony Stark jako prostě byli pár, tak co by si jako psali, tak i takový věci tam najdete. Ve storkách? Jo. No tak super. A to samý prostě Harry Potter, to samý Zaklínač, je tam prostě spousta různých fanoušků těchto věcí a faninek prostě napsala chatfiction o těch postavách. Dá se teda říct, že storky je taková platforma i pro takový ty blogery, který dříve dělali třeba na Tumblru, si dělali fanfikce, vydávali určitě, je tam. Určitě. Je tam toho hodně a je to zajímavý a
Já jsem sama kolikrát překvapená, koho tam všechny lidi spárujou, takže jakoby dobrý, no. Mě tam zaujalo, že tam jsou jakoby vtipný momenty. Já jsem tady natáčel vlastně dneska jeden ten příběh, který jste už viděli, dvakrát tam teďkom projel. Jmenuje se to Káva, Kára a práva jedna. A docela se mi líbilo, jak tam jako jedna holka startuje Teslu a ona jí odpovídá špatně a ona nadává, a ona to je angličtině. Je tam jsou jako příhody úvozovkách i ze života, takže určitě se podívejte na storky vlastně na Android a iOS. No, ale tohle to jsou teda, jakoby, to je jedna ta forma, že se chatuje, že to jsou jakoby pravá, levá zpráva. Jenže Albatros má ještě jednu aplikaci, která se jmenuje StoryMe, ale ta už je sofistikovanější. Ta je sofistikovanější, nebo takhle, ta se snaží být sofistikovanější. My vždycky děláme aplikaci v MVPčku, takže dáme ven nějakou verzi, která není úplně dokonalá a pak ji postupně tuníme. Mm-hmm. Tahle aplikace je vlastně seriálová fikce, jakoby seriálový čtení, kdy vám vlastně chodí kousky podle toho, jak se odehrává děj. Takže je to víc o klasickém čtení, už je potřeba učíst nějakých pár stránek, takže tam jako se to blíží té knize víc. A je to dělaný tak, aby vlastně ten spisovatel, spisovatelka ti dávají ten příběh tak, že když se něco děje v 6 večer, tak ti to přijde v 6 večer. Takže je to navázaný takhle na realitu. Časem bychom chtěli i na prostor, jakože prostě příběh z Olšanských hřbitovů se vám prostě otevře v tramvaji, když jedete kolem, ale tam ještě nejsme. Ale doufáme, že se tam dostaneme. Mě zaujalo, že tam jsou vlastně příběhy momentálně, co jsem našel například Kovyho, známýho youtubera a vlastně influencera, který zároveň popisuje svoje cestování. A opět je to o tom, že dneska jsem přečet jednu aplikaci a už mi to tam řeklo, hele, zítra bude, já jsem řekl přečet aplikaci, já jsem chtěl kapitolu, přečetl jsem kapitolu a už mi to řeklo, hele, zítra dostaneš další, tuhle tu dobu. A takže to seriálové čtení, je to odpověď Albatrosu na to, že mladí lidi prostě míň čtou? Je to částečně je to odpověď Albatrosu na to, že mladí lidi míň čtou, ale zároveň je to taky prostě nějaký hledání další formy storytellingu. Mm-hmm. My se hodně bavíme v práci o tom, že prostě storytelling je dneska v knihách, ale je taky, že jo, ve hrách, je prostě ve všech dalších jako formátech. A to seriálové čtení je dobrý do takový tý roztěkaný doby, jedete někde tramvají, někde čekáte, prostě máte nějaký prostoj a přijde ti jako 5 minut čtení. Mm-hmm. A to tě v tu chvíli jakoby naláká víc, než kdyby ses měl otvírat bichly, hledat, kde jsi skončil a prostě pouštět se do nějaký jako knihy jako takový. Takže je to takový to lákání lidí, že hele, chceš mít mobil v ruce, super, ale u toho si můžeš i číst. Takže máme tady pro tebe 5 minut čtení, to dáš, to je málo. Jo, takže jo, tak, jako docela mě zaujalo, jak rychle jsem přečet i tu první kapitolu Kovyho, takže hodně super. Hlavně opět StoryMe je zadarmo. Je. Je. To je taky fajn. Zadarmo. Je zadarmo. To je vlastně product placement úplně na houby. To ne, tak ne. Tak říkala si, že vy pouštíte ty aplikace, takže teď je pro vás důležitý, aby si to lidi vyzkoušeli. A zjistili jste, jestli to bude fungovat nebo ne. Přesně tak. Storky už jsou venku od loňského podzimu. A tam těch uživatelů se vystřídá už přes 30 tisíc, takže tam to fičí. StoryMe, to je na nějakých 8-9 tisících uživatelích. To je dobrý. Takže jako jo, a přijímáme feedback, jsme tomu strašně otevření a snažíme se to vypracovávat tak, aby to ty lidi bavilo, protože my nemáme potřebu přijít s něčím a pak jim nutit, že je to dobrý, ale dělat to jako trochu obráceně. Takže když si to stáhnete, tak nám dejte vědět, jo. Skvělý, takže Storky a StoryMe najdete na iOS a Android. Ještě jednou, Baro, díky moc, že jsi přišla. No, já děkuju. A děkujeme za sponzorování dnešní živé velké epizody. Je to hrozně příjemný, když takhle někoho můžeme přivítat ve studiu. Ráda takže jsem přišla, díky moc. A pokud vám to nevadí, to já bych tady možná vybral jenom 3 dotazy a pak půjdeme fakt dál. Jestli to je to v pohodě, já se zeptám tady týmu. Zdá se vám to v pohodě? Můžeme dát dotazy, protože lidi jsou ano. Já právě, jak tam už byla ta hra Lifeline, tak to je taky vyloženě o tom psaní. A tam byla i možnost třeba, že tam byly 2 odpovědi a ten uživatel si mohl vybrat. Plánujete i něco takového, že tam vyloženě budeme moct připravit třeba 2 odvětví a můžeme si vybrat a ten příběh bude třeba pokračovat trošku nějak jinak? Jasně, no na gamebooky se lidi ptají asi nejvíc, jako jestli to někdy rozšíříme do tohohle, do této podoby. Mm-hmm. A vzhledem k tomu, že se na to lidi hodně ptají, tak asi jako jednou jo, no. Tam prostě je to zase trošku jiný typ toho příběhu. A tak já vím, kdy Báru znova pozvem. Plánuju update, no výborně. No, ne, tam samozřejmě jde o to, že vlastně uživatelsky tvořený obsah musí mít nějakou relativně jako nízkou hranici, jakože ten práh. A tohle už je trošičku složitější na vytvoření.
ale my se tomu jako nebráníme. Máme samozřejmě spoustu spisovatelů, kteří píšou pro nás knihy a umějí to, takže bychom je mohli zapřáhnout i do gamebooků. No. Děkujeme Gardonovi, říká zaujat stahuji. To mimochodem psal o hodně moc lidí, když si šlo dekon stáhnout. Takže díky moc, to je tady podpora pro nás lidi, aby viděli ty, co se s námi kamarádí, že opravdu má smysl se s námi kamarádi. Tak, tak, ano, děkuji. A Daniels, jeden dotaz teda. Storky mi přijde jako opravdu cool nápad, něco, co se tady zas úplně nebylo. Aplikace sama o sobě se mi velice líbí, jen když chcete psát a chcete psát hodně kvalitní příběhy, tak si musíte zaplatit Storky Pro, což chápu, protože se vše musí něčím zaplatit. Takže to je takový spíš komentář o poznámkový, jako takový hezký. Oni sedmý. Vývojáři vůbec nechtějí pracovat zadarmo, to je problém poměrně, no. Fakt? Sakra, tak to děláme jenom tady. Ne, díky moc, Báro, ještě jednou a snad se ještě někdy uvidíme, doufám. No, určitě, uděláme takový update, abyste nás tady zase chtěli. To by bylo super, tak Gamebook, na to se těším. To bylo, měli jste to z první ruky, lidi. V podstatě teď už jenom stačí tlačit na Albatros. Teď už to musíme udělat, sakra. Teď si totiž nadchla teoreticky velkou sortu hráčů. Chápu, ráda jsem to udělala. A já doufám, že teď natchnu vás, protože máme přehled jedné z našich desítek soutěží. Jeden z našich desítky, ta čeština. Musím si procvičit Storky a Story Me, no. Tady soutěže. Díky spolupráci s Corsair pro vás máme další super předvánoční soutěž. Připravte si své bodíky, protože tentokrát můžou vyhrát celkem 4 z vás kvalitní sluchátka pro každou herní příležitost. Vyhrát můžete sluchátka Corsair HS35 s odpojitelným mikrofonem, který připojíte snadno do počítače, mobilu i konzolí. Dále máme HS45 Surround, vylepšenou verzi se 7.1 USB zvukovou kartou. Tím ale nekončíme. Vyhrát můžete i Corsair HS60 Pro Surround, která má navíc polštáře s paměťové pěny. A dostáváme se do finále s Corsair Void RGB Elite Wireless. Bezdrátová sluchátka s prostorovým zvukem. To vše může být vaše, pokud odpovíte správně naší otázku. Jaký minimální dosah signálu mají bezdrátová sluchátka Corsair Void RGB Elite? 8 metrů, 12 metrů nebo 20 metrů? Na pobědu najdete na našem webu indian.tv.cz/soutěže, kde je i soutěžní formulář, který je nutný pro účast vyplnit. Zúčastnit se jako vždy může kdokoliv, kdo žije na území České a Slovenské republiky. U závěrku a přesná pravidla najdete rovněž na soutěžním formuláři. Zvýšit svou šanci na výhru můžete za svou aktivitu na webu či aktivováním dalších vstupů. Čím dříve do soutěže vstoupíte, tím větší šanci máte. Vyhrají celkem 4 soutěžící, tak držíme palce. Více najdete na indian.tv.cz. Zpátky, dobrý, v pořádku, všechno v klidu, zvládáme. Díky mu, že jste vlastně přežili další naší reklamní vsuvku. Bára byla podle mě úžasná, mám hroznou radost, že to tak hezky vyšlo. Určitě se podívejte na ty aplikace, protože i nás zaujaly. To nebylo jenom tak, že se to vybralo jen tak na slepo. A hlavně to má fakt jako dobrý potenciál, zvlášť když do toho jde vkládat nějaký ty obrázky a zvuky, já si úplně dokážu představit. Tvojí fanfikci? Koho šipuješ? Ne, to vlastně má být od 13 let, ne. Dobře. Pojďme jenom probrat v rychlosti. Na začátku jsme zapomněli zmínit, že samozřejmě živ není Indian jenom z našich partnerských spoluprací, ale i díky vám. Moc krát děkujeme za vánoční dárky, které my bereme nejen v podobě zavináč téma, které nám píšete, ale i... také v podobě superchatu, který je spuštěný na YouTube. Takže... Na YouTube nám chodí prostě, že můžete přihodit nějaký takzvaný donate, který se nám tady objeví. Tak teď se budeme věnovat donatům. Takže píše nám Richard Vašíček, posílá 60 korun, moc děkujeme. A říká, že poslední showtime roku 2019, musím si vychutnat každou minutu, ne vteřinu, setinu. Jo. Já jsem chtěl ještě jednou dodat, že vlastně i když máte pocit, že třeba 15 korun, 20 korun, že já jsem viděl komentáře, že jako já vám nemůžu dát víc, to je v pohodě, my jsme rádi za každou korunu, i ta baterka blbá, která mě tady prostě byla placená z toho a moc si toho vážíme.
Takže díky moc. Další? Další je tady Drakuelo Archangela z Ichigo, který posílá 100 korun. Děkujeme. Děkujeme moc. Včera jsem si koupil Black Hole In, že byl ve slevě, tak doposílám zbytek peněz. Díky za vaší práci. Že actually, tohle to je fakt dobrý způsob, jak v podstatě obejít našeho publishera. Jo. Takže ty si doplatil sice, ale ty peníze jdou fakt nám. Takže dobrý, díky moc. A pak je tady ještě Lea 10, která posílá 200 korun. Děkujeme. Díky za vaší práci. Nemůžu uvěřit, že je to poslední showtime v tomhle roce. Strašně rychle mi to uteklo, jinak si to tady užijte a já odcházím do kina na Star Wars. Tak alespoň máte malý příspěvek. Jo, takhle morma do lidí je na Star Wars vlastně, no. Hmm. A prej je to dobrý. Prej je to dobrý, já se na to taky těším. Ty. Máme tady dneska dokonce jako Dupyho v redakci, který by se k tomu mohl vyjádřit, protože viděl už taky před premiéru. Dominik Točík, 69 korun. Všem vám přeji krásné prožité svátky a děkuji za další super rok s vámi. Ne, díky tobě. A zároveň přeji hodně štěstí a radosti do dalšího roku. Keep up the good work. Srdíčko. David Simon nám tady... Promiň, já jsem ti to zajal. Dobrý. David Simon nám přeje hezký Vánoce. My taky moc krát jako děkujeme. A přejeme si taky korun, hezký děkujeme. Vánoce. A mám další, hele, JJ, 50 korun, tohle je tak super reklamní pauza, myslí Báru, že jsem ochoten za ní zaplatit. Teď odešla. Měli bychom přehodnotit, jak to děláme. Možná moji existenci vůbec stavit. My samozřejmě vyřídíme pochvalu Báře, děkujeme. A ještě píše Future Life Official. On nepíše, to je super sticker. A super sticker se tak blbě implementují, že u nás si můžete, nemůžete, ale já vám přečtu referenci. Je to... Peer character dancing under the rain of confetti and taking his hat off to say you are amazing. To je úžasné. Děkujeme. Yeah. Jak to vypadá? Nevíme? Ne? Já se na to mrknu. No, my to nemůžeme ukázat, co? No, co nemůžeme. Se dá dělat, ale víte co? Já si dám nový předsevzetí do Showtime 2020 edice. Musíme implementovat. Flappyho obrazovku. Mm-hmm. Já už vím, jak to udělat. Oh. Já už vím dokonce, jak to udělat. Jenom jsem se k tomu půl nedostal jako implementací ještě dneska. Ani nepotřebujeme počítač navíc? Ne. Nice. Může to být v tom okně, co Flappy má a může to dokonce rozhodovat, kdy to bude vidět a kdy ne. To by bude si to rozhodovat sám. Co na to říkáš, Flappy? No, by se asi hodilo, co? Už. Jo. Máme dokonce i první příspěvek na vývoj od Rastera, 5 euro. Děkujeme. Děkujeme. Tady ta feature. Tak... Jo, hele. My máme Lucky Cam. Takhle to vypadá. Nice. Díky moc, to je dobrý. Such screen share, wow. A proč to vlastně nemůžeme vyřešit tímhle? Uděláme třetí kameru, která bude obrácená na monitor. Zoomnutá prostě. Koupíme kameru jenom kvůli tomu. Nemusíme kupovat, už máme. Ne, no. Už máme, no. Tak jo. Pojďme na další část a jak už jste si všimli, pro další část je tady vyměněn místo Lasufa Havlis. Čau. Ahoj. Havlis, si možná o tom ještě nevíš, ale tvá další existence tady je podmíněna tím, jak ti to dneska půjde. Nicméně, můžeš získat imunitu. Co pro to můžu udělat? Správná odpověď. Seš v prvním bodě na to získat tu imunitu. Je jen důležitá věc, na kterou jsme zapomněli. My to teprve vymýšlíme, takže musíš počkat. Okay. Ale obecně by mělo stačit podkuřovat někomu z nás dvou a třeba ti to jako udrží tady pozici. Máme tady hned od Rodrick F. Hustý svetr, Havlis. A všimněte si, děkuju. Ne, to jsem ukradl z práce, bývalý. Oh. Protože to není jenom vánoční svetr, ale to i herní svetr. A jestli pak uhodnete, co to je za hru. Vy diváci, vy... Snow Race 2013. Naše hra, ne? Nebo můj Santa Racer? Santa Racer. Tak je tam nějaký Ježíšek, ne, no Santa, a nějaký za ním chlapík. Počkej, má... není to Assassin's Creed, ne. What? Není to Hook and Blade? Já si myslím, že to bude nějaká pixelovka, ale... Není. Just Cosplay. Kdo to ví? Jo, Klimsa, to... Šo, hen tak mu dáme body. Hele, dáme mu body, je to Just Cos? Je to Just Cos. No tak dobrý. Takže Klimsa, Šo, hen má body navíc. Děkujeme, tak hezká. Tady byl někdo. Gratuluju. Yep. Přední malouky. Mimochodem máme od 40 korun od Michala Lela, děkujeme moc, zase super sticker a jedná se o peer character exacer. To je víc jdu na to. Forward to offer a cup of coffee. Já jsem ten YouTube zavřel. Dobre. Asi jste by hodně rozuměli. No, ono to je taky nějaká šťastná hruška. No, jo, no, ale něco se šálkem kafe. Jo, počít moment. No, já myslím, že to zvládneme bez toho. Sorry, přece jenom tohle to je pořád o novinkách. Jo, půjdeme na další část, takže mezi tím, co to budou hledat, pojďme na pád bohů. Godfall. Jo,
Já mám pocit, že poslední dobou máme samý hry, které se jmenují Fall něco. Hele, máš tady Greedfall, máš Lootfall, máš Godfall, máš Freefall, máš Titanfall, máš... Je to fakt častý? Fallen Order. Fallen Order. A to není jako v názvu, jakože tam bych to zrovna neřešil. Nicméně, Godfall je nová IP od Gearboxu. Pozor, to nejsou vývojáři, je to publisher, jak se mylně všude jako ostatní média jako mylně řekli, že to dělá Gearbox, ale ve skutečnosti to dělají Counterplay Games. Je to nové studio prostě pod Gearboxem, které je sestaveno z veteránů, kteří mají na svědomí God of War. Jo, přepneme si na ten, takhle vypadá. Já mám hrušku s kafem. Jo. Nice. A já mezi nimi dopovím to, že to jsou lidi, kteří dělali na Destiny 2, Diablo 3, včetně i karetní hry Duelist, kterou jsem teda doteďka neznal, ale... Já u ní slyšel alespoň někdy. Jo. Nicméně... Godfall byl zajímavý tím, že ho odprezentovali na Game Awards a vlastně to byla první hra, která má v názvu, respektive jakoby v endscreenu, že vychází na PlayStation 5, pokud si pamatuju. Až na to, že to taky není úplně fair řečeno, ve skutečnosti jako jedna z prvních her, která byla oznámena na PlayStation 5, byly hry od Ubisoftu. Vůbec ne. Ale tam to bylo jenom jako řečeno, že to bude na další generaci, ale nebylo to takový, to oni přichází byl, ne, oni bylo, že PS5. Coming to PS5. Jakože vyloženě to bylo oznámený tímhletím způsobem. Nicméně, fair, necháme Godfallu, první oznámenou hru, OK? A teď mě zajímá, co o té hře sakra víte, Já se hlásím. Ano. Dobře ty. Pochopil jsi to správně, ale tenhle systém. Hele, já jsem si o tom něco četl, nějak na první pohled mě moc nezaujala, ale čím víc jsem si o tom četl, tak tím víc mi přišla zajímavější. Je to v podstatě svět, který vychází z knih od Asimova, Isaaca Asimova, takže to je celkem zajímavý materiál. Aha, takže to je založený na nějaký jiný IP, jakože, nebo na nějaký věci. Asimova, byly tam spíš věci, které se jako týkají toho, robotiky? Já nevím. Nám řekne Havlis. Promiň, že jsem ti dodal skočil. Já nevím. Neříkám, že to je nějak jakoby licencovaný, ale je to inspirovaný teda Asimovo dílem. A gameplay se zase jakoby inspiroval u Monster Hunteru. Jo, co se týče třeba variety zbraní a důležitosti kombíček. Takže je to celkem zajímavý mix, který by mohl fungovat. A důležitý je ještě zmínit, že je to prakticky taková loot slasher hra, což znamená takový Borderlands s mečema trošku. Což třeba musím uznat, že takhle, když si zamyslím nad tím, že to je loot slasher, třeba není pro mě, protože já nejsem největší faninka loot and shoot her a nejsem největší faninka slasher her, takže třeba pro mě to úplně nezní tak zajímavě, ale je fakt, že když se podíváte na ten trailer nebo ten, který jsme viděli na The Game Awards, tak zajímavě vypadal. Jop. A mimochodem, velmi podobný ten slasher má, jakoby slasher část, má Warframe. S jednou klasou, za kterou jsem skoro okolností hrál já, když jsme připravujeme recenzi na Warframe, lidi. V roce 2025 bude. Ale připravujeme. Ale když jsme to hráli právě v partě, tak já jsem měl, nebo mám stále svýho Warframeáka, prostě tu svoji klasu, která je na blízko. A docela si užívám, jakým způsobem ten slashing funguje, takže dokážu si představit, kdyby to někdo zpracoval pořádně jako looter shooter, ale looter slasher, hlavně na blízko, tak by mě to bavilo. Jo, to by mohlo vypadat i docela hezky. Já si takhle představuju právě jako zabíjení nějakých opravdu těch bohů, že někde bych jako lezl po Poseidonovi nebo něco takového. Máš God of War, prostě no, nepotřebuješ hned bohy, ale... A tak Godfall v názvu? No. Chcete něco dodat, lidi? Terka zamyšleně? No jo, že mně se líbí, že zaprvé máte tři základní třídy, takže budete si moc asi, takže předpokládá se, že budete mít nějaký třeba speciální schopnosti nebo rozdělené schopnosti, takže to asi bude i o týmové spolupráci, protože můžete hrát až ve třech hráčích. A co mě ještě hodně zaujalo, že svět by tam měl být rozdělený nějak do pěti sfér a je to podle vlastně živlů, země, voda, vzduch. Což mě zajímá, jak to chtějí teda zpracovat. Vyjmenovala si čtyři. Já si nepamatuju ten pátý a nechtěla jsem se koukat do lůd. Pátý je spirit. Dobře, Havlis, za jedna. Děkuju. Ale příště bez vyvolání ne, jo? Pardon. Nevykřikuj. No,
Dobře, to jsme probrali tuhle tu věc. Je tady zajímavý, je tady Flappy Army a mě zajímá, jako jestli nám vysvětlíš referenci, co se děje v chatu. Já nevím, co je Flappy Army, můžete mi to vysvětlit někdo z chatu. Asi jsem tady začal nějaký Flappy kůl. Asi zavináč téma nestíhá, že? Já nevím vůbec, prostě co jde lidi. Taky nemám tušení. Jsme v pohodě? Všechno v klidu? Můžete jít na indian.tv.cz lomeno živě, nebo lomeno live, tam běží náš stream taky, pokud se díváte na YouTube, a tam můžete psát a sbírat body. Máme nově bodovací systém, když zapíšete zavináč téma, dostáváte body a experience body, abyste líp takzvaně těžili a měli pocit, že jste odměněni. A zvláště, když nám vysvětlíte, co je Flappy Army. Flappy Army, možná tady... přidat. Jako, já se chci taky přidat do Flappy Army. Co mám udělat, abych byl ve Flappy Army, Flappy? Já nevím, já chci být taky ve Flappy Army. Ale tak jako já mám giluismus, ty bys mohl mít Flappy Army, tak si to definuj sám, ne? Okay, okay. A všichni jdeme spamovat Flappy Army. Dobře. Já myslím, že už nemusíš přidávat. Ani. Ale můžu se dobře přidat, nech mě být. Dobře lidi, dobře lidi. Pojďme na něco, co musíme taky odspamovat. My tady musíme někomu zaspamovat jednu část. No to je jedno, to neřeš. Okay. Ale budeme někomu spamovat o The Game Awards. My vás s tím nebudeme dlouho zatěžovat, protože pravděpodobně už to všechno víte. A pokud byste chtěli dlouhou variantu, tak se můžete zpětně kouknout vlastně na náš živý přenos, kde jsme komentovali všech, co se dělo. Já to hlavně ani nechápu. Já jsem specificky do toho scénáře nedal vyhlášování. A někdo tady prostě úplně vzal všechno a prostě to tam narval. Díky, super, jako dobrá práce, jenom chci říct, že já to vyhlašovat teďko nehodlám. Já jo. Takže hra roku byla Sekiro, akční hra Devil May Cry 5, akční adventura byla Sekiro, ART, co je za krát? Art. Art, aha. Art. To by real control. Dobře, pokračuj. Já se bojím pokračovat. A ne, tak to ještě projedeme. Takže Community Support Destiny 2, Content Creator Shroud, Esport Coach, dobře, asi to není potřeba říct celý. Jo? Jo, je. Tak jo. Esport Event Local. Já jsem neřekl jo, jakože je. Dobře. Bylo pro tebe překvapení pro mě bylo, že to vyhrál Sekiro, samozřejmě. To bylo překvapení asi pro nás všechny. Jo. Tak, no až na to, že Lukáš ne, a to mě právě zajímá. Dokážeš nám, Lukáši, říct, proč Sekiro by mělo vyhrát hru roku? Já si myslím, že jako to, že Sekiro vyhrává hru roku, je v pohodě, protože to naprosto skvěle postavená akční adventura se skvělým soubojovým systémem, dobrým jako world buildingem a lore buildingem, grafický zpracování jako celkem specifický a všechno jako funguje. Mě to překvapilo spíš proto, že to je FromSoftí hra a je ten prostě ten skill bariéra tam je celkem velká, ta hra tě vůbec nešetří v tomhletom, i když je to přístupnější než zbytek jejich her. Mm-hmm. Ale právě já jsem čekal, jako mě překvapilo spíš to, že já jsem měl jako Sekiro pro mě byl jako druhý místo, já jsem čekal, že to bude spíš třeba Resident Evil, který mě přišel jako kompletnější věc, přístupnější věc, plus je tam nějaká ta nostalgie, takže jako spíš takhle, jako jsou to oběhy, kterým jsem fandil. Jakože zase ono mezi těma hrama, myslím si, že nebyl tak velký rozdíl, třeba Control se mi taky jako hra strašně líbila, ale tam zase Control mě nezaujala jako, jako celkově hra, ale spíš jako art stylem a tím světem a tak, takže jako je tam... Já myslím, že ta jako konkurence byla, mě by hrozně zajímalo, jaký byly ty maržiny mezi tím. Protože mně nepřijde, jakoby, že by byl hrozně velký rozestup mezi těma hrama, že by třeba z té pětky dominovaných byl prostě něco a najednou Sekiro, prostě to, já si myslím, že to bylo hodně vyrovnané. Běžně hodnocení, jako když máš nějaký ankety, které fungují online, tak právě mají ohromný rozestupy mezi těma hrami. Zde to bude trošku jinak. Oni samozřejmě se to nedozvíme, ale Game Awards v minulosti, když Jeff dával žebříčky, tak to bylo vždycky těsný. Protože to hodnotí nejenom lidi, ale právě i kritici jako takový. A tam ty jako častokrát nejsou jednoznačně rozhodnutý, které hře to dát nebo ne. Terko? Ne, já jsem chtěla říct k tomu jednoznačnímu, že si taky myslím, že třeba v rámci tady těch The Game Awards to fungovalo třeba jinak než minulý rok. Minulý rok jsme tam měli hlavně God of War a Red Dead Redemption 2 a troufám si říct, že dost lidí tušilo, že to bude jedna z tady těch her a oba tituly byly vážně silný. Tenhle rok mi připadá, pro mě to třeba bylo Death Stranding i Control, ale taky jsem si nebyla jistá, co to vyhraje. Death Stranding podle mě třeba měl tu slabinu v tom, že to nebyla hra pro všechny a není to hra pro všechny. Control třeba měl zase byla pro mě třeba hra, kterou já jsem si neskutečně oblíbila, ale třeba se o ní nemluví tolik. Podle mě nemá tolik hráčů, jak by se mohlo zdát. To je zase její slabina. Proto třeba si myslím, že v tomhle případě to mohlo být dost vyrovnaný, protože tam nebyl ten typický typická jedna hra, která by vážně vybočovala. Jo, super.
Já u tohohle z toho bych chtěl ještě okomentovat, vlastně mám podobný názor jako Burák, kdy on říká, že Red Dead 2, Resident Evil 2 by neměl ani vyhrát, protože by to nebylo fair, když se jedná o remake. To byla popravdě jako důvod, proč mě celkem překvapilo, že tam byl. Já vím, že je to jako hodně odlišný a hodně posunutý. Ne, to je úplně nová hra. To je fakt úplně nová hra. Není úplně nová. Máš tam jakoby stejný ale mají nový voiceover. Nemáš úplně stejný scény. Ne, úplně máš, ta je nějaký jako rozšířený v něčem, ale i tam byly vidět vlastně mnohé. Je to jako Jurský park a Jurský svět, jakože máš postavený hodně podobně ty světy, ale je to jiný. Já samozřejmě, teď já jsem nehrál ten remake, to víc ví Lukáš, ale podpoříš mě týhle myšlence nebo ne? No! Já si myslím, že zrovna třeba ty lokace, příběh, styl, všechno je velmi podobný. Ta hra je hodně věrná, ale co je úplně jiný, je gameplay. Což je hrozně zajímavý. Oni vzali prostě fixní kameru z Tank Controls a takhle. A to z toho udělali over the shoulder věc. Takže jakoby oni změnili úplně gameplay. Ta hra se hraje úplně jinak, kombat je úplně jiný, co je takhle jiný. Ale svět, postavy, design a tyhle věci jsou stejný. Napadlo mě možná lepší přirovnání. Pardon, omlouvám se, tak dobře, fajn. Lví král, animovaný a lví král jako 3Dčko. Oh. True. Chápeš? Jo. Je to věrný, ale ne úplně. Jo. No, chápu. A takže budeš to brát, že to nemá být hodnotitelný? Je to novej snímek de facto. Tyjo, a zcela popravdě se taky nejsem jistý, jestli zrovna jako Lví král by bylo něco, co bych asi jako chtěl potom vidět. Jako kámo! U Oscarů, jako film roku, nebo tak něco. Ano. Ale lidi byli nominovaný. Proč? Dobře, představ si, že jsi hráč, který nehrál původní dvojku. Já si myslím, že ta hra je v tom, to je prostě úžasná hra, i když si nehrál dvojku, protože prostě to stojí krásně jako samo o sobě a myslím si, že pokud, a je hrozně dobrý, že já si myslím, že když někdo nehrál tehdy starou dvojku, zahraje si tohleto, tak on je potom schopný projít tu dvojku líp, protože už to zná a jakoby ta hra je opravdu stojí dobře sama o sobě, že to nemá třeba tu hodnotu jenom pro ty nostalgiky, ale hlavně bude jako pro JJ, promiň, já ti nechám slovo, ale JJ jenom tady, já 3D Lvího krále neberu jako nový film, jenom jako update. Zajímavý, a promiň, Terko. Ne, pojď, já jenom, jak jsi říkal, jo, že Resident Evil 2, ta dnešní bude, jak jsi říkal, že si ji můžu zahrát i hráči jako nový, no, tak jako si myslím, že to pro ně hodnota. Jako je i přístupnější z toho důvodu, jak to vypadá, a že i ta hratelnost samozřejmě bude na úplně jiný úrovni, než byla tehdy. Takže podle mě oni do toho šli i s tím, aby nalákali třeba hráče, který ten původní díl minul, tak aby ukázali, že ten svět má pořád co nabídnout a je to fakt dobrá hra. Já si v tomhle ohledu ale pořád jako budu stát za svým, že si myslím, že prostě třeba na vyloženě jako tu hru roku to není. Protože já bych se ti vrátil k tomu. Ty to nevyhrála. Já vím. Takže co řešíme? Ale neměla by být ani nominovaná. To je i tady, jako jo, Jimmy PX. No počkej, jakože ten příběh je ale stejný. Sorry, a tohle fakt nemá vyhrát, ačkoliv je ta hra top. Tak jako rozhodněte se, jako víš co? Ne, já ti dám jiný příklad se Lvým králem, protože Lvý král byl releasenutý po 8 letech znova v takzvané speciální edici, ano. Která měla navíc 3 scény a to není to měla sem. Navíc nějakou jako písničku. Měla by to být film roku? Ne, to ne, samozřejmě. Jako a nebyla, překvapivě. Ne, ale změnili tam vlastně animace, kdy jakoby poledili kompletně jako grafiku, že by si mohl považovat za novou. Ale tady nepoledili grafiku. Ty znáš rozdíl mezi remasterem a remakem. Promiň, ano. Oni to nepoladili grafiku, ta hra fakt jako je od základu jako úplně postavená jinak. Ten gameplay, ten core gameplay je jiný. Jenom ta stylizace příběh je stejný, jo. A já si myslím, že u hry jakoby je to tak možná půl na půl, jakože u hry třeba jako gameplay tvoří velkou část. A to, do čeho je to za obol, nějaký to má kabátek, jako další věc. Já neříkám to vyřadit úplně, akorát udějte třeba pro to speciální jako kategorii nejlepší remaster roku nebo nejlepší remake roku. No, ale právě jakoby to vysloveně prostě jako finální hodnocení, třeba i teďko, když bude Warcraft 3 Reforged, tak si nemyslím, že by to měl být titul, který by se měl ucházet o hru roku. Zrovna Reforged, myslím, že to ani nemá ty ambice tohle udělat. Zrovna Blizzard má v minulosti to škatulkovat sám, že on to ani jako nepřihlásí do té kategorie, protože to nedává smysl. Ale zase na druhou stranu, vem to takhle, ty pořád nesmíš brát, jakoby je remaster a remaster, jako remake, je mezi tím hrozně těžký jako rozhodnout, určitě. Co je nová hra, co není. Například, jestliže bychom udělali nový Black Hole, představ si nový Black Hole a bude mít velmi podobný zasazení. Ale úplně nový herní mechaniky. A nebude to Black Hole 2, bude to fakt braný jako, že to děláme znova. Od začátku použiješ nový engine, nový modely, nový art, možná nový dialogy, možná i nový herce. Nemáš právo za tu všechnu práci být potom nominovaný?
Jenom protože už si jednou vydal Black Hole, tak jako nemůžeš znova, když se nejedná jenom o update, nejedná se o něco, je to v podstatě nové dílo. Reimaginaci toho díla. A jenom, že já, pro mě, jakoby, když je to vlastně je spojený, jakoby ten gala večer, nějaká podobná jako událost, tak bych čekal, že tam se ti budou opravdu objevovat hry, které prostě jednou definovaly jako tenhle ten rok, který byly prostě průlomový, který jsou sami o sobě jako prostě dostateční a nepotřebují se vázat jakoby k něčemu historickému. Prostě třeba jako máš Death Stranding. Jo. A Death Stranding tam byl nominovaný. Jo, takže byl nominovaný, ale tohle se jako myslím, že mít tam remaster, který se alespoň jako částečně něčím váže takhle jakoby na tohle starý, že to prostě není úplně jako to. Já mám jenom úplně to uhutí udělat takovouhle tu podkopávačku. Jo. Dobře, fajn. Mr. Gelu si myslí společně s váma, že by tam neměl být remaster Resident Evil 2. Dobře. Jaký jiný titul? Jmenuj jediný, který je místo to. Ako, počkej, máme tady hlasování. Ne. Hezky zapátej paměti a řekni mi, která hra ti utkvěla z té pětice tak moc, aby si nahradil v tom Resident Evil 2. Opomeň se říct Far Cry. Jo, takovou ti lístku. Far Cry se nedá, no. Dobře, pátrý dál, já ti dám. Hele, já jsem si tak jistý, že nenajdeš lepší náhradu. Že normálně, jako Dupy tady dělá takhle. Za chvilku budeš mít prostor, ale tak zařmi. Kingdom Hearts 3. Ne. Kingdom Hearts bych řekl, že ne. Natolik jako výsekový. Ne, hrál jsem kousek. Ne. Kousek. Prej Kingdom Hearts 3. To není desítková věc. Bavíme se o těch exceptional hrách. Žádný Outer Worlds je desítková věc? To tam je taky. Outer Worlds. Nedali jsme tomu 7? No právě, já to celkem schodil. Tak se ptám třeba. Je, jakože se, no. Existuje, ale ty jsi jako... Já ty se právě proprvížím se jako titulí vlastně, který tady byly. Já víš, ale... že bych ti to uznal, kdyby jsi aspoň vzpomněl, ty vole. Jako na nějaký třeba Metro Exodus. To jsem chtěla říct. Já vím, Terko, ty, já vím, ale tahle ta věc byla myšlená právě schválně na Gelua. Aby jako když teda tak hezky referuje, kterou hru, tak jsem chtěl, aby nahradil on sám ten Resident Evil. Jako je pravda, že jak jsi to popisoval, tak já už jsem byl tak zoufalý, že jsem přemýšlel i nad Beat Saberem a jakýma podobnýma věcma, který si taky nemyslím, že by tam měli být. Takže pohodě. Ano? Já bych měl věci. Já bych měl hru, která by si možná zasloužila nominaci, ale rozhodně nezasloužila vyhrát. To je třeba Days Gone, který si myslím, jakože zase to vizí a takhle bylo celkem cool. A potom možná, no zase to asi ne. Já nevím, jestli tam někde v Game Awards figurovalo Baba Is You. Byla v kategorii, ale bohužel nevyhrála. Nicméně chystáme recenzi lidi. Baba Is You. Zapamatujte si ten název, je to perfektní hra a bude se vám líbit. Stejně jako bude recenze na Untitled Goose Game. Ano, bude. A taky bychom se chtěli kouknout i na Disco Elysium, který vlastně byl velkým překvapením Game Awards a který jsme zatím v Indiánovi téměř jako úplně skipli a přitom to vyhrálo nejvíc ocení. Dalo by se dokonce říct, že ta hra vyhrála jako Game Awards. I my děláme velké chyby samozřejmě. Mm-hmm. Jako Disco Elysium je jedna z věcí, kterou se stydím, že nám se proklouzla. A ona taky ale pozor, vyšla krátce jako vyšla před chvilkou. Jo, to znamená, je tady chvilku, není to nic, tak velká ostuda. To větší ostuda je moje Anno 1800, já vím. Dostaneme se k tomu lidi. Už brzo. Pojďme dál, jo, můžeme dál? Nebo jsi rozhodnutý, chceš bojovat ještě za něco? Ne, to už jsem se dostatečně bych řekl, jako vy demonstroval. Demonstroval si, že Resident Evil tam nemá být. Beru to v potaz. Můžeme dál? Já si myslím, že asi jo. Dobře, další novinka. Tohle taky bylo na Game Awards, ale to, co se smetlo kolem Fast and Furious Crossroads, to je neuvěřitelná věc, protože na tom dělají částečně Češi. Slightly Mad Studios. Částečně, no pokud, teď se mi líbí, jak Havlis udělal, co? Ty nevíš, že Slightly Mad Studios založili a jsou Češi? Ne, já jsem vůbec jako nevěděl, že to, že na tomhle dělají. Takže... No, tak dělají to oni. A co je, vypadá to jako hra z roku 2015, 2014, což je problém. Na druhou stranu si říkám, že jestli má nějaká taková hra vypadat, tak právě pro značku Fast and Furious. Jako tyhle ty záběry vám můžou přijít ještě jako relativně dobrý, ale pokuste se zaměřit hlavně na obličeje postav, které jsou opravdu jako specifický. Ty jsou právě dobrý. No, jako ty to, si dobrý. Vin Diesel tam je takový hrozně divný. No ne, celý je to postavený na starším engineu a je to hra podle licence samozřejmě. A jedna z důvodů, co jsem se tak
pročítal, je důvod, proč ta grafika je taková slabší, je, že naopak přináší velké množství akce. A tím myslíme jako fakticky jako z hlediska fyziky. Takže tam aut, bude spousta výbuchů. Bude spousta výbuchů, i taková věc jako trezor, který táhnete na řetězu prostě silnicí. Může to být realita a Slightly Mad Studios na tom pracujou. Opravdu se jedná o enormní množství. Takže na jednu stranu ano, grafika je trošku v porovnání AAA segmentu hnusnější na dnešní poměry, ale gameplay to zachrání. Gameplay to má zachránit. Okay. A myslíte, že to jako kompenzuje ten gameplay? Já se bojím, aby, protože spousta hráčů dneska hodnotí bohužel hru vlastně na základě grafiky, protože to je to, co vidí první. Myslíte, že to jako vykompenzuje ten gameplay? Já nevím, jestli tohle dobrý, jako já nemluvím teď za sebe, ale obecně známe lidi a už spoustu lidí smedlo se kolem toho, že to bude špatný, že to je další hra, promiň, že to je další hra podle filmu a jestli to vůbec bude dobrý, když už teď to vlastně vypadá takhle. To neříkám já, to se říká obecně. No? Já z toho, co jsem teď slyšel, mě trošičku jako možná vystalo, že to vypadá takhle záměrně, že jo? Takže možná jako, že pokud je to jejich stylistické rozhodnutí, tak bych to... Když máš filmy, tak budeš mít bečkovou. No právě, ne, ale jde o to, že to, že, ne, že jestli to není něco podobného, jak stěžovací, že jo, že třeba, když půjdu hodně daleko, třeba jako pixel artovky, že jako ježišmarja, to nebudu hrát, to má za starou grafiku, nebo třeba, kdyby si vzal třeba Ion Fury, jako že ježiš, to nebudu hrát, to má za starou grafiku, jak možná třeba jako jim jde o ten, že chcou trošičku Lidlově vypadat třeba. Bohužel ne, bohužel tohle to je něco jiného. Máš totiž velký rozdíl při vývoji mezi stylizovanou grafikou, která je určená a poznáš to podle art direction jako takového. A pak, kdy vidíš, že jsou to nedostatky, ne z hlediska toho, že by to ty art designéři nechtěli, ale že nemají jak. Jako kdyby to byla nějaká komiksovka nebo něco podobného, prostě jako v cel-shadeový grafice, tak to asi chápu, ale tady je jasně jako záměr, že se víceméně jako pokouší dosáhnout nějaký určitý fotorealističnosti, jenom to de fakt blbě. Mě by docela zajímalo, jestli někdo z vás pořádně jako sleduje dění právě v sérii Rychlá a zběsile. Protože bych hrozně rád věděl, jak moc extrémní to teďko. Já už jsem pochopil, že u nějakých z posledních dílů se zachraňuje úplně jako polovina světa a čekám třeba teďko právě v tom nadcházejícím díle, který byl tak jako oznámený, jestli se dostanou s těma autama až do vesmíru třeba a budou se snažit ten Chevrolet, co já co to tam čekám je. Právě, že poslední ten díl, co teďko natáčej, bude o tom, že jako byl ten Indiana Jones čtvrtý, ne? Že to bude UFO, no, tam bude prostě a zletí to všechno. Počkej, do vesmíru potřebovali Teslu Roadster. No právě, to už tam je, že tu budou zachraňovat. No, ono to je, ale... yes. Protože právě v ní bude nějaká fleška, která dokáže zachránit nejenom celý tenhle ten svět, ale celou naší sluneční soustavu. A vždyť právě kvůli tomu jsou ty poslední díle vlastně hodně tak odsuzovaný, že už vlastně popírají, který gol je vlastně jako základy fyziky a jsou tam vlastně věci, které jsou doopravdy nereální a ví to i ten nejzákladnější divák, který se na to pomalu dívá. No, že vlastně ta série vlastně... Ta série prakticky začala jako dobře, nebo třeba já mám ráda třeba pátý díl a ten furt, ten už je tak, ten je taky takovej, už ten je hodně akční třeba. To je s tím trezorem ale, na dálnici? Jo, jo, to je ten s tím trezorem, ten je hodně akční, ale ten je zrovna třeba povedej. Ano, ano, ono už to právě podle mě i víc jako míří na to, že se to nesnaží hrát na jako vyloženě seriózní film, ale vážně to jde po té komedii, aby to byla komedie, aby to bylo akční, aby to jako nalákalo hodně lidí, no, ale na druhou stranu si za to schytávají celkem jako, no, hejt a... Jako, já si sám pamatuju, že tuším třeba první díl, který jsem ještě asi viděl, možná dokonce i druhý, takže to byly opravdu jako celkem uvěřitelný příběhy. Co? Ty drag racy a podobně. Tak tam bylo to, že jsem nějaký policajce jako infiltroval do tohohle z toho gangu, jenom to jak jako chtěl pozavírat a stal se jejich jako to... členem, to bylo docela hezký. Gardon říká, jak můžete takhle líkovat scénář. To jako, no, jsme prostě dobrý, no. Nepodepsali jsme NDAčko. Já jsem to podepsal jako... Takže v pohodě. Ještě Morgotson nám říká, že Disco Elysium vlastně vyšlo 15. října. Jasně, typicky to vyšlo před chvilkou. Já bych chtěl říct, že říjen je opravdu před chvilkou. Jakože, jestli pro vás, počkej, je pro ně říjen jako fakt, že už to před chvilkou ne, tak my se samozřejmě omlouváme za to, že některé recenze jako dodáváme pozdě, protože relativně chápu, že třeba pokud vy se jako zajímáte o nějakou hru, tak vy chcete mít tu recenze jako co nejdřív. Hned, no. A my se o to pokoušíme, ale v ten moment, když už tenhle to jako nestihneme, to krátký okýnko někde, jako týden po vydání, tak bych řekl, že už to celkem jako dost jde dolů, myslím, ale ne jako, že to jde dolů, ale já se nedokážu vyjádřit teďko, že pak už to není zase jako tak ožehavý, že to není tak starý prostě, no. Přesně tak, nebo takhle, když máte nějakou hru a ona vyjde, tak není to tak, že za měsíc je stará.
Mně se zdá v komentáři častokrát, to je starý, a říkám, kdy to vyšlo, minulý měsíc, nebo minulý týden, to je stará hra. Já chápu, že na vás v digitálním věku působí teď ze všech stran pořád nějaký informace, pořád máme 90 vteřin dvakrát do týdne a valí se toho faktuna. Ale to, že to vyšlo nějaká hra, třeba letos je nová hra, lidi, nová hra je Ancestors, nová hra je ano, nová hra je Anthem, stále je nová a ještě rok bude. Jsou nový hry. Stejně jako je nová Far Cry 5. Ne. Ta pokračování. Far Cry 5 je stále nová hra. Já bych jenom nerad, aby se stal zvyk prostě i v naší komunitě, že prostě pojedou a nebudou u toho myslet. Že z vás se stanou zombíci, který jenom hrajou hry nebo je mění úplně tím způsobem. Takže Greedfall je taky nová hra a upřímně řečeno, já už na ní mám 50 hodin a ještě ji recenzuju. Protože kromě toho, že hraju Greedfall, tak zaměstnávám celou bandu lidí, která mimochodem je tady s náma. Tak, děkuji. A ono se to nezdá, ale já chci recenzovat sám, i Gelu chce recenzovat hrozně moc her. Chceme to pro vás dělat. Naštěstí redakce nám s tím pomáhá, sami dva bychom to nezvládli. Například Terka teď má Planet Zoo, konečně. Je to hotový? Jo. Už je to hotový. Už je to hotový. Já potřebuji vědět, co zahrát. Tak si pust tu recenzi, Gelu. No ale ona ještě jako není hotová, to, jako z naší strany. Ona je hotová, je na cloudu. No to jo, ale ještě já jsem ji nespracoval, tak no to nevím, no, takže. Nicméně, prostě snažíme se být, jak říkal Gelu, co nejrychlejší. A když to nejde, neděláme to na schvál. Není to schválně. A není to tak, pozor, že pokud Indian, dokud Indian nevydá recenzi, tak je to nová hra, jak říká Dapo.cz. Není to pravda, já i sám rád řeknu, že je něco starý a že jsme to prošvihli. Například moje recenze na Overwatch, která vyšla po 3 letech až. Prostě stalo se to a dokonce si myslím, že zrovna u Overwatche byl typický krásný příklad, že to prospělo tých známce a tomu hodnocení, než když to vydávat přesně. Některé hry se dají zrecenzovat později, jako třeba Warframe. Nebo jako Paladins. To jsou hry, které, ať už když jsou live service, nebo jakým způsobem prostě fungují delší dobu, tak je jako relevantní o nich mluvit i později. Ano. U toho live o tom, co je stará hra, se můžete pobavit s červem. Ano. Ano, to tak jde. Ten vám ukáže, kam máš historii. Jako Ogisman, děkujeme za 100 korun. Nevidím problém v tom, že by nemohla být nominovaná. Tak či tak je to cool hra, to je ještě k tomu Resident Evilu. Jo. A ano, lidi, co jsou mladší, tak tu hru si lidi nezahrají. A tím pádem teď ano, takže proč by nemohla. Jinak vás zdravím z Brna. Ogisy, zdravíme do Brna. Nuda v Brně? Ještě není, protože běží Indian. A běží živě, jak z toho všiml ten vedle. A děkujeme za 50 korun, poprvé vás stíhám živě, moc rád koukám na záznamy. Díky. A děkujeme Thermopolisovi za 1000 korun. Děkuji za další úžasný rok a přeji celému týmu krásné Vánoce a šťastný nový rok i tobě, Thermopolisy. Díky ale ještě moc. Nekončíme, neboj, děkujeme moc za dáreček, ale máme pro vás taky ještě dárečky, takže vám to se vrátíme. A další dáreček jsme dostali i od Krtkina, ne, který nám posílá 500 korun. Moc děkujeme. Menší vánoční dáreček a díky za skvělý obsah. Prý menší, to jsou úžasné věci. Velký. Děkujeme moc. Zároveň chci ještě jenom, když jsme se dostali k těm recenzím, tak bych rád ještě řekl myšlenku a klidně prosím, neberte to teď, že to říká jako Fiola, že musím mít pravdu, klidně mě opravte, abych se rád o tom jako popovil. Je to jenom můj pocit. Můj pocit je, že když se dívám i na některý jiný tvůrce, nemyslím teďkom v Česku, i třeba jako Angry Joe, nebo když dělá ty normální, ne zlostný recenze, ale normální recenze a analýzy, nebo i třeba Mark Brown, jo, nebo prostě někdo, kdo analyzuje videohry trochu víc a dělá ty recenze, že se dá přeci přenést nějaká zajímavá věc, zajímavá hodnotná informace i třeba na rok nebo 2 roky starou hru a udělat jako recenzi dneska. A tak ono, my tohle to třeba asi jako můžeme mít i posunutý trošku z toho důvodu, že sami jako nemáme tolik času a dospělí lidi dost často nemají moc času jako na hraní, tak my jsme, já se teď jako těším na pár her, který si zahraju a je to opravdu jako rok, co vyšly. No, Lukáš k tomu měl? Já právě jak jsi říkal, jakoby, že se dá udělat do rozbor na hru i dneska, tak to mě připomnělo kanál od člověka, to jsme měli Lukas Rejsevik, který dělá jakoby většinou Years Later. A jeho asi nejpopulárnější video je jako Mass Effect Andromeda a Year Later.
a Neo má věci třeba po 10 letech, po 15 letech a třeba jde po sériích takhle. Hmm. A právě, že dává, on jde od předprodukce, produkce, potom přijetí fanouškama a takhle zhodnotí hru, má třeba hodinový video většinou na nějakou hru a jede takhle celý ten proces a dává to do kontextu herního vývoje té doby a herního vývoje třeba dnešního. Takže myslím si, že tohle je přesně ono, co se dá dělat a samozřejmě jako dá se krásně sledovat to, jak se jako herní vývoj posouval během let a jak se třeba přístup studií posouval, protože hrozně pěkně, jakoby on se věnoval i před produkci, což je strašně super, o tom, jak ta hra vznikla, jaký studio přišlo za jakým vydavatelem, jak, kdo jim co chtěl zafinancovat, anebo třeba hrozně pěkně, on teďka měl vlastně o Modern Warfare Call of Duty, a kde vlastně oni šli od té druhé světové války po tu moderní a že vlastně oni dávali návrhy publisherům prostě různý a třeba který publisher s někým poslal, s něčím poslal do háje, kdo zase něco vzal, takže jakoby myslím si, že tohle je skvělý a hodnotný obsah přesně to hezky, jakoby tohle. Lukáš naťuknul, moje myšlenka v podstatě je, že pokud ta recenze, byť třeba na rok starou hru, nebo třeba dám příklad na Greedfall, většina už ví, kdo chtěl prostě Greedfall, tak oni ví a ví asi recenze si přečetl od někoho jiného někde jinde. Takže jak ty lidi nedonutit, ale zaujmout tím, aby se na to podívali i teď. A já mám pocit, že alespoň se snažím plnit tu roli tak, že vždycky do té recenze dávám něco, co přesahuje jenom tu hranici, že hodnotíme dílo. No. Tam jsou informace a rozebíráme a to děláme všichni v Indianovi, za což moc děkuju redakci, že se prostě takhle profiluje a že se snaží analyzovat ty hry důkladně a vždycky najít nějaký další téma, aby to recenze nebyla jenom o to, jo, hraje se to takhle, je to tohle, má to tuhle grafiku, čau. My se snažíme opravdu, když říkáme analýzu, tak snažíme se to analyzovat, takže... Mně se líbí, jak se k tomuhle z tomu váže vlastně ještě jeden superčetový příspěvek od Skarobova. Děkujeme za 5 euro. Děkujeme za super rok a těším se na další. Jiná otázka. Můžete každý za sebe povědět, na kterou recenzi na Indian kanále jste za sebe nejvíce pyšní? Oh. Tak jo, začne Terka. Musím jenom jednu, no? Můžu aspoň dvě. Jednu. Nejvíce pyšní. Nejvíce pyšná. Pravděpodobně asi z výběru svých recenzí. A, asi tak. To by mě nenapadlo. Za mě asi Metro Exodus. OK. Metro Exodus. Luky? Tak asi s čím jsem si dal nejvíc práci a fakt jako jsem chtěl, aby to bylo opravdu dobrý, tak to byl ten Sekiro, no. Protože já jsem na tu hru čekal hrozně dlouho, že jo. A už jsem si říkal, ty brďo. Musím se fakt jako ponořit, podívat se a... Ale jsi to má hodně těžký. No jasně, protože mě teď vyšla teprve druhá recenze na Indiana. takže asi to bude ta první, což byl John Wick Hex. A na tu druhou moc hry nejsem, protože jsem se s ní hodně dlouho piplal a vyšla dost opožděně taky, ale to? Už to někdy hodí. No. Jak to bylo u tebe? Já bych to rád mohl referoval jenom jako, že nevím, jestli jsem nejvíc pyšnej zrovna na tu, kterou chci říct, no. Ale v tomhle roce jsem jako nejvíc pyšnej na Death Stranding, protože si myslím, že se dokázal, nebo jsem dokázal, aniž bych vyspoileroval tu základní myšlenku, popsat, o čem ta hra je, jo. Ale svým způsobem Anthem, ale to už porušuju to pravidlo, ale Death Stranding víc. Kdybych si měl rozhodnout mezi nima, tak si myslím, že Death Stranding, na tu jsem nejvíc pyšnej. Já mám v tomhle z toho hledu jako pocit, že jak se redaktorsky jako trochu posouváme, tak že víceméně asi víc vážím těch věcí, které dělám teďko, než toho, co jsem prostě jako dělal někdy před třema rokama. Takže i třeba teďko právě jako by moderovaný recenze, se kterými jako začínáme, považuji trošku prostě za víc než ty standardní. Ty jsi ještě neměl moderovanou. Já moderovanou ještě žádnou neměl. Budeš mít teprve. Teprve budu mít možná u některých... Sinking City, co? U Sinking City bych to asi jako měl udělat. Jenom ne? já nemám resty jedinej tady. Já jich mám taky dost a dokonce jako některý z nich se právě pokouším plnit, ale je pravda, že určitý z těch věcí jsou menší tituly, u kterých nevím, jestli bude chtít dělat moderovaný. Tam asi ne, no. Jestli bych chtěl ale hovořit za sebe, tak Crossroads... To jsem ještě neudělal. To je můj rest. Ty jsi vyspoileroval, takže můžete se těšit na sakra super recenzi Crossroads Inc. Ale Children of Mortable, recenze, se kterou jsem si dával docela dost záležitá, kterou jsem měl i trochu problém napsat a vypikovat, co je vlastně jakoby pro tu hru důležitý. Aha. Ale je tady možná jedna věc, kde bych se skutečně trochu do historie podíval. A protože mně se hrozně líbilo, když jsme s Killerem dělali společnou vlastně recenzi ve dvou lidech a dělali jsme na Hero University. Právě tím,
protože kolaborovali vlastně tím, že jsme si to jakoby napsali dohromady i ten scénář a střídali jsme se jakoby po těch odstavcích a oba dva jsme se tam navzájem jako dopisovali československy jednotlivý pasáže. Tak to se mi líbilo, jak je dostám. Na to jsem možná asi zatím nejpyšnější, dokud to něčím nepřebiju. My se samozřejmě zeptáme ještě v průběhu dnešního večera dalších našich návštěvníků zde v Showtime v rámci redakce, takže jak se bude měnit gauč. Možná by bylo záhodno spustit pomalu hlasování, kdo má jít z kola ven. Já bych to možná udělal trošku spravedlivý tentokrát, protože jo, někdo tam říkal, že je blbý, že tam v tom hlasování nejsme i my dva. Já se odmítám, já to nechci zjišťovat, já nechci mít zkažený Vánoce tím, že mě lidi vyřaděj. Já bych s tím protože já nevím, co bych dělal. Potom. Ono je výhoda, že mi do toho hlasování... Kam bych šel? Já prosím potřebuji zůstat tady ještě hodinu. A do toho hlasování se nevejde tuším 5 lidí, takže tímhle s tím jako jedno safety místo tady. Ale já tady tě chci tady taky. Já jsem si já právě říkal, že já bych se jako nechal vyměnit, ale že já bych si stejně šel sednout na ten gauč. Jako. Je takhle. A to, že byste jako víceméně jako nic nezískali. Něco mě napadlo do dalšího stupu. Ano. Protože ten gauč vypadá pohodlně. Je, by to mohlo být lepší. Možná. Nevím. No, i když ty židle od Connected. Dobře, pojďme ještě na jednu novinku. A na Game Awards se objevila taky velmi zajímavá informace, a to od československého vývojářského studia Beat Games. A to je spolupráce s kapelou Green Day. Ano. Yeah. Jsou to nové mapy, Music Pack už je k dispozici. Tohle to jsou moje záběry z hraní. Ne, kecám. Dosti to šlo. To je prostě trailer, ale v zásadě společně s tím Music Packem přišla do hry a pozor, to je velmi důležitý, nový mod a ten už jsem hrál a ten tady máme puštěný. Taky bych nesměl přeskakovat všechno, počkat, už to bude, tak. Tady je to mod 360, který funguje jenom na některé písničky, ne na všechny a pouze v expert režimu, takže máš jenom jednu obtížnost, expert, jo? A pointa je, že se otáčíš do 360 stupňů opravdu kolem do kola. Počkej, je tohle vhodný vůbec hrát jako na těch klasických headsetech, kde jsi zadrátovaný? Ne, musím říct, že nedokážu si to představit na HTC Vive, ale já mám doma teď ten Oculus Quest a na něm je to skvělý. Jakože opravdu máš volný pohyb a je to paráda. Obzvlášť ty, to, co já ale objevuju na Beat Saberu a obecně tom týmu, je, že oni jak spolupracují s dalšíma lidmi z komunity, tak vlastně i na těch tratích, které potom jako bicíkujete, tak v podstatě dělají tanečníci. Ale ty do toho opravdu můžeš tancovat. To není jenom o tom, že jako macháš rukama, ale opravdu máš připravený kreace, kdy opravdu do té hudby se můžeš hezky vrdět. A... ale a když to vlastně si hrál právě v tomhle 360-kovém režimu, přišlo ti to vůbec? Všim si z toho, že to hraješ v tomhle režimu? Je to něco jiného. Já mám totiž pocit, že to vypadá jako natolik přirozeně, že dokonce tím, že vidíš některé ty kostky tím, že se neskrývají za ostatní, ale vlastně vidíš dřív, protože jsou jako v jiné části obrazu. Je to těžké. Jestli to není jednodušší. Tečím na to. Teď máš třeba dvě rozdělené tratě. Ono zrovna tady na té skladbě se toho blbě popisuje, ale třeba je tam Radioactive od Imagine Dragons a ta je šílená sama o sobě, kdy prostě se ti rozděluje ta trať třeba na tři a ty opravdu musíš třeba přes tři rychle udělat vlnku rukou, jo? Jakože děláš takový... Je to, jako, hele, dá ti to zabrat. Je to, nezapomeň na to, že ta 360-kový mod je expert obtížnost a ona počítá s tím, že tu skladbu už znáš velmi dobře. Nicméně, pozor, pro HTC Vive a další jakoby zařízení, které nemají tolik volnosti kolem dokola, je tam 90-stupňový mod, kdy ty tratě jsou ještě udělané úplně stejně, ale jenom směrem dopředu. Takže vlastně máte tři koleje, jo? Nebo čtyři maximálně, myslím, že se to dá nějakým způsobem čtyři, dostal jsem opravu. Nicméně, jo, je možnost i s nima hrát, takže nemusíte se bát, pokud máte náhodou tu hru a máte VR-ko, můžete to zkusit, mimochodem i pro PlayStation VR. PSVR by to mělo podporovat taky. Tam takže je alespoň ten výsek, no. Jo. Tak jo. Tak gratulujeme Beat Games, mimochodem odkoupilo je Facebook, znamená jenom připomínáme, celá masakr, no. Masakr. To je takový jako... Stalo se z toho vlastně jako jedna z největších vývojářských jako studií na světě? je to zajímavé, že vlastně asi jo, ne, stalo se z nich jedno z nejdůležitějších VR vývojářských studií na světě. A stále nezávislý. Co? Že u VR-ka asi jako není jedno z, ale asi tam ten tu špičku mají. Jako, no ano, to teď už. Potvrdili to i na Game Awards. Jo. Takže Beat Saber, to je všechno. Chcete k tomu Beat Saberu něco dodat, redaktorská skupina?
Já si myslím, že Beat Saber byl prostě ve VR-ku úplně, že jo, jako pořád hrozně oceňovaná hra, pořád všechno mělo super boží. A oni k tomu ještě přidali, jako. A myslím si, že tohle je celkem jako dobrý update, dobře to rozšiřuje. Takže sakra, wow. Oni prostě mají, oni ne, že jsou nejlepší, oni ještě si zvětšou náskok, jo. Hlavně je to prostě, ten gameplay je vlastně svým způsobem jednoduchý v tom základu, ty mechaniky jsou jednoduchý a hlavně vám u toho taky nebude špatně, to vám můžu potvrdit, protože já jsem člověk, který má někdy jako motion sickness, ale třeba u Beat Saberu vůbec, na to můžete prakticky zapomenout tím, že stojíte na místě a je prostě úžasný, co s tím jako dokázali udělat a pokud jako přemýšlíte, jestli bych měla říct, pokud bych si koupila třeba já osobně jako virtuální realitu kvůli Beat Saberu, já si myslím, že to za to upřímně stojí. Mě by jenom zajímalo, jestli prostě Jan Ilavský a spolu budou mít i možnost jako zaměřit se i na jiný hry. Asi teda ne, protože já sleduju toho Janka na Twitteru a on opravdu jako je továrna na nápady. Já bych nerad, já se s Janem znám, to lidi vědějí. Mm-hmm. Já jsem se ho ptal něco podobného. Mm-hmm. A fakt mě zajímalo, říkal, hele, teď do konce života děláš jenom Beat Saber, že jo? Music Packy. A on říkal, neboj. Takže to je jediné, co prozradím. Nejspíš ne. Nejspíš, jo? Nevím. Já nechci tyho hlavně udělat nějaký průser, jo? Takže prostě neříkám nic, jenom si, takhle, budu spekulovat. A myslím si, že přesně jak říkáš, Havlesi, kluci, ať už já nebo Vladimír, nesmí být zavřený v kleci. I to je důvod, proč vlastně Facebook, respektive Oculus, nevlastní to studio, jakože vlastní je, ale dává jim volnost v rozhodování. Takže oni nemají exekutiva na sebou, ale momentálně, pokud jsem to dobře pochopil, se zpovídají vyloženě Facebooku jenom na úrovni toho, že mají nějaký svůj plán a prostě tak, jak to je, ta firma, jak byla postavená, ta Beat Games, tak můžou rozhodovat o tom, jakým způsobem budou další updaty. Že, jak jsem pochopil já, spíš je tady Oculus Studios od toho, aby jim pomohlo dostat ty jejich nápady rychlejc jako hráčům. Jo. Ať to může být prostě více hudby, nejspíš licence, to hlavně ty licence. No rozhodně na zjišťování jako licencí tohle to je pravděpodobně silnější hlavně, než Beat Games. Ale hlavně mají evidentně, to si myslím teda, mají půl vývojářů z celého světa otevřený, co jim prostě sežene podle mě Facebook. Nebo tak bych to čekal. Čekal bych od Facebooku, kdyby mě koupil, tak řeknu OK a sežeň mi teď tyhle ty vývojáře, potřebuji 60 vývojářů a budou dělat na tomhle. A oni půjdou a jasně, seženeme prostě a pošlou tě do Prahy. To si myslím, že tak bych čekal, že ta spolupráce má být, ale pozor, tohle nejsou oficiální informace, nic dalšího nevím. V tomhle ohledu možná ještě uvidíme, co nás čeká od Facebooku dál, protože si nejsem jistý, jestli třeba i oni se nebudou chtít jako na VR zaměřovat jako víc a jestli náhodou právě Beat Games není jenom část jejich velkého plánu. Jo. Nicméně, jak jsme skončili s tím hlasováním, já se úplně bojím zeptat. Chlapi. Tak. Tak, come on. Populární možnost je, že máte jít ve dva na gauč, což je dobrá možnost. Dobře. To ale je blbý, protože to musíme vyhodit dva lidi z gauče. Lol, jak to vede, oh yes. To je dobrý. Největší šance na přežití má Terka. To je na ní. Řekněte si. No, víceméně to probereme za malý moment, protože teď se podíváme na další téma. Máme druhé téma, dneska to je dlouhý showtime. Jo, tohle jsem si pro vás právě připravil přímo já. Je to pak super, středověký GTAčko. Ne GTA, GTAčko, jako GTH. Grand Theft Horse. Oh, ano. Jo. Období temného středověku nás zavádí spousta her. Většinou to bývají nějaké RPG okleštěné odraky, strategie a nebo nějaké tahovky. Dlouhou dobu se ovšem tomuto období historie vyhýbal jeden z žánrů nejslavnějších a nemyslím na nic jiného než na městské simulátory padouchů. Tak tomu alespoň bývalo doteď, než Jutsu Games přišli s trailerem na středověké Grand Theft Auto. Promiňte, spíše Grand Theft Horse Rustler. Dle autorů se hra zatím nachází ve velmi rané pre-alfa fázi vývoje, přesto se ovšem nestydili nám ji ukázat a to je dobře. Rozhodně si totiž nemůžeme stěžovat na mdlost, jakou nám předvedl postal. Mladší hráči by mohli být zmatení, proč používáme slovní spojení GTA a hra je přitom viděna z vrchu. Oni totiž první dva díly této známé série byly viděny také přesně z tohoto pohledu a Rustler na to přímo navazuje. Hlavním hrdinou je zde mladý hololavý výtržník, v jehož kůži budeme sbírat výpalné, krás koně, hledat svatý grál a samozřejmě poslouchat maminku, protože to se prostě musí.
Tam, kde se dnešní gangsterky často berou až příliš vážně, přichází Rustler s ostrým vtipem, šíleností a popkulturními referencemi. Sám jenom doufám, že na mne v první hodině hraní nevystříleli vývojáři veškeré své náboje a že i finální verze hry si udrží podobné tempo zábavnosti. Samotné krádeže koní, jejich sprejování, mlácení krav a nebo decimování strážců zákona je totiž sice zábavné, ale také dokáže docela rychle omrzet. Za to ovšem pravděpodobně může pouze omezenější arzenál. Zatím totiž můžeme ostatním ubližovat pouze rukama, klackem, koněm, mečem, kuší a ještě čtyřranou kuší. V traileru jsme ovšem viděli i trebuchet a s tím by teprve byla sranda. Týmu Jutsu Games tedy budeme rozhodně fandit v dalším vývoji. Nápad chytili dobrý a zjevně ho dokáží pořádně zprodukovat. Za sebe ale jenom doufám, že ve finální verzi budou i pro sérii GTA tolik oblíbené cheaty. A teď schválně, napadlo by vás, jak v této hře můžete přeladit rádio na jinou stanici? Jsme zpátky, milí diváci, a pokračujeme v našem showtimeu season finále. Mezi námi je někdo, koho neznám. Co tady děláš? Proč tu jsi? Eri. Já nevím. Já tě neznám, promiň. Můžeš se nám představit, jo, Eri? Jo, kdo jsi, Eri? Tak, já jsem Eri. OK, a jak dlouho jsi u Indiana? Ani ne půl roku, hele. Tak, to je důvod, proč tě málo znám. Hmm. A teď se ale hodně seznámíme takhle. To jo, no, jako mezi váma to je... O sobě. No tak... Přijel jsi odkud? Já jsem, no, jsem ze Zora a teď jsem přijel do Prahy. Ze severu? No, ze severu, no. To je Liberec nebo Polsko? Ne, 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 tam... Maďarsko? Schomutová, tam jako, znáš seriál Most? To je skoro jako Maďarsko. No, tak, no, ve svým podstatě ano, jako, to mám volit tam stejně. Jo. Jako, nechci nikoho urazit, jo, ale... Jinak, milí diváci, samozřejmě vidíte, že jste mohli rozhodovat v našem hodnocení nebo hlasování o tom, kde máme sedět. Já chci jenom říct, že Fiola není spokojený. Já taky jako si tady připadám poněkud jako zvláštně, ale uvidíte, co naše nová hlavní moderátorská dvojice teďko předvede. A prosím, kat na ně, protože to je velmi důležitý, abyste je viděli. Tak konečně jsme se dostali z gauče sem. Lasov získal jeden život navíc, takže jsem holku vrátil. No, nevíme, to, nevíme, jak dlouho přežije. Ale je to momentálně jenom boj o přežití, taková první jako šance na to, abych se vykoupil. To je dobrý, nerozkecávej se moc, prosím. Ty, to je skoro jako, kdyby tam seděl Fiola. To je skoro jako, dobrý. Pokračuj dál! Jo, dobře, dobře. Nás mají vyvolávat. Tak pokračuj, Terko. Jo, nás musí vyvolávat. Tak co je dál ve scénáři? Takže. No. Se dostáváme k naší druhé novince, čímž je Hellblade 2. Na The Game Awards nejenom, že jsme se dozvěděli spoustu novinek jiných a spoustu a se tam rozdalo cen, ale oznamovali se tam i hry a mezi nimi byl i Hellblade 2. A jelikož troufám si říct, že to potěšilo vlnu hráčů, protože Hellblade, jo, Lukáš nám už tady tancuje, kdybyste ho mohli vidět. Jenže nemůžete. Ale nemůžete, protože odešel. Už můžete. Nicméně Hellblade první díl natchnul vlnu hráčů a druhý díl měl, má dokonce tu poctu, že by to měl být takový možná launch titul na právě zmíněný Xbox. Jako ta hra minimálně vypadá sama o sobě dost zajímavě. Já jestli jsem pochopil správně. Nemáš se hlásit? Mám tě vyvolal, otáhl. Mě by zajímalo, jestli náhodou neznáte Hellblade 1, protože mě zarazilo jakoby informačně o téhle hře, že tam by měla být nějaké jako zaměření na psychickou poruchu. A to je, hrajeme jako psychickou poruchu? Samozřejmě, nebo? Že známe Hellblade 1, jsme zkušení redaktoři, takže... Hellblade 1 samozřejmě je známý hlavně tím, že se zaměřuje na... Nebo že hlavní hrdinka trpí psychózou a v hlavě má hlasy, což je vlastně i prakticky zpracovaný v té hře. Škoda, že tu nemáme Lukáše, který tu hru recenzoval, že ano? Jí k oblihu. Necháme ho dojíst. A tím byla právě zajímavá, že přinesla trošku jiný gameplay a zajímavější a troufám si říct, že ve druhém díle s tím samozřejmě plánují pokračovat a o tohle toho se nechtějí nějak vyloženě vzdalovat. No. Jo, už jsi zase domluvil, dobře. Ne, tak já nevěděl, že mám pokračovat. A teď jsi mě tak zaskočil. A samotná ta psychóza byla vlastně v tom gameplay i využitá, že ty hlasy vás jenom neotravovaly, ty hlasy vás i radily, někdy vás zrazovaly. A bylo samozřejmě na vás, jestli jste jim věřili nebo nevěřili. To zní docela šíleně. Co si o tom myslí Krauchar na Gauči?
Já jsem se nehlásil. To je škoda, ale já musím říct, že Senua Sacrifice získala řadu ocenění právě i na základě toho. Nicméně byl to jeden z dalších titulů, takhle. Od Ninja Theory to byl titul, který se nepředpokládal a byl zmiňován častokrát i námi, že se jedná o AAA indie hru. Je to typický příklad toho, že Ninja Theory nebyly nikdy indie, a teď šli indie právě samostatně s Hellbladem. A je fajn, že teda obloukem se vrátili do AAA, protože je koupil Microsoft. Je to Ninja Theory vlastní Microsoft. A proto Hellblade 2 je vyvíjená pro nový Xbox, jenom Xbox, a zároveň pro PCčko, exkluzivně. Jak to tady má být, ale vlastně jako ten indie pohled, protože tohle to opravdu jako nevypadá ani, že by to mělo indie základy. Že jako oni si to zaplatili sami. Studio, nebo... Ne, Ninja Theory dělalo hry pod častokrát dělali... Ale bylo to trochu větší studio, jako by... 15 lidí, no. To ono se hodně šrinklo, jakože zmenšilo. Oni byli velký vývojáři, měli prostě stovku lidí, jo, a potom Ninja Theory udělalo, já nevím, co přesně udělali, nějak se jim nezadařilo. A na prosím? Enslaved. Jo, Enslaved, na kterým hrozně moc teda oni prodělali. Ne oni, ale prodělali publisherovi. Takže vlastně Devil May Cry, ano. Tady ještě mám nápovědu. Když tak by do toho tolik nemluv, jo? Já to zvládnu. Děkuju. Nejseš můj hlas, já tedy jsem kompletně nečílenej. Jo? Já nejsem Senua. Shenua. Senua. Senua. Nejsem Senua. Ticho buď. Ne. Dost. Stačilo. Co? Pokračujem? Co pak, Eride? Boj se! Jseš na jednom gauči s Milou a nemůže to být lepší. A jako já se bojím, jakože ty jsi na tady a jako, proč jsem vlastně... Hrál jsi Hellblade? Teď jsem si těla vlastně jako co si myslíš ty o Hellblade? Dobrý, tak ty musíme to řešit. Mě to vůbec, jako, mě ta hra úplně minula. A láká a viděl jsi alespoň třeba ten ne, mě to vůbec jako neláká. Výborný konstruktivní názor. Děkujeme. A ty zaznamenal jsi ten právě jako trailer na jo, jako na tenhle, jako zaznamenal jsem to, zaznamenal jsem tam... Video ne, že jo? To je pravda, jako... ale zaznamenal jsem tam hlavně, jak jako tam máchá tím obličejem. No. A jako děsí mě to právě. Tak ta hra je trošku děsivá vzhledem k tý, vzhledem k tomu, jak je tam vyzobrazovaná ta porucha jí, nebo ta psychóza právě, tak je udělána. A myslím si, že ten druhý díl má být vlastně ještě víc děsivější kvůli tomu zasazení a obecně kvůli tomu, kolem čeho se to bude točit celé. Já myslím, že vlastně jednička se to týkala hlavně schizofrenie a toho, jakým způsobem prostě ovládá člověka. Mně se líbilo tematicky, že dokázali tu schizofrenii popsat vlastně způsobem, že to je jako nepřítel, jako nějaká entita, proti který bojuješ. Že to je typický záporák. Jenže ty se dozvíš v průběhu toho, jak hraješ, že ten záporák seš ty sám de facto, jo? Že to je prostě v tvý hlavě. Je to zajímavý. Tohle to říkám jenom, co jsem pochytil z toho, když jsem sledoval gameplay, já jsem osobně Hellblade zatím nehrál, ale chystám se na to, lidi. Mám to v knihovně. On by tam měl být ještě nějaký jako mytologický podtext, jestli u toho chápu, že jako by ta Senua se snaží zachránit, myslím, nějaký jako manžela z podsvětí nebo něco takového. A je tohle, to mně přijde jako docela lákavý zařazení, takže. Takže tak. Měli bychom to vyzkoušet. Jinak Radim M říká, že Terce to docela jde to moderování, jestli nechceš zkusit Short Time, tak ty si asi nekoukal na Short Time. Já už jsem v jednom Short Timeu byla, teda s tím jenom v jednom. I v Show Timeu? I v Show Timeu jsem byla, 4 hodiny to má přibližně. Přesně, táhla to se mnou celou dobu, tyjo, takže... Radek Hajda říká 500 korun, jste super a užijte si Vánoce. Já si například klidně se radostí zahraju přes Vánoce The Longest Journey se zastaralou grafikou. Máš u mě velký plus, kdybych ti mohl dát body, tak ti dám body klidně jenom z toho, že to je sice nefér, ale dám ti je. Nemůžeš ho víckrát vyvolat? Můžu. A já myslím, že to Bůh zařídil, že to nepůjde fungovat. To by mělo být 50 bodů. Počkej, teď, tak. Dám mu to 50 bodů? No, 10, myslím, že je 10 bodů za každý, co? Mně se líbí, jsem napsal World Wars. Tak prej super chaty se do toho nepočítají. A jo, to není vlastně účet. No, Radku, zapiš ještě jednou. Dobrý. Mně se líbí, co napsal World Wars, že by se prej Fiola a Gilu měl hlásit. Aha. Já se hlásit odmítám. Já to nebudu dělat. To nebudu. Já se klidně hlásit. Nechci. Tak to... Ne. Nebudu. Ticho tam. To na poznámku tohle už. Teď mluvíš, jo? No. Rod se obrací. No tak jo, tak pokračuj.
Co máme další novinku? Ha? Další máme o Fortnite, že tam přibyl speciální Star Wars event. Ano, protože na The Game Awards jsme se nedozvěděli jenom o Hellbladeu, ale dokonce jsme se tam dozvěděli o něčem mnohem lepším, a to je skiny Star Wars do Fortniteu. Myslím, že k tomuhle má hodně co říct Phil. Nehlásí se, ale já vím, že to chce říct. To už se hlásí. Krauker? Sím. Ano? Sím. Ve Fortnite je právě teď speciální event se Star Wars. A můžete hrát za Jedi nebo za City, to si můžete vybrat. Tam občas padají světelný meče a vy je můžete zvednout. Ale hlavní, teď vidíte záběry ze speciálního eventu, který právě byl takovej jako in-game prezentací nové scény ze Star Wars. Jak se jmenuje ten díl? Rise of Skywalker, ne? Jo. Rise of Skywalker. 9. Kde tedy, jak jsem si to četl a studoval? Poraď mi. Rychle k věce. Ne. Žádný napovídání. Okay. Musel by mě vyvolat, víš. Jedná se o bezprecedentní příklad toho, jak Fortnite spojuje další značky do videoherního průmyslu. Vlastně v roce 2018 Fortnite udělal něco podobného, 2017, když vlastně vyšel, to byl jeden první, tam to dělal s Avengerama, a teď to dělá teda ze Star Wars, dostanou jedničku aspoň na minus. To ten komplexní názor na konci, to byla krásná a hezká stavní zásoba, to se všechno. V rámci té simulace, která proběhla samozřejmě ve Fortnite, tak tam byli na pódiu Jeff Keighley a hlavně J.J. Abrams, který vlastně byli zhmotněni digitálně přímo ve hře s pomocí skinů a měli přibližně 12-minutovou prezentaci, při které lidi mohli i rozhodovat, co se stane ve scéně právě ze Star Wars. Když si přepneme vlastně na ten záběr, tak teď uvidíte, že vlastně ten gameplay bude pokračovat, kdy bychom se měli dostat přímo k lodi, vlastně k Falconu, a tam to bude. Jenom já to nemám nakatovaný, že oni tam musí doběhnout, takže musíte počkat. A ještě se to musí zapnout. No. A tam právě to byla tato jakoby filmová jakoby část věcí, že vlastně Fortnite využili na to, že tam ukázali vlastně přímou ukázku, která je teď vlastně v novém díle Star Wars a demonstruje, pokud vím, Rey a její použití jako síly, kdy jako tam zvládne oblbnout Stormtroopery. A nejsem si jistý, možná Dupy by mi mohl říct, existuje tato scéna ve filmu? Vlastně. To opravdu je. A byla i v traileru ještě předtím, než bylo. No, máme tady potvrzení, že ano, že byla před Fortnite, takže... A pokud se nepletu, tak jeden z těch Stormtrooperů je Ed Sheeran. A nejsem si lidi jistý. Myslím, a Dupy říká zajímavou informaci, že jako v novém Star Warsu se objevuje i Ed Sheeran, který pravděpodobně hraje jednoho ze Stormtrooperů. Jaká to škoda, že tady Dupy nebyly se nasazovaly mikrofony, aby vám to mohl říct. Já si pamatuju, jak zmiňuješ právě jenom s tím Edem Sheeranem, že už se to stalo i s Danielem Craigem, myslím, že taky hrál Stormtrooper, ale myslím, že v sedmičce to bylo. Zkoušíš pantomimu, ne? Jo. A Ed Sheeran se, pokud bym objevil například i v tom, ve hře o trůny, ale teda to je zase filmový kamel. No. To je pro Netflix tohle všechno. Jo. Zapamatuju si to. Teď právě můžete vidět vlastně záběry, na kterých je vidět to pódium, kde potom za malým, ale my si to nebudeme pouštět, můžete si to najít samozřejmě online, ale teď tam Jeff Keighley prostě uvádí celou tu věc a samozřejmě dál se rozhodujou a je jenom zajímavý sledovat, že Fortnite se stává jakoby čím dál víc prostředkem a platformou, jak oznamovat různý zajímavý věci a hlavně, že se to lidem opravdu líbí. Máte se i samozřejmě hromadu hejtrů, ale to je jenom takzvaná vokální menšina. Většinou se to setkává s tím, že se dávají lajky, málo dislajků tyhle ty akce mají a jediným, komu se to nelíbí, je jenom opravdu ti, co nesnášejí Fortnite. Ale hold prostě převládá většina, která, hele, je to zadarmo, ty se do té hry můžeš zalogovat jenom kvůli tomuhle a můžeš vidět něco zajímavého. Proto tady máme ještě jeden filmeček, to už je sestřih z toho, abyste viděli, to je oficiální trailer k tomu eventu jako takovému. A tahle ta scéna se skutečně odehrávala, když jste hráli. Kdyby jste hráli, spadli jste na ten ostrov a najednou nad váma začali lítat a prostě bombardovat a bojovat. Mně se samotný tyhle jako věci docela dost jako i líbí, že jsou ve Fortniteu. Byl bych možná sám trochu jako radši, kdyby se tím inspirovalo i víc her a všechno bych řekl, že by to jenom tak nějak jako nevyžeral ten Fortnite. Na druhou stranu teď by mě zajímalo, oni to dokážou i nějak dobře jakoby gameplayově importovat, že to není skutečně jako
jenom na bázi skinů, ale i hratelnostně to opravdu něco přináší. Přesně tak, většinou tyhle ty vlastně spojovačky s dalšíma značkama přináší v rámci toho eventu rozšíření do té hry, jednak speciální challenge, jednak speciální skiny, ze kterých se to zřejmě platí, protože lidi potom kupují, když je ta hra zadarmo, tak potom platí za ty licenci. Nemyslím si, že Epic Games to nic nestojí. Myslím si, že na obou stranách vždycky ta spolupráce něco stojí prachy. Jasně, jo, zase si říkám, a minimálně že vytvořit modely stylizovaný do tohohle stylu, pravděpodobně to musí dělat někdo z Epiku. Že? No a zároveň to je velmi důležitý, například teďkon uvidíte záběry, že jsou přímo ty světelné meče a hráči dokonce fungují tak, že místo toho, aby se zabíjeli zbraněma, tak teďko tohle jsou dva poslední hráči, který jsou v Battle Royale režimu, odhodí veškerý zbraně a jdou si vyzvat na duel. Tohle není v pravidlech, to si prostě to se děje, že prostě hráči se domlouvají a řeknou si OK, zahodíme zbraně, oni se neznají, nemůžou se slyšet a pak jdou proti sobě. Nicméně tyhle ty pohyby a veškerý jakoby ten soubojový systém, který teď vidíte, byl doprogramován a byl připraven Epiky. To si říkám, protože právě jako Star Wars hry docela dlouhou dobu jako trpí na jednu věc, a to je právě dobrá choreografie. Mám pocit, že to byla i engineová překážka jako u několika jako her v minulosti, protože udělat vlastně tenhle ten jako soubojový systém už jenom to, že postava skočí vlastně s nějakým backflipem a přitom pořád jako drží v ruce meč, který se jí nikdy nesmí dotknout, protože by jí správně jako měl sežehnout. Ty věci nejsou jednoduchý. Nejsou jednoduchý, ale na druhou stranu máme tady Jedi Fallen Order, který byl vytvořen na Unreal Engineu. Který byl vytvořen na Unreal Engineu a Fortnite je samozřejmě na Unreal Engineu taky. Chce něco říct, Terka? No, já jsem chtěla totiž do toho zapojit i náš druhý chat, nejenom ten na gauči. No, ano, samozřejmě. Jelikož Lukáš Pokorka napsal komentáři, že kdyby bylo možné, tak bych strašně rád žil ve světě Fortniteu, kde jinde můžu potkat Claptrapa, Avengers různé, Star Wars postavy a Johna Wicka. Což se pojí k tomu, co říkal Gelu, že je hezký, že Fortnite vlastně propojuje spoustu těch světů do toho jejich a troufám si říct, že to nedělají vůbec špatně právě, což se i vlastně odráží na tom, kolik hráčů to hraje, nebo kolik hráčů, nebo jak se lidem líbí tyhle vlastně spolupráce. Vážně Claptrap, to jsem ani nevěděl. Ano, tam je. Tam byla kolaborace s Borderlands. Oh, nice. Tím, že by šel vlastně exkluzivně na Epic Games Store, tak oni, když si skoupil Borderlands před objednávkách, tak si dostal baťoch prostě s Claptrapem a zároveň s Kiry. Nice. Dokonce mluví. On mluví. Jo, má tam hlášky, no. A to je super. A já myslím, že i vývojáři Fortnite o tom mluvili, že oni se berou víc jako platforma teď s hrou, což je hra děsný slovo, když se řekne, jakože prostě nejsme jenom hra, jsme i platforma. No, s tím způsobem to právě dobře funguje jako taková ta reklamní propagace a ten marketing skrze to, že ty hry se navzájem podporujou, protože samozřejmě se o tom dozví mnohem víc lidí potom. Ne, že by Borderlands a Fortnite nikdo neznal, ale jak dlouho myslíte, že tohle bude Fortniteu ještě vycházet? Dlouho. Hodně pořád, to budeme mít. Jako je to něco jako World of Warcraft, který prostě zůstává jako setrvale a bude dělat tohle jako neustále? Já myslím, že dokud budou vycházet nové hry, z kterého budou moc čerpat nápady, tak Fortnite se bude držet ve špici. Anastázie říká, no tak, 15 minut o Fortnite v každém showtime. Není to v každém, teď jsme o Fortnite dlouho nemluvili. Je to nuda. Nové skiny, nové bejkoviny ve Fortnite, jdeme dál. Hele, víš co, tohleto je fér, že vás to nudí, pokud přesně nemáte rádi Fortnite, nebo vás to nezajímá. Nicméně tyhle ty věci jsou zajímavé, aspoň pro nás. Pokud by nebyly, tak o tom dál nemluvíme. Takže pardon. Hlavně já jsem způsobem, jo, Aris. Mě to ukladá Terka. Ne, tak já třeba osobně Fortnite jako nehraju. Občas jsem to hrál na mobilu, ale jako na PCčku mi to úplně minulo. Ale třeba tady ty věci jako mě baví a zajímají mě, jo, protože je to úžasné, co jako ten Fortnite dokáže tady s tím, jak on propojuje ty světy, protože na jednu stranu, jaká hra tohle kdy udělala? No. Jo. Jako nemusíte být fanoušek Fortniteu, ale Kingdom tohle Hearts. Jsou tady jako pokusy a vždycky tady byly nějaký mashupy. Jasné, ale a prostě někdo dostal takhle vysoko jako ten Fortnite. Tak, no, to je ono. Jo, a to se na jednu stranu jako musí uznat, jako ta hra s tímhle vyniká. Hlavně já svým způsobem občas nechápu tady tu až přehnanou nenávist třeba k Fortniteu a chápu, že ta hra nemusí být pro někoho se zdá, že moc dětská, ale je tam samozřejmě ten faktor, že to je braný, že to hraje spoustu dětí, který to neumí nebo něco podobného, ale já se bojím, že tahle ta nenávist k Fortniteu je spíš taková, nemá to rád tamtem, tak já to nemám rád taky a tamtem říkal, že to špatný, tak já to nemám rád taky. Takový to, že se přidáte k té vlně toho, že to nikdo nemá rád a nikdo, no připadá mi to někdy až zbytečný a nevím, jestli vůbec ty, co to třeba hejtují, si to někdy vážně zkusili fakt jako. Já jsem upřímně, to fakt zkusil. Upřímně můj názor, polovina těch lidí, co to hejtujou, to hrajou.
To mi připadá stejně, nebo, jak maj... A to je ten druhá věc, že to hejtujete, nebo že to někdo hejtuje jenom proto, aby nevybočoval, aby nešel proti proudu. Já se s tím taky dokážem, jako setkávám třeba se svýma kamarádama, kdy řeknu, jako hrála jsem Fortnite, a oni, cože, ty jsi hrála Fortnite, no to snad ani neříkej. Tak já říkám, a co proti tomu máš, když je to hra jako každá jiná a není špatná, to ti dokáže tisíc hráčů, kteří to hrajou a to ti dokáže. Já si myslím, že působí blbě jenom takový to přejedení, jako by tou nějakou konkrétní formou. Je to jako kdyby jsme, vím, že třeba ano, já někdy, když jsem dával do Showtimeu do scénáře informace o nějakém updateu na World of Warcraft, tak jste na to většinou taky koukali jako trochu divně. A ono, některý z těch věcí opravdu fungují prostě jako patch notes, které jsou najednou setrvalou jako součástí, takže chápu, že pro člověka, který to nehraje, tak to nechce slyšet asi jako neustále. Takže, ale pardon. Zrovna Star Wars, tohle je tak jako významný, že věnovat tomu jako chvilku času bychom asi mohli. Teď zase nějakou dobu nebudeme mluvit o Fortnite. Nebo nebudeme mít Showtime. To je pravda, do 15. ledna, no. Mně to připadá třeba hodně jako Minecraft, třeba ten hate. Minecraft měl úplně stejný hate, hejtovalo hromada lidí. Dokud to nezačal hrát PewDiePie. No, ale zároveň hromada lidí, co to hejtovala, to zároveň hrála, jo. A vím to i ze vlastní zkušenosti, viděl jsem to, když jsem byl na škole, tak všichni, ježiš, Minecraft. No ale ta další polovina pak večer se sešla na serveru, je, ahoj, jak se máš, ale stejně, jak to fungovalo, tak jako, jo, Minecraft je sračka pro děti. Ne, v pohodě. V pohodě. Ale pak večer to šla hrát taky. Jo, a bylo to myslím si, že úplně ve stejné pozici momentálně Fortnite. O Minecraftu to nikdo nemluví. Vždycky takhle. No. Lukáši, co? Něco směje se tady. Protože pak bude renesance Fortnite. Jako teď jako? Jo, takhle. Ty myslíš, že někdo začne točit? No, okay. No, počkej, jestli se spojí Fortnite s Minecraftem. Yes. Fortcraft. Fortcraft. Ricky Wilkins tady píše, že ta nenávist může pramenit třeba k tomu, že gameplayově dělá Epic strašně moc špatných rozhodnutí, že 4 měsíce vychází updaty bez jakýchkoliv patch notes, přístup ke gameplay je mizerný. A to vám tak třeba připadá? Protože že jejich takhle, přístup ke gameplay já si dost dobře vzpomínám teďko naposledy, co jsme plnili tvůj quest, který jsi jednou neudělala. Když jsme hráli večer, tak Terka, my máme skupinu, že jo, hráli jsme ve čtyřech, a Terka si neudělala jeden quest s léčící bazukou. A od toho večera zrovna jeho rychlým pečem odstranili tu bazuku a minimálně 14 dní nebyla v tom světě, protože neřekli a nevěděli jsme, co s ní je. Ono prostě prej byla nějaká chyba, takže jsme ji odstranili. To bylo jediné, co řekli. Takže na jednu stranu chápu lidi, že jsou naštvaní, že tyhle ty updaty jsou. Na druhou stranu chápu i vývojáře, že nechtějí jít do detailů, například z toho důvodu, že jestliže to popisovalo nějaký glitch, který byl pro bazuku, aby ho nezačali využívat jednak všichni, ale hlavně, aby se nepokoušeli replikovat ten glitch i na dalších zbraních. Jo? Takže oni nechtějí říct, jakým způsobem se vyvolává a jakým způsobem mu bylo předejít to. Ale já je nechci obhajovat. Terka, jak jsi říkala, prostě pravdou je, že Epic Games nestíhá komunikovat, ale stíhá opravovat. Opravovat, no. Ale asi ne tou rychlostí, jako ty hráči chtí. Vem si, jak dlouho se čeká na updaty v Apexu, jako Battle Royale, versus Fortnite, který má teda každý týden nebo co 14 dní update. Tak jenom buďte fair. To je celý. Asi. Ne? Jo? Jo. Ne. Určitě. Co tam máme dál? Máme učitele. Sony bylo obviněno za okopírování animací ve svém lineup music videu. Máš pochvalu za čtení. Jo? Jsem měl vždycky jedničku. No jo, 29. listopadu vyšlo tohleto video. Nemohli jste ho vidět v Evropě ani v Americe. Je to japonská vlastně reklama. No a ty animace, které vidíte teď, nejsou ničím jako špatné. Nebo na první pohled nejsou ničím špatné. Jedná se o podstatě jenom montáž těle těch různých animovaných sekvencí s hrami, které samozřejmě budou vycházet v následujícím roce. Problém tam ovšem byl s tím, že ne veškeré myšlenky v tomto traileru byly zcela originální, bych tak řekl. No, přesně tak. Všiml si toho Jan Jones Quarty, vlastně tvůrce OKKO, což je OKKO, což je anime, jak jsem pochopil, velmi známé, takže to je zajímavý. A tady máme ještě další, jakoby jeden tweet, který nám ukazuje porovnávání a toho,
plagiátu versus Sony. Bo, takže doteďka jste viděli teda ten trailer, který nevypadal ničím jako špatný, a teď se podívejte na porovnání vedle sebe, kdy napravo máte vidět, jak vypadá vlastně ten PlayStation trailer, a vlevo vidíte vždycky reference, odkud ten tvůrce, což byl Kevin Ball, zodpovědný za ten trailer, vykrádal v podstatě ty jednotlivý filmečky a anime a různé animované seriály. Pokud byste Kevina chtěli teď někde na internetu jako dohledat, zjistit o něm něco víc a prozkoumat třeba jeho starší díla, tak se vám to bohužel nepovede, protože se pokusil chodit do anonymního režimu, bych tak řekl, jako v prohlížeči, a zamazal za sebou veškerou internetovou stopu. Jo, zároveň se omlouvám, OKKO je animovaný seriál Cartoon Network, pardon, já jsem to neviděl. Takže to je, ale opening sekvence byla storyboardovaná japonským umělcem, takže jako nějaký influence východu tam můžou mluvíš, být. Mluvíš, ty musíš se přepnout, já tam nejsem u tebe. To jo, to... ale to je takový jako hlas of nowhere, fakt checking voice. Ne, ale je to americký seriál. A co reakce Sony? No mlčí. Zatím stále nemáme žádný vyjádření, ono to asi není ani potřeba. Hmm. Oni video stáhli, takže jsou si vědomi chyby, tím se prakticky ta chyba přiznala. Kevin Ball tím, že zmizel, tak si myslím, že ten skončil. Toho už neuvidíme nikde. Je otázka, kdo ovšem by měl teďko skončit tady z nás? Oh, to je pravda. Kdo? Kdo to bude? Kdo má víc kola ven? To kdo musíme má zase rozhodnout. Už probíhá hlasování. Nicméně já chci říct, že mě se tady nelíbí, já chci jít zpátky. Já bych taky šel zpátky. Já si připadám jako křovitý mezi váma. Musíš trochu víc mluvit, musíš jako hlasu. Ale to nejde, jako když celou dobu, já chci do showtimeu, já tam chci pejt, dejte mi to, a pak. Jsem křový. Málo prostoru chudák dostal. Jo, no. Jako takhle, když by byla nějaká školní besídka, tak by se byl perfektní hříbeček. To ano. Nebo takové ty stromy, jak jak jim koukám ten obličej. Kdyby bylo vzadu, prostě příště uděláme kulisy. Já jsem stromeček, já jsem hvězda. Tak připraveni na výsledky? No jo, no. Tak bojíme se, ale jo. Budete nám je muset ale přečíst. Ne, já totiž nevidím na náhledovou obrazovku. Tak Terka tam asi uvidí. Počkej, nemusíme. Já si to můžu rozkliknout. No jo. Takže kdo jde pryč tentokrát? Ale Erwin může zůstat podle lidí. Hlasu odchází. Yes, děkuju lidi. Hlasujte pro mě ještě víc. Doufám, že až někdy budu v nějaký soutěži, budete pro mě posílat stejně tolik hlasů jako tentokrát. Jsi to špatně pochopil, jako ty musíš dávat co nejméně těch hlasů. A to jako... No tady jo, jako tady jo. Soutěž je o tom, ale, že čím víc hlasů máš, tím si lepší, ale no, to je to obráceně, to špatně pochopil. Ne, tady to je obráceně, ale já právě říkám, že až budu v nějaký soutěži třeba, tak aby mi posílali stejně tolik hlasů, abych tam zůstal. Je takhle. Že prostě Lukáš pak... Ek zároveň říká, kde je to hlasování, objevuje se vám v chatu na indian.tv.cz, jenom tam, takže musíte být přihlášení, musíte koukat u nás na webu, jo? Tak jo, tak jdeme na další téma, které je... Wolf Among Us 2, respektive osud Telltale Games, a co se s nimi stalo, co s nimi bude a kdo jsou? Ty víš, kdo jsou, ale jo, myslíš nový Telltale Games? Jo, o tom jsme pátrali v následujícím videu. Sekiro. Letošní The Game Awards nám nepředstavilo jen vítěze těch nejlepších her letošního roku, ale také pár slibných novinek. Jednou z nich je určitě i pokračování hry, ve kterou jsme po krachu Telltale Games studia snad už ani nedoufali. Ano, řeč bude o pokračování jedné z nejlepších her od tohoto vzkříšeného studia, The Wolf Among Us. Původní díl vyšel již v roce 2013 a roku 2017 nám dokonce bylo oznámeno pokračování, kterého jsme se ale po finančních problémech, do kterých se Telltale Games dostalo v roce 2018, už nikdy neměli dočkat. Ovšem, pár měsíců zpátky značku Telltale odkoupila společnost LCG Entertainment a s tímto krokem nám všem světla i nová naděje v návrat některých našich oblíbených titulů. Na většinu se bohužel ale nedostane, a to právě kvůli ztrátě práv na většinu jmen, jako jsou například Game of Thrones, Minecraft nebo Guardians of the Galaxy. Ale přeci jen, společně s jménem LCG Entertainment společnost získala dvě práva, a to na sérii Batman a právě zmíněné The Wolf Among Us. Bohužel, kromě většiny licencí na hry, přišlo studio i o většinu svých bývalých zaměstnanců.
Velká část vývojářského studia se rozutekla různě po světě, a to hlavně do Skybound studia, které se po krachu Telltale rozhodlo dodělat sérii The Walking Dead, a v roce 2019 se rozhodli udělat tlustou čáru za touto sérií. To ovšem neplatí pro všechny. Například Michael Chang, Nick Herman, Dennis Leonard a Piero Shuret, zaměstnanci, kteří stáli za hrami jako jsou The Walking Dead, Minecraft Story Mode a nebo Tales of Borderlands a nebo i zmíněné The Wolf Among Us, se rozhodli v roce 2017 odejít od Telltale do Ubisoftu. Tam ale nesetrvali moc dlouho a na začátku letošního roku se rozhodli Ubisoft opustit a založit si své vlastní studio Ad Hoc Studio, které mělo pokračovat v tom, co bývalé Telltale začalo, a to přinášet hráčům úžasné interaktivní příběhy. A jejich druhým cílem bylo přinést do her mnohem více skutečných herců a nejen pouze daberů, jak tomu bylo doteď běžně. Ale nechme minulost už minulostí a vrátíme se do přítomnosti a na Game Awards, kde nás příjemně překvapilo právě zmíněné pokračování této legendární série. A co to říkáte, že se bojíte, že už to nebude ono kvůli chybějícím zaměstnancům? No, zdá se, že pro vás máme dobrou zprávu. Nové vedení se dohodlo s Ad Hoc Studio o jejich spolupráci a do projektu se tedy opět zapojí část původního týmu, která na hře pracovala i před 6 lety. Do čela vývoje projektu se opět postaví Nick Herman a Dennis Leonard, tedy zakladatelé Ad Hoc Studia. Jako hlavní scénarista usedl na pozici Pierre Shred, který se i dříve pyšnil jako hlavní scénarista. O hudbu se nám opět postará Jared Emerson Johnson, který stojí jak za prvním dílem, tak i například za The Walking Dead. Ani o roli dabéru se nebudeme muset bát, protože stejně jako u prvního dílu si hlavní postavu Bigbyho nadabuje Adam Harrington. A role Snow White se ujme Erin Yvette. Druhý díl bude stejně jako většina her od Telltale rozdělena do epizod a bude navazovat tam, kde první díl skončil, ovšem stále se bude jednat o prequel komiksu. Dle mnohých indicí bychom se tady měli opravdu dočkat pokračování tak, jak to zamýšlel již původní tým před 2 lety. Hra pojede na Unreal Engineu a oznámeno je vydání pro konzole a pro PC. Zde se ovšem bude jednat pouze o exkluzivitu pro Epic Game Store. No a kdy se pokračování dočkáme, je zatím ve hvězdách. Pokud vás to ale potěší, troufáme si říct, že v brzké době bychom se mohli dočkat třeba i oznámení na pokračování Batmana. Tak, takhle to je nejlepší. K The Wolf Among Us se ještě akorát na jeden drobný maličkatý moment vrátíme i teďko v našich informativních vstupech, protože tady máme jednu novinku, která by vás mohla zajímat. Jestli jste neměli možnost si zahrát první díl, tak teďko na Epic Games Store si to zdarma můžete claimnout a případně si zahrát. Jo, jinak musíš asi blíž ke mně, my jsme zase úplně nerovnoměrní, ale to je jenom, ne, to je moc, ale mě to nevadí, jo, ale znáš takhle? Takhle? Tak nějak, ať jsme jako vyrovnění. Je to v pohodě, lidi, jo, dobrý. Nicméně, ano, Wolf Among Us je zdarma na vlastně Epic Game Store a pozor, Wolf Among Us 2 by měl být jako exkluzivita na Epic Game Store. Epic Game Store. Což znamená jenom jedno, a to je, Gelu, zahraj si konečně Wolf Among Us. Minimálně jsem to jako dneska claimnul právě jako v Epic klientovi, když jsem dělal tenhle ten screen. Takže bych asi mohl zkusit. Já osobně se docela stydím, protože v rámci jako Telltale-ovek myslím, že jsem jich hrál asi výrazně jako míň, než bych měl. Já jsem pořádně zkoušel právě jako jenom tu hru o trůny, vlastně, která byla. A dokonce ani tu si nejsem jistý, jestli jsem jako dohrál a přitom mám rád vlastně jako příběhový hry, takže myslím, že bych to měl vyzkoušet. Jakou bych chtěl vlastně vyzkoušet toho Telltale? Určitě Tales from Borderlands. To bych ti doporučil. I když nesnášíš třeba Borderlands, je ti to jedno, ten příběh funguje sám o sobě a je geniální. Jako, okay. Minecraft Story Mode, kdybys měl jako dobrou zájem... Mám trochu vyspoilerovanou jako díky Netflixu. A tak to nevadí, ten Netflixácký je taky docela OK. Nicméně tam jsou dobrý ty věci, které na Netflixu chybí. To znamená taková ta prodloužená sezóna. Výborný epizody. Ale to jenom jakoby za mě, jako scénaristicky velmi dobrý. A případně Wolf Among Us je dobrý starter? Naprosto. Jako Wolf Among Us, pokud to nevíte, je to podle komiksu vlastně mýtů, jako mýty, Fables, a jedná se opravdu o prequel vlastně komiksové předlohy. Nice. A jedna, jestli nevíte, tak jako je to, jsou to pohádkové postavy, které se dostanou do reálného světa, a to znamená, je tam vlk, je tam vlastně ta Sněhurka. Jo, výborně, tady máme vlastně redaktory, tyjo, my si můžeme nechávat radit. Mimo jiné je tam i Dupy.
Hello. Jo, tamhle vlastně kamera, ne tamhle, tamhle. Ahoj. Tady prý dlouho nebyla nějaká červená košile, tak jsem vynahradil to Lukáše, který bohužel už odešel. Jo. Dobrá práce. Od místnosti vedle. Jak docela se mi líbí, jak Terka se drží celou dobu. Ta zatím jediná nebyla vymíněna ještě. A my čekám, až nás někdo začne obvinovat ze sexismu, tyjo. Kvůli tomu, že tady držíme tak dlouho ženu. Nebo je prostě jenom oblíbená, víš? No, to je jaký možný. Možná jenom díky tomu, že se opravdu dobře připravuje na celý scénář. Jo. A s tím, že taky pojďme vyzkoušet, protože máme tady další věc a to je Gothic. A upřímně řečeno, teď vyšel teda playable teaser, což by měl být, jak jsem pochopil, teaser, na základě kterého se vývojáři chtějí rozhodnout, zda budou dělat remake Gothic 1. V zásadě vertical slice, jako v herní terminologii. U nás vlastně na webu můžete najít od Killera velký článek, který popisuje, jak ten teaser se hraje, jakým způsobem vlastně funguje. A máme od Killera, právě protože to zkoušel, i čerstvé gameplay záběry. Takže teď uvidíte druhou věc, ale já se přitom zeptám Dupyho třeba, nebo Eriho, nebo Terky, hráli jste Gothic? Já jsem mu teda nikdy nehrál, ale chodil jsem vždycky. Já jsem chodil ke kamarádovi vždycky po škole na základní škole a protože jsme chtěli vždycky si zahrát GTAčko nebo něco podobného u něj na počítači, protože můj počítač nic takového nerozjel. Ale ještě předtím jeho nevlastní táta, než nás tam pustil k tomu počítači, tak hrál právě vždycky Gothica. Takže já vždycky přišel, tak hodinu dvě jsem koukal jenom na Gothica, ale bohužel jsem si ho nikdy nezahrál. Hrál jsem 4, která mi hrozně nechutila celou tu sérii. Ale rozhodně, jako pokud vydají vlastně tu Gothica jedničku, co tu reimaginaci, kterou teď chystají, tak jako rozhodně si to musím zahrát. Jo, to je důležité zmínit, že to není teda remaster. Jedná se opravdu o přepracování. V podstatě jako ten Resident Evil, jak jsem pochopil, jo, ta dvojka. Já to mám právě velmi podobně jako v Dupy. Já jsem sama taky Gothic nikdy nehrála, ale mám zase bráchu, který jako na té hře má nahráno XX hodin a já jsem taky se nikdy podívala a vím, že on se teď k tomu taky právě vrátil, takže stejně, jestli do toho vážně půjdou, tak bych to určitě ráda zkusila, protože ta chvála je na to fakt hodně velká. Jako mě rozhodně aspoň třeba jako za sebe nějaký RPGčko tohohle z toho charakteru docela chybí a série Gothic nějaké jakoby v dětství naprosto minula a tohle by mohl být jako super způsob, jak do toho naskočit. Jako sice hodnocení na Steamu má ta hra momentálně na nějakých 77%, že to vypadá jako velmi úspěšně, že by to hráči chtěli, nicméně je otázkou, jestli opravdu bude ta hra jakoby komerční úspěch jednak a druhá věc je, jestli opravdu jakoby... Já jsem úplně zone out, ale... alespoň za sebe třeba ty si právě jako Gothic hrál, nebo ne? No, nehrál, ale počkej, to je úplně, co se mi to stalo, ne? Já jsem měl úplně na jazyku, co ti chci říct, ale... Nechte mě chvilku, nějak to převezmi, já si musím vzpomenout. Možná tam byla nějaká informace ohledně toho, že 77... Že na to budeme čekat hrozně dlouho, to jsem chtěl říct. To je, pardon, jakože není jasný, kdy ta hra vlastně bude, protože není nic potvrzeno. Jako určitě, ale předpokládám, že Gothic 1 nebyla asi jako 60-hodinová hra, ne? To teda byla. Byla velká hra. Takže to nemůže. Nevím, jestli jako 60-hodinová, ale i tak je to velká hra. Když řekneš o něčem, že je 60-hodinový, jak je to. A ano, je to stáří lidi, fakt, pardon. Ne, to je o to, že když máte... Ok, já vám to nebudu vysvětlovat. Jakože dělat 3-hodinový live a... Mně se líbí, co nám tady píše Joseleke. Já jsem Gothic nikdy nehrál, ale kámoš miloval Gothic 2 a mě skutečně bavilo se na něj dívat, takže já mám z toho fakt pocit, že tady Gothic nikdo nehrál, ale všichni se koukali na to, jak to někdo hrál. většina lidí podle mě hrálo až ty pozdější Gothicy. Já jsem Gothic chtěl, já si na něj pamatuju, viděl jsem recenzi a četl jsem o něm ve Score i v Levelu a i v Gamepage tehdejším, kdy jsem čekal, viděl jsem Gothic a co mě na tom zaujalo, tak tehda mě jako dostalo to, že to byla jedna z prvních her, kdy skutečně jste mohli tvořit svět, jakože ten se utvářel podle vašich rozhodnutí kolem vás, tam to bylo takhle definující, že si postavy pamatují, co jste udělali, kde jste se rozhodli, koho jste zabili. Gothic 1 byla tímhletím jakoby žánr definující a pro hodně vývojářů i inspirativní, jakým způsobem dál tvořit RPGčka. I proto bychom se na ně mohli jakoby podívat jakoby zpětně. Ano? To jsem se právě teď chtěla tak jako zeptat tady nás všech, případně i vás v chatu, jestli si teda myslíte, že pokud, že když Gothic vyjde, tak má právě jako možnost a dokáže nalákat i nás, nové hráče, protože evidentně všichni my jsme řekli, že bychom do toho šli, přestože jsme to nehráli, anebo jestli to je spíš jen taková ta nostalgická tečka, za kterou půjdou hlavně ti, kteří to hráli kdysi.
a chtějí si to vlastně připomenout. Asi obrátil na to, co říkal Killer ve svém článku, a to je, že jeho ta ukázka nadchla svým způsobem a není zklamaný. A myslí si, že právě by ten svět mohl být otevřen daleko širšímu publiku, pakliže by se to předělalo. Ale přitom jako je tam i velký odkaz na fanoušky. Vlastně tam jsem se jako dočetl myslím zajímavý věci, že třeba snad funguje úplně stejný cheaty, díky kterým se lidi dostali vlastně jako za hranice toho, kde byl ten teaser stavěný. Takže pomocí vlastně příkazů ze staré hry se jim podařilo odumknout části, které neměly být ještě ani veřejný. A vypadá to, že teda vývojáři na tom nějakým způsobem pracovali a připravovali. A možná, nebo spekuluje se, že se dostali do stavu, když žádají o peníze, tak musí vědět, jak na to budou reagovat fanoušci, musí si být jistý, že pakliže teď následující x let budou vyvíjet tohle, nebo rok a půl, to je jedno, i kdyby dva roky, což je docela málo na takový RPGčko, ale i kdyby dva roky následující dělali znova Gothic jedničku, tak musí si ten investor být jako jist, že se to vyplatí. No. A že za ty dva roky na to opravdu bude kladná odezva. To je hodně těžký. Nemáš pocit, že by to mohlo vyjít v jistých jako věcech levnějc, než dělání jako nový hry úplně od nuly? Vzhledem k tomu, že se jedná o reimaginaci, tak se bojím, že to bude určitě drahá věc, drahá záležitost. Ne, já neříkám, jako, že to bude úplně levný, ale takhle by si člověk jako řekl, že třeba minimálně co se jako scénáristů týče, jich pravděpodobně bude potřeba o fous jako menší počet, než u toho, kdyby dělali prostě nějaký jako úplně novou IP, nový RPGčko, protože už budou mít jako lore, budou mít nějakou historii toho světa, historii prostě nějakých třeba jako hlavních postav nastíněný jako toho, co se tam jako může dít. Takže mám Určitě mají nějaký blueprint, nějaký návod, jakým způsobem vybudovat. Jako spoustu artworků z těch jako věcí, které začínají, že nemám pocit, že by to bylo tak drahý asi oproti, jako takhle, dělat RPGčko je vždycky drahý. Ale je to riskantní, jako reimaginace je riskantní a jsme zvědaví, jestli Piranha Bytes tohle to zvládnou, no. A vyjadřují se k tomu i naši diváci, kterých jsme se zeptali, jestli by si zahráli remake právě Gothicu a 62% z vás říká, že jo, což je docela fajn, to jsou hezký čísla. Děkujeme za vyjádření hlasování. Anastázie, zkoušela jsem Gothic. A pořádně to nedokázala ovládat. To ovládání na klávesnici mi hrozně nesedělo a zabít vlky na začátku bylo těžký, sorry no. Ne, a to je právě ono, to je důvod, proč to hromada jako lidí nechce někoho hrát, protože Gothic, ten původní, samozřejmě vypadal jinak, hrál se jinak a v podstatě dnešního pohledu velmi špatně. Nebylo tohle to jenom jako souvislost kvůli tomu, že to je třeba zatím dělaný primárně na konzole? Gothic jednička. Mluvila o jedničce. Ona, myslím, že mluvila zrovna o té jedničce. Okay. Ne o Gothic playable teaser, nebo jo? Tak to nás ještě tak musíš opravit. Anastázie. No. Ano? Děkuju. Já si myslím, že to dopadne podobně jako u Resident Evil 2, kde je hrozně moc lidí, kteří vůbec nehráli původní druhý díl, ale nakonec, pokud zatím bude stát dobrý tým, hlavně co se týče marketingu, tak si myslím, že to klidně může předčít vlastně výsledky původního dílu. Vlastně teď Resident Evil 2 je více prodávaná než původní, než ta klasická verze, tak jestli něco podobného náhodou by nemohlo nastat i u toho Gothicu, pokud ho předělají. Jo, to je myslím i důvod, proč se o tom asi jako teďkon právě baví a proč tady ten playable teaser je, aby se to zjistilo. Anastázie doplňuje, že mluvila skutečně jako o jedničce. No. Ale minimálně, pokud vím, tak ten soubojový systém třeba by se měl měnit právě vlastně v tomhle, že je to úplně jako upravený a založený víc na úskulcích. Nevím, jestli to teda jako nemá stylizací trochu připomínat právě Sekiro nebo právě hry tohle charakteru. Jinak chat samozřejmě vyzdvihuje Eriho a je potřeba, aby mluvil, takže... Oni dopsali, jestli nechceš kafe. Kafe, já kafe nepiju, takže... Možná bys jel začít. Tak uklidni žer. Ne, tak třeba abych se vyjádřil ohně toho Gothicu. Tak říkám, mě ta hra úplně minula, ale takhle vlastně, když koukám jako na ty záběry té jedničky, tak kdyby to opravdu vyšlo, tak si to rád zahraju a možná by mě to jako nalákalo na ty další díly. Jo, minulo mě to, ale stejně jako u Resident. Resident mě minul, hrával jsem si 4, ale to jsem byl malý, to jsem se bál. Teď jsem se hrál 2 a 2 mě nadchla. Takže stejně tak si myslím, že by to mohlo být u toho Gothicu. Já si právě myslím, že oni na tohle dost právě spolíhají, protože přece jenom Gothic, i když třeba Kaju Bojky tady psala, že o Gothicu nikdy neslyšela. Ale já si myslím, že obecně to funguje tak, že tyhle jakože už starší hry, je to o tom, že všichni o nich víme, známe, i třeba právě ty mladší generace. A jsou to pro ně takový ty jako legendy, na který ale nesáhnou, protože už mají horší ten soubojový systém, složitější to ovládání. Je to něco, na co už nejsou zvyklí. Takže podle mě tady ty remastery právě sází na to, že vám dáme teda tu slavnou
podobnou sérii, zkuste si ji i vy, abyste zjistili, jaký to bylo. A proto to je možná i důvod, proč by to mohlo mít třeba víc prodejů, mohlo to být víc úspěšnější než třeba ten původní díl. Mě třeba já osobně jsem se třeba nikdy jako mě třeba bavil Witcher 3, ale nikdy osobně jsem se třeba jako by nedokázal dohrát jako hrát jedničku, protože pro mě byla jako ovladatelně úplně jiná. Hmm. A jako vlastně mě to nebavilo ani jako ovládání toho Witchera jedničky. To s tebou celkem jako souhlasím, já měl podobný problém u dvojky, kterou jsem vlastně jako odstartoval, chtěl jsem ji vlastně zkusit právě jako by kvůli tomu fandomu, co se trojky týče, a já jsem začal i ty knížky jako číst dost později, že jsem si říkal, jasně dám si dvojku, na startu se pořádně do té série. A já jsem vlastně skončil v tutoriálu, protože ten soubojový systém na mě byl nějak jako složitý. Měl jsem problém. Ale? Ve Witcher 2. Jako Witcher 2? No. Kdyby jsi řekl jedničku, tak bych ti to jako... Tam se snažili jako dělat tepání přesně do toho rytmu, ale dvojka jsem... byla už daleko jako blíž trojice. Já vím, že jsem tam šel po nějaký cestě, dostal jsem se do takové arény, kde na mě začaly jako nabíhat no. prostě nějaký lidi a tam jsem to vypnul a říkal jsem si, že tohle hrát nepotřebuju. To je dvojka, jo? To sedí jako dvojka, no. No to, ne, já vím, že to je dvojka, jenom se mi... To bys měl překonat, protože dvojka má jeden hustý moment, jako který... Mně se dvojka hrozně líbila třeba v trailere, který měl bych řekl jako geniální. Jsi celou dvojku zahodil jenom kvůli tomu začátku? Kvůli začátku soubojového systému. To nedělej, ale v pohodě, jako nemusí se cítit špatně, já jsem takhle zahodil původně Beyond Good and Evil a vrátil jsem se k němu třeba až 4 roky zpátky, když to bylo jednou zdarma na PlayStation Plus. A tak jsem to začátku udělal. Já když jsem to původně na PS2, tak já jsem to hrál. Zopakuj to! Ten začátek je hrozně nudný. Ale třeba zrovna je, ale kvůli tomu nesahazuješ tu hru? Jo, protože mi to nebavilo, až pak zjistil, že to je dobrý, jak jsem se k tomu vrátil. Špatný začátky hry zabíjí, Fiolo. To je pravda. Ale třeba já jsem si zase Beyond Good and Evil právě užívala takhle zpětně, když jsem ho pořádně hrála, tak jsem si užívala takovou tu jako starší, ať už to byla grafika nebo to ovládání, ta jednoduchost v tom jako gameplay na rozdíl od těch moderních, co hrajeme, tak to se mi fakt třeba líbilo a ten začátek mi nepřipadal. Mi přišel hrozně nudný, když to třeba porovnám s podobně nemůžeš... starou hrou Legend of Kain, který prostě od začátku do konce nabitej akcí a je... Legacy of Kain, pardon. Hmm. Ale prostě Beyond Good and Evil jsem se začátkem měl problém a až fakt 4 roky zpátky, když to bylo zdarma na PlayStation, tak jsem si řekl, tak já to já zkusím ještě jednou a nějak jsem se tím prokousal, jako stálo to za to. Ale... Cože jsi udělal? Prokousal jsem se tím. Ale jako nemusíš mít takový špatný pocit. Ne, s tím Beyond Good and Evil, já to furt nedokážu rozdejkat, tyjo. A víš co, oni jsou jako lidi třeba jako Minfas, který je zahodili kvůli obtížnému začátku i Black Hole. To jak to já taky. Ale je pravda, že, jako, že já taky jako soudím hry podle vlastně třeba těch prvních 2 hodin a pokud mě to chytne, tak to dohraju hrozně rád a hrozně rychle. Ale pokud mě to nechytne, tak jako pak už se k tomu špatně vracím. Vážně. No. Jako... A mě potom právě naopak, nevím, jako, že já jsem potom hrozně ráda, když to teda překlenu, i když si třeba říkám, že to je nudnější, tak pořád si, ale myslím, že ta největší krása je potom v tom, že potom uvidíte, co vlastně, o co byste potom přišli, že jo, když jako to teda, já chápu, že začátek je hodně, ale na druhou stranu, ne podle mě všichni vývojáři k tomu přistupují, potřebujeme fakt jako ten nejlepší začátek, aby jsme ty hráči udrželi, to třeba má, no. Jako jo, tak jenom s tebou souhlasím, já jsem třeba, když jsem poprvé hrál Beyond Good and Evil, tak jsem byl zvyknutý na hry jako, a ten žlutej dolar tam jenom teď tam. Hele, ale já tohle mám jako, ne jakoby teď z hlediska her, ale když se vrátím k seriálu, tak v roce 2015 byl jako velký boom tady v Česku ohledně Game of Thrones a všichni mě přemlouvali, ať se na to podívám, tak já jsem se vlastně začal koukat na první sérii a u 4. dílu jsem to vytnul, že mi to nebaví a asi 3 měsíce jsem to nechal ležet jako ne, pak jsme jeli na dovolenou do Chorvatska, dostali jsem se do Dubrovníku, kde vlastně natáčely hry o trůny jako Králové přístaviště a tam jsem si řekl, já tomu dám druhou šanci. A ještě v tom Chorvatsku za ten týden jsem chtěl zkouknout 4 série, vlastně až do 5. série jsem se dostal u Game of Thrones. Tak to jsi viděl ten jediný dobrý série, protože pak už to jde dolů. Ale mě to bavilo. Já jsem jako z toho neměl takový očekávání, ale bavilo mě to. Viděl jsi poslední sérii? Ano. To je věc spíš pro Netflix, bych řekl, jo, že to necháme na Netflix Showtime, až bude. Já bych se jenom rád vrátil k tomu, jak říká Terka právě s těma začátkama těch her. Na moji obranu do určitý míry, v moment, kdy jsem hrál poprvé Beyond Good and Evil, tak jsem byl zvyknutý. Já nevím, jestli jste chytrý, mluvit o Beyond Good and Evil, Bůh ví, co Fiala provede za chvilku se sebou. Já jsem v pohodě, zvyklý. Já jsem klidu, já nevím, co, o čem mluvíte. Já byl zvyklý v té době na hry jako God of War 2 a podobně. A to začíná pompézně a pak se to trošku zpomalí a zase to graduje.
Zatímco tak... prostě Beyond Good and Evil, když jsem hrál hned potom God of War, tak to bylo... Jasně, jo. Tak to je takový ten ideální recept, že jo? Že máš fakt skvělý začátek, který tě na to naláká. Jenom, že tak potom třeba může přicházet o to větší to zklamání, když jako vidíš, že to upadá dolů, než když to jde nahoru. Hmm. Jako jo, v tom asi s tebou souhlasím, no. Jsem v té době byl jako hráč spíš na ty hack and slash tituly, no. Já bych tady jenom vyhodil z chatu Nexise. Ano. Klikni si, Uterky. Jo. A vzal bych také ten zvoneček a udělal jako shame. Shame. Jo, jako to je hra, kterou jsem hrál asi třikrát, jo. A tohle, to mě bolí. To ale hele, když někdo má nějaký názor, to neznamená, že náš názor je jediný správný. Já mám se správně meditovat, to znamená, mám prej nádech a výdech, to dělám a proto říkám, že každý může mít svůj názor, i Nexis nemusí hrát Witcher 3 a může říct, že v jedné čtvrtině příběhu je blbej a že prostě, ačkoliv to nechápu, proč to dělá, ale medituji a je to v pohodě. Mě u tohohle z toho bych řekl, že přijde jako zajímavý to, že tyhle ty jako úvody her můžou teda samozřejmě jak poškodit, tak jsme si tady teď jako sami na sobě jako dokázali ukázat. Ale i právě jako dobrý úvody jsou fakt jako věc, která je složitá, která když je udělaná jako dobře, tak naopak tě dokáže u té hry jako udržet. Či třeba zrovna u toho Witchera si nejsem jistý, jestli ta vlastně ta první mapa, která tam je, jestli je taky jako dostatečně reprezentativní vlastně na to, co potom jako přijde, když se to skutečně otevře. U trojky? Hmm. Jako Velen? No ne, tam ty nezačínáš ve Velenu. Ty máš jednu tu lokaci, kde seš s Vesemirem, s tou věží, která je vlastně jako příběhově trochu jako samostatná. Jo. To mi třeba nevadilo. Ne, neříkám jenom, že mi to vadilo, ale že to třeba tam ten začátek si myslím, že nemá takovej drive, jako má vlastně pokračování hry. Nebo Dragon Age prameny, který bych řekl, že třeba měli prostě úplně největší ten jakoby to chycení právě na začátku. Jestli budete mít někdy možnost lidi si zahrát Witcher a bytě na chvilku, tak byste to měli udělat. Já bych jenom rád řekl a udělal si takový jako reality check, protože myslím si, že mezi náma třeba Flapy furt nehrál Witchera. Ne. Ty se blbě? Ani náhodou. Co bys měl? Ty teď, když vychází na Switch? Shame. By mohla být dobrá písnička. Má rytmu. Co to? Teď tam to vrátil. Teď tam to Flapy vrátil. No to chtěl jako rychle ukončit. Jako... Tak. Já už bych sem potřeboval stream deck. No, jo, mám tady zatím. Já ti ho dám, neboj. Dostane další stream deck. Musí říct Corsairu. A Elgatu. Tak pojďme dál, protože samozřejmě Witcher, ne Witcher, řešili jsme Gothic, tak teď budeme řešit Sushi. Ne, Sushi. Ghost of Tsushi. Sushi. Ghost of Tsushima. Ghost of Tsushima je nová samurajská akce. Vyjde v létě na PS4 ještě. Je to další, myslím, jedno z oznámení právě na Game Awards, kde jsme se dozvěděli finální datum vydání, což je hezký. Jop. A máme černou obrazovku, což nechápu proč. Což není hezký. Není tam trailer? Tam má být trailer, ale ono mi to nefunguje. Bejvávalo trailer. Tak ten trailer můžeme nějak popsat. Byli tam nějaký Korejci, Jou. Japonci nebo Asiati. Japonci. Japonci. A pak tam má tu bombu ještě, musíš předvíst. No, asi s tím nic nedokážeme udělat. Takže nemáme aspoň screen, takže nic, mohli jsme vidět hezký záběry. Nemáme hezký záběry, aspoň bude rychlejší showtime. Snad budou fungovat následující záběry. Přeskočíme teda Ghost of Tsushima, nebo ne? Ne, já už vím, co se stalo. Máme problém, jo, je to tady, ale dámy a pánové. Teďko ale stačí přepnout kameru na ně, protože ano. Nám vyjádří své názory, co si myslí o Ghost of Tsushima. Ale dobrá zpráva je, že Ghost of Tsushima bude fungovat za chvilku. Teď se do toho pustí náš speciální tým a mezi tím, kdo z vás se těší na Ghost of Tsushima a proč? Proč? Tak třeba já úplně nemusím třeba japonskou tematiku, že třeba jak Lukáš je na ní vyloženě jako podle mě vysazený, tak já nejsem dokáže bych po ní musela jako skočit a hrát to nutně. Ale Ghost of Tsushima mě zaujalo prakticky od prvního momentu. Já vyloženě nevím čím. Za prvé se mi ta hra líbí, jak ta hra vypadá. Je taková hodně hezky barevná. Je tam zaměření na stealth. Teď teda záleží, jak moc dobře to zpracovaný bude. Ale... Eri?
Tak já se vlastně těším jako z důvodu, jak jsi řekla, je tam ten stealth. Já mám rád jako stealthový hry, takový ty, kde můžu fakt jako projít úplně celou lokaci bez toho, aniž by si mě někdo všiml. A vyloženě jdeš na to? Jo, jako třeba Far Cry, tam jako to není potřeba, ale Far Cry normálně jsem hrál jenom na stealth, jako když jsem mohl, tak jsem hrál jenom na stealth, takže když mi to třeba, když mě odhalili, tak jsem to restartoval jako sám, abych mohl udělat znovu to s tím stealthem, tak třeba jako to dobývání těch těch. Ten jako měla. Assassin. Jo, jakoby mám rád celou tu hry. Já jsem to takhle přesně třeba měla v Dishonored, jako v jedničce, kde jsem se fakt snažila jít právě tam, kde za to tě i ta hra odmění, že jo. Pak jsem jednou vyhodila někoho omylem z okna a neuvědomila jsem si, že asi zemře, takže na konci jsem zjistila, že celá lokace vlastně byla zbytečná. No, ale hlavně se na to těším z toho důvodu, že mi připadá, že tady na trhu je hrozně málo her s japonskou tematikou, a což je hrozná škoda. Myslíš? Já si myslím, že jich je dost, ale ne dobrých. Fakt... To jsem chtěla říct, a ne takových těch, jako, o kterých se hodně mluví a hodně ví, že jsou to hodně takový ty menší tituly. No, a což mi přijde jako škoda. Já si nejsem jenom jestli jako menší tituly, ale to je spíš to, že většinou bych řekl, že není moc jako záporně udělaných her z východního prostředí. To spíš. No. Takový ty, který by jako hitly mainstream. No a právě, no, že my tady většinou takový ty standardní jako hry, které oni tam dělají a jsou zaměřený na víc jako jejich kulturu, tak my je tady tak často nehrajeme, no. To je bohužel ten problém, no, hlavně ono fakt máš hrozně moc JRPG, ale jak si sám jako říkal, nejsou to úplně hry, které by se užily lidi například v Česku nebo v Německu, nebo minimálně ne taková velká jakoby sorta lidí, jako například právě Witcher a něco podobného. Myslíte, že to bude takový právě jako japonský Assassin's Creed, nebo že se to vymaní z tohohle, z toho? Cashby. Tak na japonský rozumět. Assassin's Creed už jako čeká hodně lidí. Jako z toho spekulace důvodu... o Japonsku tady byly už hrozně dlouho, už vlastně od jako byly Unity. Nejsem si dokonce jako jistý, jestli právě kvůli Ghost of Tsushima by případně z těch plánů dokonce trochu jako nesešlo, pokud by je měli. Aby zase Ghost of Tsushima nebylo třeba jako obviňovaný z toho, že kopíruje Assassin's Creed. Mm-hmm. To taky hráči umějí. Já si jenom dovolím jako poznámku, nemyslím si, že tady v žádném případě nejde o Assassin's Creed klon nebo inspiraci z Assassin's Creed. Tohle to půjde velmi svojí cestou a to Tsushima má spíš jako inspiraci v jiných ninja hrách, nebo jakoby jak mi to přijde, jo? Mm-hmm. Spíš takový Tenchu to vypadá. To slovo. Tenchu jako podle mě... Tenchu. Protože Tenchu to už je taky bohužel mrtvá série, to mělo 3 díly a pak vyšel 4. na PlayStation 3 a Xbox 360 a takovým špatnému marketingu to bohužel bylo hodně rychle pohřbený. Já bych hrozně rád, já jsem si jako vzpomněl, jak o tom mluvíte, já jsem hlavně nemluvil z toho důvodu, že já jsem si vzpomněl na hru, kterou jsem recenzoval někdy v roce 2009, dělal jsem recenzi, která přistála a myslel jsem si, že to bude děsná kravina, ale ve finále to byla jedna z nejlepších jakoby samuraj lomeno ninja her, co jsem co jsem kdy hrál zatím, což Ghost of Tsushima asi bude další, ale dejme tomu, a jedná se o hru Mini Ninjas. Je to animovaná, velmi stylizovaná hra, malinký ninjové, prostě skvělý příběh, asi 30-hodinová gameplay, různě měníš různý hrdiny a bylo to jako vyřený na děti, ale ve skutečnosti to mělo skrytou vrstvu gameplaye pro dospělý. To byl předchůdce toho, co pak vykradl Assassin's Creed. Tam si dělal stopovačky, mohl si lézt po střechách, spouštěl si se, pískal si, mohl si natrekovat, aby tě nikdo neviděl, projít to, zabít jednoho, zabít druhého, mělo to skvělý boss souboje. Jo, jako v zásadě, Mini Ninjas mi třeba chybí, že není dvojka, jo, ale to jsem já. Já samozřejmě na ty dětské hry jsem ujetej, no, nebo jako když hraju Fortnite, že jo, tak to mělo to podobnou grafiku jako Fortnite. Tak jenom. Možná se v chatu najde někdo, kdo Mini Ninjas taky hrál a pamatuje si je. To vyšlo to i na Xbox, myslím a tak. Myslím, že se to hra u kamaráda právě na 360. Jo, jasně, no, určitě. Bylo. Určitě myslím, to bylo. Jenom konzolová hra. Ne, na PCčku jsem to recenzoval. No, OK. Nicméně v průběhu tady našeho povídání jste mohli vidět samozřejmě záběry Ghost of Tsushima. Jinými slovy jsme opravili náš speciální PowerPoint. A funguje už zase. Takový nový zjištění, že teda nepomohlo ani propojení skrz síť, takže tyjo, to je škoda. Jo, no. Jednou ze zajímavých novinek, vlastně, které jsme se teď taky dozvěděli, je, že Ghost of Tsushima bude odehrát s českými titulky, to je fajn. Jo, že vlastně zase je tady podpora Sony i pro český trh, to znamená vyjednávají pro nás české titulky, ne pro nás, ale pro nás Čechy a Slováky, aby jsme hrám lépe rozuměli. Můžeme říct, že z posledních her skoro všechny byly lokalizovány. Dokonce některé i s českým dubbingem. Medieval remake měl kompletní český dubbing například.
Concrete Genie taky, myslím, byl kompletně dubovaný. Byl. Jo, Concrete Genie. Takže super. Dobře, pojďme na, když jsme u toho dubbingu, tak pojďme na jednu věc, která se dubbingu týká a ta potěší určitě Gelula. Jistě. A to je proč? A protože původní daberka vlastně u Command & Conquer série se vrátí proto, aby použila jakoby svůj hlas znovu i do remasteru originálního Command & Conquer. Z toho mám opravdu jako celkem radost, jestli si pamatujete na takový ty standardní jakoby hlášky, které jste i v dalších jakoby hrách mohli slyšet při třeba jakoby tvorbě budov nebo tohle. Teď máme ještě puštěný, takže se dají poslouchat. Unit last. Neslyšíme? A normálně předtím jsi z traileru slyšel? Trailer Ghost of Tsushima a podobně? Tam mají být zvuky, normálně to má jet. To je jako celý show, tady dneska nemáme zvuky. Mají být celou dobu u traileru a věcí. Time to F. Nevadí? F in the chat, please. Oh, come on. Minimálně, já si z tohohle z toho jako do dneška pamatuju nějakou hlášku z Tiberka. About to comply the building in progress. Mission failed. Ne, mission failed. Oh. Co jsem nerad slyšel. No tak jo, tak teď zase budeme pro smích, jakože. To mě štve, to nic. Tak tady ještě trailer vlastně z toho, jak teď vypadá ten remaster. Ty se na něj těšíš nebo ne? U právě tohle z toho jako originálního dílu si tím nejsem zas tak jistý. Já ty starší díly téhle série jsem zas tak moc nemusel, protože mi přišly většinou děraví, co se vyvážení týká. Že tam byly prostě některé přesílené jednotky, něco, co fungovalo zase jako trochu míň. Takže jsem ohledně tohle z toho vofou schladnější. Já spíš v tomhle z tom jako vidím možnost znovu oživení té série jako takový, co bych viděl opravdu jako velmi rád. Takže třeba pokud to bude vést k tomu, že tady bude potom i remaster, řekněme, Red Alertu, třeba Red Alert jako dvojky, to bych se docela jako těšil. Nebude, no. Myslel jsem za to, že ale minimálně ne, je Red Alert jednička by snad být jako měla. Tady jde o to, že vlastně ta Kia Hunsinger, tak je jedna z dvou dabérů, vlastně, který dělali toho announcera. Pak máš právě ještě druhou edici a tam bohužel už herec zemřel, hlasatel, takže tam se rozhodli remaster nedělat hlasu, zatímco Kia mohla vlastně přijít a dodabovat ty hlášky. Tak je zajímavý, že vlastně se společně s tím rozpovídala pro několik magazínů. O tom, jak to fungovalo vlastně dřív při tom originálním natáčení. Jestli jste si mysleli, že tehdejší Westwood měl vůbec k dispozici třeba nahrávací studio, tak ne, prý to dělali na velmi levných mikrofonech, vlastně v kumbálku, bylo snad ve skříni, ne, že ji pozvali domů a tehdy ona nebyla ani herečka, nebyla ani herečka profilovaná. Až na základě toho zjistila, že má možná nějaký talent a začala se hlásit o další role a dostalo jí to k dabingu. To jsou takový typ, jak se říká, pionýři doby. Ale je strašně hezký, že se tady jako vrací k tomu originálu. To je i věc, která by mě třeba právě jako potěšila u toho Warcraft jako Reforged, když by se podařilo jako remasterovat, že ten český dabing, když taky mám pocit, že sehnat jako dohromady ty lidi už asi ani nepůjde. No. Podle mě jen otázka času, než někdo vezme dubbing a přenese ho, jako někdo z komunity podle mě ho rozhodně přenese do pár měsíců od vydání do toho Reforged. Určitě. No vlastně dneska jsem zapnul tu betu a už teď tam, jakoby, přestože to je beta, tak už teď tam jsou mapy od uživatelů. Jo, takže si myslím, že je fakt jen otázka času, než se nějakým Čechovi podaří to tam implementovat tady tím způsobem. A ono to má být i docela dost otevřený modování, takže by to asi nemělo být problém. Jo, jako to bylo předtím. A myslím si, že vznikne dost zajímavých titulů. No, a to je z hlediska toho, že... to bylo... Spoiler. To byl spoiler. Teaser. To byl teaser na to, co vás čeká. Pojďme na hlasování, protože někdo musí z kola ven a někdo musí do kola dovnitř. Kdo to má být? To je poslední věc, jdeme na čtvrté téma, dnešní bonusové téma pro poslední season finále Showtimeu. A já se podívám, co s tím zvukem je. Máme tam ještě zajímavou věc, kde bych čekal, že jsou tam dvě věci, kde bych byl rád, aby zvuk byl. Takže musíme vymyslet. Nicméně máte posledních x minut našeho Showtimeu, je to poslední. Máme za sebou 2 hodiny 50 minut, díky moc, že jste s námi. Doufám, že vás to baví. A zároveň musíme říct ze superchatu poděkování Bestie Hitsu. 50 korun máte dropy na streamu a zdá se mi, že když jde gameplay nějaké hry. Dropu moc nemáme, spíš skoro žádný. Takže díky za 50 korun, ale... Využijeme těch 50 korun na to, abychom zjistili, kde by to mohlo být. Spíš pokud mu to dropuje, tak to může být cokoliv po cestě. Pomalejší připojení nebo
nevím, pomalejší počítač, může to být různý věci, nezapomeňme, že jedeme Full HD 60 snímku, takže ono to může být různý. Tak, kdo jde ven, tak louší se evidentně Eri. No, tak uvidíme, kdo bude. Neměl Eri imunitu? Hele, imunita, já furt nevím, jak a kdo ji využije a jestli ji někdo vůbec, někdo narazil na imunitu a jestli ji vůbec použije. To je opravdu těžký. Nicméně, nyní, zcela bez imunity, já říkám, pojďme na čtvrté téma, které je taková rekapitulace toho nejlepšího z roku 2019. Samozřejmě, co se her týká. Rok se nám opět blíží ke konci a spolu s depresemi, že jsme zase nestihli získat ty svaly, co chceme, nebo platinovou trofej v té prokladě těžké hře, je na čase si připomenout ty nejlepší hry, které letos vyšly. Obzvláště tento rok dokázal, že Bčkové hry toho dokážu nabídnout více než většina tříáčkových titulů. Nelze začít lépe než s Raid Shadow Legends, neboli hrou, která měla letos asi nejsilnější marketingovou kampaň. Hra je ale upřímně kvalitně zpracovaná a nabízí výborný příběh, soubojový systém a grafiku. Dokonce byla nominovaná na hru roku na Google Play. Ideální hra do kapsy. Pojďme se ale přesunout k tomu, na co doopravdy čekáte, velkým PC a konzolovým titulům. Jako první si musíme zmínit přímo hru, která vyhrála na The Game Awards cena hra roku, Sekiro Shadows Die Twice. From Software trochu zaexperimentovalo a přesunulo se od RPG k akční adventuře. Zároveň byl změněn soubojový systém, který je více zaměřen na blok a hlavně odrážení útoků. Od nás si hra odnesla doporučení na 9 bodů. Další úspěšnou akční adventurou bylo bezesporu Star Wars Jedi Fallen Order. Kvalitou a úspěchem bylo překvapeno hlavně vedení EA, kteří několik let stojí za svým tvrzením, že singleplayerovky jsou zkrátka mrtvé. Nový šéf studia EA Motive Patrick Klaus tvrdí, že prioritou číslo jedna je vývoj skvělých her. Pokud budou minimálně tak kvalitní jako Fallen Order, máme se rozhodně na co těšit. Snad bude věnován větší důraz i na příběh, který byl na hře nejvíce kritizován. Na druhou stranu letos vyšlo hned několik povedených příběhových titulů. Samozřejmě jako první všechny napadne Death Stranding, jenž tak trochu rozdělil hráče na tři typy. První jsou silní milovníci, druzí hru nenávidí a třetí mají Xbox nebo čekají na PC vydání. Velkým překvapením byl Control od Remedy, jenž byl označován jako černý kuň roku. Nebyl ale jediný. Za zmínku například stojí i příběhové RPG Greedfall, Disco Elysium, které si odneslo z The Game Awards nejvíce cen, nebo After Party. Nejen tyto hry překonaly v hodnocení očekávané AAA tituly, Wolfenstein, Rage, Anthem a další utrpěly letos drtivou ránu. Což je ale dobře, protože letošní rok sloužil jako důkaz, že hráči si nenechají vše líbit. Po hraní Anthemu jsem frustrován a teď to musí ven. Ukončil bych tento výčet povedených titulů zmínkou návratů slavných značek. Call of Duty slavil úspěšný návrat ke kořenům, Devil May Cry se dostal zpátky k původním tvůrcům, což se jen odrazil na prodejích a kvalitě hry, a fanoušci Xbox titulů probračili několik hodin u kvalitního Gears 5. Letošní rok se zkrátka povedl, a i když nepřišel největší počet nových titulů, vrátily se nám alespoň klasiky v podobě remasteru, Resident Evil 2, Link's Awakening nebo Crash Team Racing. Zkrátka každý si našel svou hru roku, já se osobně biju za Kingdom Hearts 3. A jaká je vaše hra roku? Bude to jedna ze zmíněných nebo například Metro Exodus? Teď nám nezbývá než jen čekat, co nám přinese za překvapení a zklamání následující rok. Přichází posledních 15 minut našeho přenosu živýho, nebo aspoň tak to máme vyměřené. Naplánované. Tak je to naplánované, uvidíme. Jdeme na to, lidi. Jdeme na poslední novinky a zároveň se teda podíváme, kdo teda zůstal v našem gauči. Co tam děláš? Kdo? No ty? Co jsi zase vrátil? Tak prosím vás, já používám tu slavnou imunitu. OK. A vracím se do hry. Takže ta imunita byl... Co přesně, aby jsme byli... Bylo to z Fortniteu. Kdo odsouhlasil Fortnite Labu jako imunitu? To je tvůj výmysl. Nikdy jsem takovýho neudělal. Prostě jsem si to vymyslel já, sebral jsem to na tom stole a je to imunita odteď. A prostě to imunita je. Dobře, to znamená, Lasuf je zpátky. My jsme plánovali, že se to ještě jako prostřídá, ale bohužel ti, co se měli prostřídat, to jak si mysnuli. Takže jako... A teď je otázka, jestli tam třeba právě jako na ten konec nenarvat úplně všechny. Přesně tak, to by šlo. Takže tam jestli nikdo sedat nebude. Protože Lukáš se určitě vejde když, za ně.
Ellie ne, nevezmeš si mě na klín. A ne. Takže jinými slovy, je velká šance, že uvidíte všichni, kteří tady teďkon jsou, ale nebudou asi mluvit všichni. Ale to nevadí, protože my se budeme s vámi loučit za malý moment. Ještě když se rozloučíme, protože tam se to teda teďkon hezky... Začíná se to šrocovat. Tam se to šrocuje všechno. Ještě když se rozloučíme, pojďme se podívat na jednu věc, která nás hrozně zaujala. Eliminator ve Forza Horizon 2. Je to sice závodní hra, kterým se normálně jakoby tolik nevěnujeme, aspoň v našem osobním životě, ale tahle ta přináší do hry něco navíc. Tak a slyšíme zvuk? Máme zvuk, tak hurá, sice na konci streamu, ale máme zvuk. Takže zadarmo do Horizon 4, do Forza Horizon 4, momentálně je Battle Royale režim. Je to neskutečný, protože ano, skutečně budete hrát závodní Battle Royale se 72 hráči a se uzavírá plocha a vy se musíte udržet na trati a ne, jakoby, jsou takový destrukční derby akorát ve Forze. Já jsem chtěl říct, že několikrát jsme zmiňovali s Gelulem vlastně v Showtime naše vlastní nápady na závodní vlastně Battle Royale a já jsem rád, že můžu vystavit Microsoftu fakturu. Já... Faktura by byla dobrá, doufám, že to bude fungovat. Na to mám autorský práva. No samozřejmě máme. Ne. Jak zvlášť pokud uvidíme jako moji dávnou myšlenku, že jako jakoby poletí prostě nějaký ten Airbus obrovský, ze kterého budou postupně jako ty auta vyskakovat na tu mapu a vždycky prostě jenom dopadne boh. Auto. To hodně zní jako rychlá zběsile. Jo, zní. Možná. Tak teď jsme jak posunuli, jako vidíte krásně, se tam vejde hromada lidí. Ještě tam je i trikek, který si může sednout teoreticky před Lukáše. No uvidíme, jestli se nebudou ostýchat další lidé si tam sednout. Ještě Buk tady je taky, jo. Buk je u Flapyho. Takový rozostřený Buk, ale on je s tím v pohodě. Možná si vzal špatný brýle. Takže... Je tam Trikex, teď se nám stará o sociálky, veď? Řekni ahoj. Musíš nahlas. Ahoj. Tady do té kamery. S tím si píšete na Instagramu, když si píšete. Občas i se mnou, občas s Terkou, ale... Dokonce myslím, že i přímo v průběhu jako tohle z toho vysílání odpovídal, protože Instagram je neustále jako pingoval tady na telefonu, že se něco děje. Je to tak, lítá nám to tam jako ve velkým. Takže to byl Battle Royale a jaký názor máte vy, co máte mikrofon? Dneska si zahraju zase Forzu. Kvůli tomu modu, rozhodně. Dobře. Já Forzu nemám, ale jinak bych si to určitě zahrál. Je to na Game Passu. A teď je ve slevě. Já Forzu nemám a ani si to nepotřebuju zahrát. Ty vole Lasufe, ty tu imunitu fakt prosíráš, ale ve velkým. A já za to můžu, že nemám Xbox. Ale to i na PCčko. Jo? Jo. No ne. Jsem myslul. Každá Xbox exkluzivita je teď na PCčko. To je novinka. Xbox je Teďko se můžou případně vyjádřit i ty, kteří jsou blízko těch, co mají mikrofon. A nebo můžete využít, kdykoliv jsme přepnutí na nás a postřídat si ty mikrofony, aby došlo na všechny. Teď budete mít možnost vystřídat mikrofony, to jenom říkám pro vás informaci, protože se budeme bavit ještě o jedné novince a to je film, nový film, který připravuje přímo Ryan Reynolds. A nebojte se, on se opravdu jako váže trochu jako k hernímu světu, takže to není tak, že by to patřilo jako pro Netflix a nemohli bychom se o tom bavit. Jop, vlastně jde o to, že to je jeho film po Deadpoolovi, který si vzal na starosti a vypráví příběh o Free Guyovi, tedy o NPCčku ve videohře. Je to NPCčko, které se takovým způsobem i jakoby probralo k životu a začalo se jako zamýšlet nad tou věcí, proč vlastně jsem v tomhle světě a proč dělám pořád to samý dokola. Tady je důležitý nebo zmínit, že vlastně Ryan se sám vlastně vyjádřil i na sociálních sítích, kde říkal, že ho hrozně baví natáčet tenhle ten film a připravovat ho, protože to je něco novýho a že má vlastně k těm hrám mnohem blíž, než si lidi myslej. A on v tomhle z tom jako ohledu, ale musím říct, že jako z hereckého pohledu má, myslím, jako strašný štěstí na zajímavý věci, jako který hraje. Jak to je samozřejmě jako hrát Pikachu a to je hrozně cool, ale i právě třeba jako Deadpool, film, který že překračuje čtvrtou hranu a umožňuje přímou komunikaci jakoby s divákem. I právě vlastně jako tady tohle z toho jako hraní NPCčka, to jsou prostě všechno tak specifický jako role, který normálně nemáš. Jo, a ani si nedokážu představit, kdo jiný by to měl zpracovat líp než právě Ryan. Možná se někdo objeví někdo takovej jako on, ale on je v tomhletom boží. Yeah.
Měli jsme tady už nějaký zpracování tohohle charakteru. Vím, že bylo víc pokusů, že existovaly filmy, kdy například myslím, že se to jmenovalo. Jmenovalo se to Gamer? Jo, Geralt Butler. Tak, musíš křičet, hodně křičet. Eri si vzal mikrofon. Proč jsi vzal mikrofon Eri, který víme, že nemluví? A teď mluvíš, když nemáš mikrofon. Nicméně ano, jmenovalo se to hráč, hrál tam právě Geralt Butler jednu z hlavní roli. Potom myslím, že ještě Ryan Reynolds měl jeden film, který byl trošku, to nebylo vloženě jako hra, ale vím, že to bylo taky něco ve smyslu. Bylo to takový, no já si vzpomenu, pak vám to řeknu. Ale samozřejmě měli jsme tady Ready Player One, takže to byla velká věc, taková událost. Svým způsobem teďko ohledně vlastně toho hraní jako NPCčka, nebyl náhodou LEGO Příběh jednička? Něco takovýho? No tak LEGO Příběh je LEGO, no, takže prostě to nemá jako vyložený s hrama. Ale právě tím, že on vlastně ten tam hrál, že Citizena, který taky jako standardně chodil do své práce, říkal, že všechno je tady jako boží jo. Měl jako line-up a řekl bych, že byl takový jako NPCčko, který se jako prolomilo do toho hrdinství. Jo, uvidíme, no, takže jo, Free Guy přijde příští rok, ne? Myslím, že je ohlášen. Jo. Období E3. Teď je ovšem důležitá otázka, co na to říká Havlis. Já se na to strašně těším. Hurá! A to je všechno, co se ne, říct. Ne, vypadá to skvěle. Já jsem samozřejmě o tom filmu vůbec nic netušil do teďka. Myslím, že asi nikdo. Pak jsem kliknul jako na nějaký trailer, který mi někdo sdílel na Facebooku a okamžitě jsem byl jako to nadšenej. Takže super. Jinak Červ, zdravíme Červa, ten zase říkal, že Green Lantern se Ryanovi moc nepovedl. Že on hrál Green Lanterna pro DCčko před Deadpoolem. A já bych chtěl jenom jako říct, že mě, já to zase nepopulární názor, ale mně se ten Green Lantern fakt jako líbil. Mně taky. Fakt? Jo, tady v tom ohledu se jako shodneme. Mně se líbil, sorry. Já jsem, ale vy mě znáte, já jsem takový jako schovývavej. On Lantern je DCčkovej, ne? No, ale já mám pocit, že to je právě jako jeden z lepších DC filmů, no. Ale takhle, jako moje názory jsou smějem, možná jako speciální, protože já mám je hrozně rád Aquamena, jo. Chápeš, jak ironie osudu to je? Je to divný, no, je to zvláštní dupy pocit. Dupy se směje nám. Ten film neviděl ani sám na sebe. Ten film byl propadák hroznej, jako co týče kritiky a její výdělku. A mně se zrovna líbilo, no. Já jsem divnej. Nevíme. Krtkin říká, že je rád, že není jediný, komu se líbil Green Lantern. To je boží, cože? Čemu se smějou? Přes divce, ty vole. To je dokonalý. Krtkin, no. To zní jak záporák, tyho se sprígáje. Ne, to si pleteš, to jsou úžasňákovi. Podkopávači. Ano, Terko? Já ještě chtěla říct, když jsme se bavili o té herní tematice, tak vlastně teďka Jumanji je trošku taky taková... je to vlastně, že využívají herní mechaniky a snaží se jako dát do toho filmu tím, že to je, že oni se dostanou do videohry, tak když jsme byli u toho, tak ještě to. Už jste to někdo viděl? Ano. Dobrý? Je to dobrý. Je to dobrý. Mně se asi furt líbila víc jednička, protože prostě je jednička, ale i dvojka se. Já musím říct, že ta dvojka to se bavila víc. Ne, tak jako jasně, původní Jumanji, úplně to původní, je asi pořád nejlepší, protože prostě přišli s tím nápadem, ale líbila se mi, já jsem hlavně od toho filmu teda moc neočekávala, takže já jsem k tomu fakt přistoupila jako k blbosti, ale překvapilo mě to, že nějaký ty vtipy jsou fakt dobrý a hlavně pokud hrajete hry, tak nějaký narážky jsou fakt skvělý a druhý díl byl taky dobrý. Tam já musím říct, že u toho Jumanji, teďkon ten next level, ten, co je teďkon v kinech, tak je zároveň vidět, že vlastně si to ty herci fakt užívají. Takže oni jako to berou, jako, že to je sranda, tudíž ty se bavíš celou dobu. Ten film mě bavil, jenom protože jsem viděl, že to baví je, což je zajímavý pohled na tu celou věc, protože já jim nevěřím tomu, že by takovou hru hráli, ale věřím jim to, že kdyby zpracovávali jako postavy nějaký videoře, jako oni, tak jim to věřím jako se vším všudy. Takže... Mně se to by hrozně líbilo jako to prohození charakterů, že jo, který tam jako někde bylo, to jak úplně jako super věc. A ty už to viděl taky? Mně se to zatím myhlo, já znám jenom to úplně jako originální Jumanji, ale viděl jsem jako veškerý trailery, protože jsem se o to dost zajímal. Na Netflixu je teďkon Jumanji, ten novej, ten právě s tou skálou, s Rokem. Koukl. Takže... On bohužel...
Bohužel to nový Jumanji, ten další level, je poslední film Jacka Blacka. On se rozhodl, že po jednom filmu končí se svojí kariérou, takže lidi na to chodí hlavně z toho důvodu, aby uctili jako jeho filmovou kariéru. Já tomu moc nevěřím. Jack Black jako není taky jako úplně... On je teďka youtuber, ne? Jako... On je zapojí... Jablinsky Games se rozjel. On se hlavně chce věnovat svojí kapele. Ajajaja. Počkej, kapele, takže tady bude Tinnitus D dvojka, nebo co? Ne, tak ten film vznikl po tom, co už existovala ta kapela. No to jo. A právě on teď zase chce vydat nový album a všechno, proto končí s hollywoodskou kariérou. Nice. A ta kapela jde už do 90. let, že jo, možná dřív, ne? Jo, tak. Já bych řekl, že to je jako PR stunt, já si myslím, že opravdu jako, když, na druhou stranu, nechci spoilerovat, ale když víte, jak skončí, končí Next Level, tak svým způsobem tam asi nebude potřeba, no. To není spoiler! To není spoiler! Kdyby to byl spoiler, tak bych vám musel říct, že... Opojď, řekni to. Ještě ti můžu vypnout mikrofon, počkej. On nedá zapalej, Filo, jenom... Ne, on si dovolil mě vypnout. To si mě dovolil. To si dovolil. Ne, teď. Jsem nervózní, kdo je zaplay a kdo je vyplay. Taky nevím, to zaplay. Nikdy nevíš. Já tím chtěl říct, že v podstatě to vyspoileroval ten, kdo řekl, že je to poslední film Blacka. Oh. Jakože umře v reálu, nebo? Ne, že zabije Brumbála. No, tak jo. OK. Takže co teď? Teďko si myslím, že je ten správný čas. Poděkovat vám za sledování dnešního Showtime. Zároveň, a to je důležité, ještě tady máme pár superchatů, takže děkujeme moc. Stanley Satchel, který říká peer character jumping up and down saying one number one fan. Děkujeme. A pak tady máme taky ještě Marka Haluška, který nám posílá 10 euro. Moc děkujeme. A on nám přitom děkuje za Instagram. Děkuji za Instagram. Aha. Asi za tu Trick Expo odpovídání. Oh, super. Hmm. A samozřejmě teď nás zajímá, co je pod kloboukem. Pod kloboukem tentokrát je Gelu. Počkej, je než to řekneš, ať dej jim chvilku, ať můžou prostě hlasovat. Můžete teď nehlasovat, ale psát do chatu, to je výjimka. Vidíte, dělaj to? Instagram. Děcka se fotí, no. Oh, bože, to bylo hnusný, kdo? Jak ještě ty starý tam sedí, jako tam od nás? Gardon si myslí, že pod kloboukem jsou řízky? To už bylo. To už by bylo fakt hnusný. Prej jsme stopli vysílání. To není pravda. Prej jsme stopli vysílání, stopli jsme tak počkáme chvilku. Jak takhle na tom pauzu? My čekáme, jestli se to vyrovná. YouTube nás zaříznul. Jsme živé a... Asi jsme moc kontroverzní. A máš dropy? Žádný dropy. Žádný dropy. Já se podívám schválně. Už to jede dál, prej. Už to jede dál. Už tak jdeme dál. Dobře, no. Laglo to prej na chvíli. To se může stát. Jedeme opravdu hodně dlouho. V podstatě nám YouTube říká, už skončete, už to je fakt dlouhý, už to přeháníte. Dobře? Takže pod kloboukem je? Já to vím. Já vím, že to Eri, ty nesmíš napovídat. Teď mluví, teď mluví prostě. Protože něco vím. Já se připravit. Dobře, tak co tam je, Eri? Figurka. Ale jaká? Je tam Cartman. A z jaké hry? Stick. Jako stick of co? True. Ano, Stick of True, správně. Eri mi bych přečetl dalších 10 bodů, bohužel. Je mi to nemá kličem. Komentář. Hmm. A je ti to k ničemu. Ty se utěšit nemůžeš. Tak je. No, takže máme Cartmana a zbývá nám ještě vyřešit samozřejmě obligátní hádanku, která je na závěr, a to je zvířátko. Pojďme se podívat, co je to za zvířátko. Další typovačka. I hned napište do komentářů, co by to mohlo být. To jsem mohl... Pro ty, co nás sledují. Nebo poslouchají na Spotify, či Google Music, či iTunes. Je to černé. Je to obrys. Je to obrys, má takový jakoby dvě tečky nahoře.
Pak je tam něco, co vypadá trochu jako banán. Takže co? Mě by to zajímalo, jestli jako si typne vůbec redakce, protože oni se tady úplně oni nevědějí, jo. Jakože. Eri, ne, počkej, jestli se spodíval na nápovědní obrazovku. Hele, a dokonce máme jednu správnou odpověď. Fakt? Hmm. Máme tam spoustu zajímavých, ale jenom jednu správnou. No, takže? Tak, náš typ redakce? No, je? Wormseek? Wormseek? Česky no. To řeknu. Když to řekneš česky? Červ? Je tam červ! Červ je tak s námi! Tak zdravíme červíka domů, který se léčí z antibiotiky na Vánoce. Aravis 222 jedin, co to uhádl opravdu správně. Neuhádl ani červ. Ale nenapsal velké če. Pustíme. I tak, je to červ, takže zaslouží si pozdravy a srdíčka do četu, protože leží s angínou a docela tou vážnou, jakože tou drsnější, kterou potřebuješ nějaký fakt takový antibiotika, že sem nemůže přijít. Snad tý nemá ode mě. Čeká nás zajímavý týden, lidi. Takže, shrneme to. Děkujeme moc, že jste se dívali. Kdo se dívá z archivu, tak doufám, že si užíváte archiv. Dobře, že jste si užili tenhle ten díl. Díky moc celý redakci, nebo aspoň té části redakce, která došla na dnešní vysílání. Pokud máte v plánu jít do offlineu přes celé svátky, tak vám přejeme hezké svátky. Jo, a my se ještě uvidíme, se mnou a s Gilem se určitě uvidíte, nějakým způsobem do konce roku. I s dalšími členy v rámci recenzí, protože i přes svátky budeme vydávat videa, máme připravené spoustu věcí, nebo spoustu pořadů a věcí pro vás dál, takže nic se nemění. Jediné, co nebude, je teda Showtime. Showtime bude zase zpátky ve své čtvrté sérii až 15. ledna. To znamená 15. ledna si zapište, že bude další živý stream, do té doby bude pauza. Přes Vánoce taky nepojede v kapse, bude jeden díl v kapse a pak bude zase pauza opět do poloviny ledna, takže to je důležitý zmínit. A stejně tak nás čeká v tenhle pátek poslední díl 90 vteřin. A další díl 90 vteřin, vlastně nové série, bude taky od poloviny ledna. Ten důvod, proč je to od půlky ledna, je, že si bereme 14-denní dovolenou, de facto všichni. Ale to neznamená, že nebudou jiný videa. Budou jiný videa, máme pro vás obsah, jenom ne tyhle ty pravidelné pořady. Právě teď finalizujeme, můžete se nadále těšit vlastně na videa TOP 5, můžete se těšit na recenze, protože právě ty svátky si chceme vzít tak trochu na to, aby jsme dohnali resty, které jsme zatím za tenhle ten rok napáchali. Jo, máme tam naplánovaný až vlastně do konce ledna, protože to bude taková prázdná sezóna, samozřejmě nevychází tolik nových her v lednu, tak budeme doplňovat ještě to, co jsme nestihli v listopadu, v říjnu, listopadu, prosince. Červnu. Samozřejmě jsou tam i moje recenze, takže můžete se těšit i na tohle, budu mít doplněný resty, takže v tomhletom ohledu ten leden je takový pro nás hezky vyvažující. World Wars se nás taky vlastně tady ptá, jestli náhodou budeme mít i speciální díl Indiana. Jo, plánuje se vánoční díl Indiana, bude přesně na Štědrý den, nevíme ještě přesně v kolik, ale kdybych si měl tipnout, tak to bude něco kolem 11.10. dopoledne. Bude to jako premiéra, takže pojede i chat, budete moci s námi, kdo bude zrovna online z redakce, s náma komunikovat jak na YouTube, tak zároveň na Indianovi. To je taky dobrý jakoby vědět. Tak a přemýšlím, co ještě... Jako já bych to nenazýval jako dovolenou, jo? Lidi nám přijou jako dovolenou, oni to jsou jako Vánoce, my si jenom lehce oddychneme, ale v průběhu toho dál budou vycházet články na webu, takže píšeme dál. Dál budeme na sociálních sítích, jak na Instagramu, Facebooku, Twitteru přidávat novinky a samozřejmě máme TikTok. To chtěl říct. Pokud máte TikTok, tak se podívejte na TikTok /IndianTV.cz, protože tam jsou scénky a blbůstky a možná to rozjedeme víc na TikToku, pokud o to bude zájem. Zatím to je docela zajímavý. Vánoční díl Indiana nebude na Spotify, protože to se jedná o klasickou televizní epizodu de facto. Takže bude normálně na YouTube. Můžeš si ji pustit na mobilu z YouTube v pohodě. Tam si to můžeš i poslechnout na sluchátkách případně. To by neměl být problém. Tak, a poslední dáme slovo samozřejmě těm, co mají mikrofon. Jestli chcete něco cokoliv vzkázat našim divákům z naší redakce, tak prosím, máte možnost. Ten si ho užij, Erik. Jako schválně schoval pod záběr, ne? To stačí, děkuji. Takže děkujeme.
Dobrý. Ale... No, tak asi hezký svátky, jo. To řekl. To samozřejmě platí za celou redakci. Líbí se mi, jak jsou aktivní. Jo, jo. My nemáme mikrofon. Co neradí perem. Nikdo vás neslyší. Šťastné a veselé. A snad najdete pod stromkem tu hru. A šťastný nový rok. A krásný nový rok. A je hezčí rok 2020. Máte vlastně vy třeba něco, co si chcete sami zahrát o svátcích, když bude trochu víc času? Crosscode. Třeba pokračovat v Detroitu. A Star Wars Jedi Fallen Order. Já to chci ještě tak jako shrnout, protože chci poděkovat fanouškům, pokud trošku chci za to, když zhlédli moje recenze tento rok, protože jsem vlastně tento rok začal dělat recenze. Není jich tolik, protože to není moje hlavní práce, takže na to nemám tolik čas, ale tenhle rok jich vyšlo 6, možná přibude snad ještě 7 do konce roku. Chci poděkovat bráchovi, celému týmu, protože v nich mám lidi, kteří jsou kamarádský, super kolektiv. A prostě celý tady ten kolektiv, je to prostě fajn. Bejt i součást trochu jinak toho Indiana. I když jsem u něj byl vlastně od začátku, tak jsem nikdy nebyl takhle vevnitř. Takže děkuju, že to sledujete a doufám, že budete sledovat i v příštím roce. A děkuju hlavně dneska za tolik hlasů, kolik jste mi poslali na to, aby vypadnul. Já myslím, že pokud by bylo možná možný hlasování teď, abych už mlčel, tak bych to vyhrál 100%. Takže já už se odpoju a jinak chci si během Vánoc dohrát Detroit, Become Human a Star Wars, přesně tak, taky. Normálně 3 hodiny ti trvalo a konečně si využil imunitu k něčemu dobrému. Jako, ta imunita za to stála, podle mě. Teď jsi vykoupil imunitu. Jinak, když už máte mikrofon v ruce, abych si konečně rád zahrát Death Stranding. To bude možná navíc, jak na vánoční prázdniny. Vyjadřuje se i Mickey, který taky říká, že se právě chystá na Star Wars a Jedi a Death Stranding, ale že má 3 děti, tak neví, jestli se k tomu všemu dostane. To je hra na 2 dny. Death Stranding rozhodně není na 2 dny. Ne, já jsem myslel Jedi Fallen Order. Jo. No a Havli? Já jsem si teď ve slevě koupil Modern Warfare. To bylo v Battle.netu za litra, tak se těším, až si vyzkouším ten mulťák. A ověřím si, jestli je to opravdu tak špatný, jak jsem viděl na internetu. Ale těším se na to stejně. Tak. Já bych chtěl dodat, že krom toho, že mám samozřejmě resty a já mám jako striktní plán a možná to pro vás bude překvapení, ale já mám v tom plánu málo se počítá s tím, že bych měl čas na hraní. Naopak si chci věnovat trochu offlineu. To znamená takovýho tomu reálnému životu. Ale mám v plánu samozřejmě sedět i u počítače a součástí toho plánu je odehrát Life is Strange 2, protože Life is Strange 2 mě teďkon úplně minula, tak na to se hodně těším. Já jsem hrál její první epizodu a ty další mi úplně unikly. Nevím o nich nic, de facto krom toho těch pár trailerů, co jsem viděl. Těším se na to. Takže mě zajímá, jako prostě to bude fajn a samozřejmě mám tam hromadu těch recenzí, které ještě budu dohrávat teďkon přes svátky, aby v lednu potom to vyšlo. Takže já mám v podstatě co mám rozehraný, budu dál dohrávat. No, takže asi tak. A ty, Gelu? A já mám v plánu snad pokračovat ve Fallen Order, který mám teď už jako rozehraný opravdu jako docela dlouho. Ale já si to fakt jako většinou zahraju třeba na hodinu a jdu pryč, takže mi to trvá docela dlouho. Jinak se asi budu víc věnovat právě jako ten svým restům. Možná bych se konečně zkusil vrátit k Zaklínačovi a právě jako k těm DLCčkám, ale nevím, jestli je teď ještě furt ten pravý čas. Jako ono se to zdá, že jako budeme mít teoreticky jakoby volno necelý 14 dní. Strašně málo času. Právě, no. Strašně málo času, takže... Červ má taky pro vás vzkaz, zvláště pro všechny ostatní, taky něco hrajte. Takže hrajte. Hrajte taky něco. Červ nás vyloženě vyzývá k prokrastinaci. A nebo hraní... Hraní je naše práce, takže... To jo, a on to by si myslel právě tím, jako hrát něco, co nerecenzuješ. Protože mezi tím je velký rozdíl. Je velký rozdíl, když recenzujete hru, a když si ji chcete jenom zahrát a v klidu nad něčem nepřemýšlet. Neřešit, že natáčíte záběry takhle nebo takhle, nebo jestli bude vidět, že jste lama nebo ne. Prostě si vychutáte ten slastný pocit, že jedete znova checkpoint po 15. a víte, že to nikdo nikdy neuvidí. Tak jo, díky moc taky redakci
jsem rád, že jste se zúčastnili tohle experimentu. Snad se vám to líbilo taky. Napište nám do komentářů, můžete dát like nebo dislike, podle toho, jak se vám zase tahle ta epizoda líbila. Napište nám do komentářů určitě, zda byste třeba ocenili podobný showtime s vícero lidma znovu. No. Podle mě to vyšlo nakonec fajn. Líbilo se mi, jak jsme se střídali a snad vás to udrželo celou dobu. Děkujeme moc za příspěvky a děkujeme moc za komentáře, za sdílení Indiana, za lajkování a za sledování všech našich videí. Přejeme vám, kdybychom se neviděli už jiném videu, nebo jste už nechtěli vidět, tak přejeme vám vše nejlepší do nového roku a samozřejmě plno dárečků a hezký Vánoce. Schrnul jsi to naprosto nádherně, k tomu se nedá vůbec nic dodat. Máš hezký klobouček. Díky, ukradl jsem ho. Ale myslím, že mi strašně sedne, ale musím být vždycky natočený z boku, aby to bylo dobrý. Jo. Lučíme se. Díky i, to je poslední věc, děkujeme Bukovi za to, že nám funguje hezky web a že v tomhletom roce s náma skočil do toho Indiana full time, takže díky němu máme emotikony. On to nemá rád, jo, že tohle to dělám, ale měli byste vědět, že on jako programátor teď řeší komplexní problémy a musí snášet každodenní moje požadavky a že něco nefunguje a tohle to přidělej a tohle to předělej a tohle to jsem mu nedodal a tohle to jsem mu dodal a on je pak tohoto. Takže jenom aby věděl, moc si to vážím. A samozřejmě děkuju Flapimu, který v tomhle roce udělal a zařídil spoustu věcí. Jednak hudbu do Arcade, hudbu do našich pořadů, věci, které jste ještě nemůžete vidět, ale brzo uvidíte. A hlavně, že s náma takhle řeší fact-checking a hlavně režii živých přenosů, protože bez něj já sice mám Stream Deck tady, ale to bych jako nedal. To nejde. Takže díky, Flapy. A samozřejmě děkujeme redakci, která se nedostavila, je nás teď hrozně moc. A proto můžete sledovat indian.tv.cz sekci redakce, kde můžete vidět všichni, kdo se podílejí a pokud tam nevidíte všechny, tak se v následující době ta redakce ještě bude rozšiřovat, takže určitě je dobře se dívat na takovou stránku, abyste věděli, kdo všechen ten kolos vlastně řídí a posouvá dopředu. Živě se uvidíme zase v polovině ledna, těšte se na to, když bude nová série a mezi tím zůstaňte s námi. Mimochodem dneska se omlouváme, ale bylo to dlouhý, dneska není post show, jedná se o závěr série. Užijte si večer a nezapomeňte se dívat dál na Indiana. Tak jo, ahoj. Čau.